nejšílenější manhunty, co si dokážete představit. Podaří se mi dohrát Minecraft, nebo mě Oveska zabije? Hej Oveska, si vidíš tam tu loď? Jakou? Nalevo, napravo? To běž ducháš. Ty utíkáš? Tak, utíkáme lidi, utíkáme, už začínáme. Okay. Musíme rychle získat dřevo. Jde za náma? Ne, on jde za náma! Mě neutečeš. Oh no, už běží za náma. Utíkáme, tady se někde musíme nechal ztrácet v tom lese. Prasátka jsi mě tady nechal? Ne, doufám, že nezabije hlavně ty bouchaly, co tam jsou na zemi. Ňaminka. Ale oni se když tak obětují za to, aby ho zdrželi. Tady si natěžím nějaký dřevo. Oveska si je tam. Proč já bych tě naháněl, když si můžu taky natěžit nějaké dřevíčko a potom tě lehce zabít? Jo, přesně to udělej, tak dobrý krok. Já si prostě tu udělám tohle lidi, abych se cítil bezpečněji. O ne, ty máš meč? Ne, udělal jsem si krumpáč. Krumpáč jsem si udělal. A v pohodě. A zdrháme. Budeme potřebovat ještě nějaký jídlo. Doufám, že ty nezabiješ nějaké ovečky. Krásně, Stone Age. Mě už neutečeš. Žádný ovečky tady bohužel nevidím, takže zabiju tady pár prasátek. RIP do chatu, teda do komentářů. Vezmu si crafting table, aby mi ho náhodou neukradl a utíkáme dál. Utíkáme dál, za náma nikde nejde, takže cítím se celkem bezpečně. Chtěl by tu nějakou vesnici nebo tak, ale žádnou tady nevidím, takže bohužel si budeme muset jídlo normálně upéct, což je dost náročný. Já už jsem ti v patách. On je hodně blízko, ne, takhle to nemůže jít, takhle to nemůže pokračovat lidi, on nás nějak dostihne. Počkat, tady jsou irony. Normálně bych si chtěl natěžit irony, ale on je hned za mnou! No ne, já jsem si ztratil. Počkej, kam pak si běžel? Nevíde jsme. Víš, já si natěžím ty tvoje irony krásné tady někde. On si jde natěžit irony do té skrývky. Ty jsi mě nachytal? Že tu žádné nejsou. Jsou tam irony, musí se podívat. No tady uhlí, to si natěžím radši. Uhlí se hodí víc. Na jídlo, na železo, na všechno. Uhlí člověk potřebuje. Slyšme ho. Nice, mama! Ne! Nice, máme i dřevo, máme všechno. Paráda, máme uhlí, sejmuli jsme ho. Jo lidi, takhle se to dělá, musíte odlákat pozornost a teď se jdeme přesunout rychle na další crafting recept, o kterým Oveskas neví, protože on není tak dobře znalý Minecraftu jako my. Ty zabil ovci, nebo? Ne, to byl vlk, naštěstí. A koukejte se, co si teď vycraftím. Udělám si button a o tomhle Oveskasovi neříkejte, OK? Button? Button, já jsem si chtěl udělat trapdory Oveskasy. Takže nějaká pastička, jo? Jo, něco jako pastička, jo, přesně něco takového chci udělat. Není nikde u nás, vypadá to, že ne, takže někde tady to můžeme aktivovat. Ale už skoro umírám na jídlo, lidi. Já už skoro umírám na jídlo, já už nemám žádný hunger. Ale přesně na to použijeme tady tohle. Co jsi vycraftil? Tak, ještě si udělám jeden button. Jdu po tvojich stopách, já tě najdu. Bum, paráda, máme jablka, já jsem si natěžil jablka, víš? Natěžil jablka? Jo, já jsem těžil jablka, motičkou. Jaký Minecraft to hrajeme? A ještě uděláme tady tohleto lidi, Oveskasovi ani slovo, OK? Já jsem našel diamanty! Tak to ti nevěřím. Ty navěkuješ nějaké pikle, já to tuším na 100%. Ani slovo. Právě jsem našel diamanty, já jsem na 11, někde pod tebou. Pode mnou? To ti nevěřím, já si tě najdu. Přemýšlím, co si mám udělat ještě. Udělám si třeba tohle. Nebo víte co, udělám si tohle. Tak. A ještě si udělám krump. Oveska si, kde seš, něco bych pro tebe měl. Radši nikde, já se trošku bojím, co pro mě máš. Vám, že to třeba není smrt. Slibuju, že ti neublížím, OK? OK. Jsem na místě, kde jsi mě zabil, u toho uhlí. Dobře, já se tě pokusím najít a fakt slibuju, že ti nic neudělám. Nezníš moc přesvědčivě, mně se to nelíbí. I když teď mě napadl ještě jeden super nápad, co musíme udělat před Oveskasem lidi. Ještě předtím, než za ním půjdem, tak já použiju tady tuhletu věcičku, co tady mám a udělám tady tohle. Myslím, že když na tohle se bude Oveskas koukat, takže bude hodně trpět a přece jenom snaží se mě zabít, tak musíme ho udělat smutným. Oveskasi, kde seš? Tady v jeskyni, jak jsi mě zabil, ale z toho, co říkáš, se trošku fakt jako hodně bojím. Ale ne, já ti chci udělat radost, ale zároveň ti chci trošku ublížit. Ublížit a udělat radost. Ještě méně věřím. Vidím tvoje jméno, ale radši se skovám. Pojď nahoru, slibuju, že ti neublížím. Slibuju. Okej, jdu za tebou. Ale ustup ode mě. Zůstaň tam, kde seš a koukej se. Díváš se? Ty máš 3 diamanty. Co na to říkáš? To jsi neudělal. Tady máš diamant. Tady máš nějaký diamant. Okay, a nech tě být. Tady máš nějaký diamant a nech tě být. 17 diamantů. Okej, to se promine za také věci krásné. To si nechám líbit. O ne. A promine se tady tohle? Toto se rozhodne. Ne, malou ne, prosím, malou. Tak a utíkáme pryč lidi, utíkáme pryč. O ne, ne, pojď se. On běží za náma, no ale jenom sekerku. Teď jsem si dal hodně velký damage, teď jsem si dal dost velký damage.
Ne! Měl tak šípy a luk. Každopádně my jsme tam tu věc nechali, doufám, že si to nevšimne, on ale neví, kde to bylo, takže jsme celkem v pohodě. A teď běžíme najít Lava Lake. Co tady nechal? Nic tam nezůstalo, jsem nechal svůj krumpáč někde na zemi. Budu potřebovat nějaký další dřevo a vykraftíme to znovu. Oveska zatím nemá tušení, co jsme si vykraftili, ale jo, asi si těch vajíček nevšiml, nebo nevím. Já si tu zabijím takhle krásně prasátka na jídelko. On zabíjí prasátka? Proč zabíjí prasátka? Já to nedokážu pochopit, proč mám v sobě tolik nenávistí, že zabíjí prasátka lidi. Jsou tu kravičky, ale tak proč zabíjet kravičky, že? Když tady můžu krásně si nabrat nějaké ty prasátka. Mňam masíčko. On je tak zlej lidi, on je tak zlej. A přesně proto udělám tady tohle. Tak. Ne, mě se neví, co jsi udělal. On neví, co jsem udělal, ale to vůbec nevadí. Nicméně jdu tě ve stopách, já si tě najdu, potom tě zabiju. A já to asi použiju tady takhle. Koukejte se, hodím sem ten button, boom, nice. A kde byl ten oveskas lidi? Kde byl ten oveskas? Myslím, že je na čase ho zajít trochu vytrolit. Oveskas, kde seš? Hádej. Já se bojím, že někde u mě lidi. Nemáš náhodou TNTčka v ruce? Ne, mám v ruce jablka. A neměl jsi náhodou TNTčka? Kde bych vzal TNTčka takhle rychle, oveskasy? To přece nedává smysl, že bych měl takhle rychle TNTčka, ne? Já nevím, ale vidím tvoje jméno. Možná pět, kdybych našel nějaký desert temple, ale kde bych ho našel? Když jsme přece v normálním biomu. Nejsme. Vypadá, že jsi celkem slepý. On nás někde sleduje, lidi, kde je? Kde je? Já ho tady nikde nevidím. Neříkejte mi, že je někde u mě. Bouchale, jdu si pro tebe. Dobrý pokus. Kde je? Lidi, kde je? Jestli ho někdo vidíte, tak mi napište dolů do komentářů, protože mě by to fakt zajímalo, jestli ho celou dobu přehlížím a jsem tak neschopnej, anebo on si vymýšlí, že je někde u mě. Zmeně, děkuji za nějaké věci, za nějaké hlíny tady z kreatoru. What? On je tady, on je tady, on je někde tady, oh ne, on už má diamantový věci, že tady on už má diamantový věci, ne, mi došlo jídlo, mi došlo jídlo. Já ti dám jídlo, já ti dám jídlo, chceš jídlo? Jo, položí tam TNTčko jídlo. Pojď si pro jídlo. Ne, to se nestane. Já to TNTčko vykopu, ok? Pojď si pro to jídlo, pojď si vzít to jídlo. Ne, on utekl! Jsi teda zkusil. Mňam. A co mám radši? Prasátka. Prasečí jídlo je lepší. Lidi, tak víte co? Já si tady něco... Oh, ne, počkat, on to uvidí. On to viděl, že jo? On to viděl. Crafting. A on si nevšiml toho, co vedlo toho craftingu? Jestli si to nevšiml, tak jsme v pohodě, lidi. Ale on to neviděl? OK. A nebo to viděl? Vypadá to, že ne. My to bohužel nemůžeme vykopat, takže když to objeví, tak jsme skončili. Když tady se za nějaké jídlo. Mě došlo jídelko. Tvoje jablka, to je pozorské jídlo. Musí se mít prasátka, abych ti udělal radost. Já teď běžím najít někam nějaký lava lake, nebo něco v tom stylu, abych se mohl vydat už pomalu do netru, protože jo, trolit oveska se, to mi už dneska stačilo, anebo ne? Uvidíme. Já jsem pěkně na moře, protože ty tvoje diamanty nestačí, prostě se na nějaké svoje. Nebo tě pronásleduju přitom. Zamávej. Myslíte, že mě pronásleduje lidi? Já doufám, že ne. To jsi taky krásný nápad. Do netru taky musí žít. Chceš tam budu dřív? To pochybuju. Koukejte se, co teď udělám. Tohle myslím, že mu dost znepříjemní hru. Tak? Proč mám na usilu? Jak jsi to dokázal? On asi moc neví. To se nedá ani chodit. O ne. Je mi ho trošku líto lidi, víte co? Ještě ho chvilku necháme potrápit a potom ho to zbavíme. A nebo nezbavíme. Nevím, jestli máme být hodní nebo zlý. Ale že je to on, tak jo, zbavíme ho toho. Není zač, oveska si. Není zač. Už se nám smívá, což se mi moc nelíbí, takže hodím sem den. Tak. Neptej se, jak jsem to udělal radši, jo. Neptej se, jak jsem to udělal. Ten den se přepl náhodně. To jsem neudělal já to s tím dnem. No nicméně, mám tady lava jezírko. On má lava jezírko? Jo. Ne, on chce jít do netru lidi. On už chce jít do netru a toho musíme zabránit. Musíme mu zabránit. Jinak nám vykope všechny spawnery a my se k drakovi nedostaneme. A mám naštěstí řešení, jak mu zabránit. Já mám naštěstí skvělý nápad, jak mu zabránit. Koukejte se. Použijeme tady tuhle tu věcičku. What? OK, jsme tady. Stůj. Oveska si stůj. Oh, ne. Já jsem ti lahal s tím lavovým portálem. Ty musí mout lidi. Ona tady fakt je, ale. Portál. On ho fakt našel. OK, ale pro něho musíme sejmout. Nebo se aspoň zbavit. On nám furt utíká. Nevadí. Tak ať uteče. Objevili jsme díky němu lávový jezero, což je hlavní. A doufám, že už nám teď dá pokoj, jo. Nevím, kam utekl. Nikdo tady nevidím, takže se bez tak schovává mezi stromama zákeřně. Já si teď ale udělám crafting table a něco si vycraftím oveska si. Ale radši utíkej do bezpečí, protože na tvém místě bych se fakt necítil bezpečně. Do bezpečí.
bezpečí. Já tě sleduju, každý tvůj krok. Takže já si tady ještě získám tohle klasický dřevo a potom Oveska se trošku víc potrolíme lidi. Nebo ne potrolíme, ale možná mu trošku zlepšíme den. Takže udělal jsem si další tady tuhle tu magickou věc a koukejte se, co tam napíšu lidi. Přece jenom dneska je venku hodně velký vedro, tak já chci udělat Oveskasovi radost a uvidíme, jak bude reagovat. Uvidíme, jak bude reagovat. OK. Působí šťastně, ale zatím vlastně nepřijde divný, co se to vlastně děje, takže já to rychle využiju a ještě sobě nějakým záhadným způsobem do inventáře teleportu Irony. Víš co, já se radši půjdu podívat, co tam děláš. Ne, hlavně sem nechoď. Tohle se mi úplně nezdá. Hlavně nechoď za mnou, hlavně nechoď zpátky na tu louku, OK, Oveskasi? Hlavně nechoď zpátky na tu louku. Já vůbec nevím, odkud mám přijít. Já bych nejradši nějak zlikvidoval důkazy, ale to se nedá. Kde jsem nebo ne? Odkud přijde? Možná. Odkud přijde? Možná tě už vidím. On mě vidí? Ne, neříkejte mi, že mě vidí. Kde je? Ne. Kde jsi to sehnal? Proč jsem to TNTčko? Já jsem to nikde nesehnal. Hlavně do toho neskoušej nic psát, OK? Hlavně do toho neskoušej nic psát. Musíme se rychle vzdálit lidi, protože tohle se mi vůbec nelíbí. Oveska právě zjistil naše tajemství a to, že jsme nějakým záhadným způsobem, který mu nebudeme říkat, nebudu mu říkat, jak jsem je získal, ale získali command bloky. Ale jak je získat, to jen tak nezjistí, takže musí najít vždycky nějaký po nás, nemůže si je nosit sebou. A já si teda rychle teď udělám Iron Bucket, tak? A půjdu si udělat portál. Už jsem na to přišel. Tak teď už mě nezastavíš. No, to si tam myslím, že tě zastavím, Oveska si. Já jsem ten, kdo dneska vyhraje, ne ty. A on neví, kde jsme, že ne. On neví, kde jsme, takže počkáme, kam půjde a pak budeme pokračovat. Oh no, potichu. Oh, ty kráso, ne. Tak to utíkáme. On utekl, dobrý, on teď utekl, takže víte co, já si rychle udělám portál. Uvidíme, kdo tam bude dřív, protože já už mám taky obsidian. On si givnul obsidian, to je podvodník, lidi, tohle je podvod, tohle je dočista podvod, givnoucí obsidian, nemyslíte, podle mě to teda je podvod. Čekám na tebe. Takže já si givnu tady tohle, když on si givuje obsidian, tak proč já bych si negivnul tady tohle, nebudeme mu říkat, co jsem si právě givnul, ale díky tomu ti získáme rychle obsidian. A pak ještě musíme najít někde Flint and Steel. Takže si natěžíme obsidian. Jo, Veska si víš, jak dlouho trvá těžení obsidianu, takže teď máš hodně velký náskok. Jsem krůček od nedru, ale počkám si na tebe. Jo, počkej si na mě. Celkem by mě zajímalo, kam zmizel, protože tady v tomhle lesu není vůbec nic vidět. A on se bez tak někde skrývá jako klasická ovečka. Mám ho. Co tam děláš? Co tam stavíš? Ty si tady stavíš portál? Ne. Tak vyklopeme mu to a utíkáme. Utíkáme. Co? Utíkáme! Jak jsi to udělal? Už má po portálu! No tak se předveď, jak budeš rychlejc v tom netru než já. Ukaž se, vzali jsme mu nějaký obsidiany, doufám, že jo, aby mu to nevyšlo. Nejsem si jistý. A mám portál znova. Neříkejte mi, že mu to vyjde. To ne, tohle se mi nelíbí, tohle se mi už přestává líbit. Já mám jeden super trik na tebe. On má super trik? Jaký super trik? To uvidíš, jakmile budeš chtít jít zpátky z nedru, tak kdo ví, jestli vůbec přežiješ? Ne, počkat, to ne, tohle se mi nelíbí. Já teď potřebuji získat rychle ale flint, abych mohl jít do netru. Nice, máme flint. A teď se hezku děláme flint and steel, tak a jdeme aktivovat portál lidi a už si musíme pohnout, protože Oveska už začíná mít až nějak moc dobrý věci a to už se mi tolik nelíbí. Už není takovej noob jako na začátku, takže jdeme do netru. Kde to jsme? Tohle není zrovna nejlepší místo, kde začít. Já se na to podívat. I když já se ještě musím vrátit rychle zpátky pro takovou jednu ingredienci. Každopádně to není problém. Nice, jsme tady, jsme na stejném místě jako předtím. Co tady dělá Oveska? Co tady děláš? Běž ode mě dál. On už má full dia. Ne, tohle se mi nelíbí. Jdem do netru, rychle. Ne, já tě můžu zabít. Nice. Oh, OK, dobrý. Na co to dřevo? No to dřevo, abych si mohl vykraftit blaze rody bez kasy. OK, jde se do nedru. Jdu si tě najít v nedru. Ne, nemůže si nás jít najít. Rychle utíkáme. Hnou po mě gast lidi. Jdu si pro tebe. Ale kam pak si šel? A gast tě prozradil. On už je zase tady. Každopádně, já použiju tady tuhle tu věc a myslím si, že se zamaskujeme před Oveskasem. Doufám, že o nás neví a jen tak nás nenajde. A já teď musím udělat tady tohle. Vykraftím si tady tuhle tu hračku, hodím to sem.
ví o nás nebo ne? Vypadá to, že ne. Já o tobě vím, ty jsi hnedka tady u mě přece. Jo, jsem fakt hned u tebe jsem. Kde pak jsi? Já tě tady hledám a ty tu nikde nejsi. Takže lidi, ještě předtím, než ale nás Veskas objeví, tak uděláme tady tohle, protože tohle se bude určitě hodit, to musíme udělat. Tak, a myslím, že se za ním můžeme jít podívat, co tak dělá a jak tak tráví svůj čas. Veskasi, kde seš? Tady u portálu, ale furt tě hledám a ty nikde. On je u portálu. Otoč se. O ne, ty máš enchantované věci? Ne, mám jenom enchantovaný krumpáč. Normálně, pojď mě zkusit zabít, já jsem docela low. Oh no, lidi, on nás docela dává. A ještě tě tady. Oh no, nice. Utekli jsme. A... Ty žiješ, ne, já tady umřu možná. Já žiju, no, protože já jsem si nějak rychle uvařil fire resistu, víš? Uvařil? No, spíš mi dali pigliny. Dali? No za goldy, já jsem totiž už měl natěžený nějaký goldy z normálního světa. Jak jsi na tom ty? Zvládáš to nebo ne? Skočíš za mnou? Možná potom. Teďka bojím o svůj život, protože mám strašně malo HPček. Oh, tak to bych nechtěl. To bych nechtěl, aby se mi něco takového dělo. Je mi tě celkem líto, ale bohužel ti nepomůžu, takže já zatím se vydám hledat fortresku, jo? Víš co, já mám mnohem lepší nápad. Já nějak zabiju, ale trošku jinak, než si myslíš. Ty mě zabiješ. Jo. Ej, ty mě chceš rozesmát Veskasi nebo co? Uvidíš. Nemyslím si, že nás zabije lidi, já si myslím, že vyhraje tým Bouchal. Dolů do komentářů tým Bouchal. A budu teďka krásně zpátky do normálního světa. Do normálního, OK. Já znám takový jeden triček na prasátka, které jsou v nedru a jak je lehce zabít. OK, tak to jsem hodně zvědavý. Já zatím udělám něco jiného, o čem ani nemusíš vědět. Seženeme si nějaký goldy, aby jsme mohli tradovat s piglinama, protože to budeme potřebovat lidi. Tradovat s piglinama jít musíme, tak už mám goldy, paráda. Já vlastně můžu hned použít na tady tohle. Ještě, že tady Veskas není, protože to, co by viděl, by ho asi dost zhodilo, protože by si uvědomil, že nemá šanci vyhrát nade mnou. Prostě nemá. Paráda, máme nějaký golden apple. Já jsem vykazal 4 bouchaly v podstatě na krásné masíčko. Ne, tak tohle, to ti vrátím, tohle ti fakt neprojde. Tak, ještě použijeme tady tuhle tu věcičku, bum. Veskas je někde úplně mimo a vůbec neví, co se tady děje. Myslím, že o hodně přichází lidi. Nebo já si dostanu v normálním světě. To pochybuju. Nyní se na tebe chystám. To pochybuju, ale OK, myslíš si, co chceš, buď naivní, ale tobě to nevíde. Tak, jdeme si nějakých prasátek, jsme v pohodě. Takže lidi, teď potřebuju najít fortresku, naštěstí si tady rychle lítám, jo, Veskase, já si tady lítám, řeknu ti pravdu, já si po netru lítám. Ty už máš elitru? Podařil se mi nějak získat, nebo ti říkat jak, jo, nemůžu ti říct všechno, přece jenom. Já jsem nějak ještě nepochopil tvoji magickou věc, já jsem to zkoušel, ale nějak to nešlo. Nešlo to? To je spíš tím, že ty to nezvládáš, než že by to nefungovalo, ale OK. Každopádně nedaří se mi najít fortresku lidi a bojím se, že Veskas se mezi tím hodně vylepší a zabije nás. Uvidíme. Tím, co chystám, tak by tě zabil s dřevěným mečem, to se připrav. To mě zajímá, co chystá. Podle mě se jenom vymýšlí, aby mě rozhodil, ale nebude mít nachystaný nic, jak ho znám. Tak, a moje past je na tebe hotová. Past? Z tohle neumíš. Ty jsi připravil past? Ne, to je dárek uvitací pro tebe. Jo, dárek, a jo, tak on si pro mě připravil dárek lidi, jo, tak si pro něj taky připravíme dárek, OK? To, že si na mě připravil past, mě trošku naštvalo, abych vám řekl pravdu, a když on takhle, tak já takhle, koukejte se. Tak, použijeme tady tohle, Veskasové ani slovo, a prostě to získáme tady tímhletím způsobem, OK? Tak, ani slovo, OK? Ani slovo, jinak bude naštvaný, že on by říkal si, že podvádím, ale já to jako podvádění fakt neberu. A teď běžíme už najít tu fortresku. Kde je ta fortreska? Už jsem dotradoval s piglinama, Veskasi, a mám enderperly. Jo, já se tady zatím chilluju a čekám na tvoji smrt, jakmile se vrátíš. Myslím, že tohle fakt jako nepřežiješ, tu moji past. Ty si myslíš, že ji nepřežiju. Teda uvítací dárek, promiň. Uvítací dárek, jo. On má pro nás uvítací dárek? Proč byste si pro někoho, koho chcete zabít, připravovali uvítací dárek, lidi? To mi moc nedává smysl. Já si myslím, že zatím bude nějaká levárna. A proto udělám tady tohle. Já si pro jistotu radši udělám postel, ale na místě, o kterém nevíš. Jo, udělej si postel, neboj. Ale já tě ani nemám v plánu zabít, já mám v plánu zabít draka, ale ne tebe, OK? Takže nemáš se čeho bát. Já se té pasti trošku bojím, lidi, abych vám řekl pravdu, takže jsem si to tak trošku pojistil. A kde je ta fortreska? Vůbec se mi nedaří najít. Oh, nice, máme jí, lidi! Veskasi, tvůj konec se blíží, už mám fortresku. No, to si počkej. Tvůj konec se blíží, ne můj. To si nemyslím, že by se blížil můj konec.
nakonec, kamaráde, ale jak myslíš? Já jsem ještě dostal jeden skvělý nápad na tebe. Jaký skvělý nápad? O jakým skvělém nápadu mluvíš? Můžu to vědět, nebo ne? Sbírám květinky, víš co, zahrádku si chci udělat. A zahrádku? A to je jako nějaký překvapení pro mě, nebo jak to mám chápat? To je na tvoji smrt. Na moji smrt? Přesně tak. What? Proč na moji smrt? Já jsem nikdy Oveskasovi nic zlýho neudělal, on mě chce zabít. Proč lidi? Proč? Na začátku ty ovečky. No ty ovečky, to byla maličkost. To byl si malou ovečku a to se nedělá. Já jsem chtěl jít maso, já jsem nevěděl, že nedávají maso Oveskasy. Nice, máme blazerotku lidi, paráda. O, další blazové, let's go! Furt jenom jedna, ok? Ne! Další blazové, pořád jenom jedna blazeroda, to nemyslíte vážně lidi. Mě vůbec dneska nepadají, ale vůbec. Z 6 blazů jedna blazeroda. What? Prosím, ať mě teď padne blazeroda, prosím. Dvě, už máme dvě. Další blaze dole a pořád máme jenom dvě blazerody. Jakže máme takovou smůlu, vysvětlíte mi to někdo? A vypadá to, že dream asi nejsi. Opočka, tady jedna je. Máme 3, 4. O, co tady dělá, co tady dělá? Nice, máme 4. Ještě si vezmu tak jednu nebo dvě a jdeme pryč. 5, 7. Nice, máme 7 blazerodů a já si myslím, že můžeme jít zpátky, jo. Oveska, si nevíš, kde byl ten portál? Já ho nějak nemůžu najít. Ale už čekám na tebe. Čekáš na mě u toho portálu, jo? OK, já už ho vidím. Oveska si, já už ho vidím. Já už ten portál vidím. Takže ty čekáš na druhé straně, jo? Ne, já už jsem tady v endu. OK, tak já vstupuju dovnitř. Já vstupuju dovnitř toho portálu a právě jsem vstoupil. O ne, ty jsi už ten druhý. No, já jsem si udělal nové. Já jsem ti to nechtěl říkat, abych tě nesklamal, ale udělal jsem si novej. A už se vydáváme do Strongholdu lidi. OK, víme, jakým je to směrem. Že ty jsi měl v plánu nějakou levárnu na mě. Ne, jak jsem říkal, vítací dárek. Ty nesaní u toho druhého. Já mu nějak nevěřím. Ty jsi úplně mimo. Já jsem tě ztratil. Já mu nějak nevěřím. Ale pravda, že on nás asi teď nemůže najít, tak já mu zkusím trošku pomoct, jo. Přece jenom celou dobu to má horší než já, takže já mu trošku pomůžu. O, něco krásného jsem tady našel. Tak 10 prasátek, pěkně na jídlo. Lidi, neříkejte mi, že zase zabijí prasata. Neříkejte mi, že zase zabijí prasátka. Proč je tak zlej? Dokážete mi někdo vysvětlit, proč je tak zlej? Já jsem zabil jenom jednu ovečku, jenom jednu ovečku. Jedna ovečka rovná se 20 prasátek. Tohle mu neprojde. No, jídelko tady mám. Krásně tady z prasátek a jde se to krásně upéct. On chce upéct prasátka, lidi. On chce upéct prasátka. Musím ho rychle zastavit. Každopádně jako první udělám tady tohle. Budíš světlo. Pam! Tohle asi Oveskas nemá tušení, jak jsem udělal, ale to je dobře. Víš, že jsi mi tím docela pomohl? To bys nečekal, co? Ale děkuji, já se nezlobím. Ty mi děkuješ, jo? A ty se teď jako chystáš jíst to maso vepřový, nebo co teď máš v plánu? Ještě se ho upeču, aby bylo krásně zpracované. Tak to mě zajímá, jak se ho upeče, když udělám tohle. Já jsem, proč u tebe? Utíkáme. Že jsem dal tady svoji myška věc. Oh no, to mě vůbec nedošlo. Jak se používá? On ji nemůže používat, nebo může? Teď jsem nevím, tam. Neříkejte mi, že ji dokázal používat, tak to ne. Musíme se rychle, ale mega rychle vydat do Strongholdu, protože jakmile jsme mu ukázali tady tohleto zařízení, on ho teda asi zná, ale nevěděl, jak se ho může získat, tak teď má velkou moc v jeho rukách a to je pro nás dost špatný. Každopádně já mám dost větší skill, takže to dokážu i tak. Ty máš enderperly? Já? Já si myslím, že Jasně, že mám. Jasně, že mám enderperly. Dokonce mám i ender oči. Tak, enderperly, pěkně. No a ještě teda nějaké ty blazerody. Tohle, takže si získáme pořádný náskok lidi. Budeme muset jít trapně pěšky, ale já udělám něco jiného. No to je jedno. Tomu nebudeme říkat. Oveska si tak si užij cestu, jo. Ten Stronghold je docela daleko. Já tam teda ještě nejsem, ale myslím, že ti to bude trvat hodně dlouho. Teďka krásně se na perly. Jsem v pohodě. To je tady za zlato. Zlaté elko. Co jsi tady nechal za easter egg? To nic není, na to se vůbec nedívej. Nějaká taky další věc? Můžu využít. No tak můžeš si udělat třeba golden apple, ne? Z toho zlata. Okay. No vlastně nemusím, já se můžu krásně givnout. Ale ne, nedivuj se, spíš bych si to být tebou prostě udělal z toho zlata. Tak když říkáš, já ti tu radost teda udělám. A zatímco tam Oveska zkraftí, tak já udělám tady tohle. Tak, potřebuji button, nice, máme tady tyhle ty věcičky a já si myslím, že můžeme pokračovat, když ještě budu potřebovat jednu věc lidi, a tu nemám, luk, nemáme luk a ten na draka je hodně potřeba a pak jsou ještě na draka potřeba šípy. Tak, mám zlaté jablka krásně. Oh no, on má golden apple, to se mi nelíbí, že má golden apple, ale vůbec se mi to nelíbí, takže naše cesta do Strongholdu musí pokračovat. Jsi teda říkal, že máš elitru, jo, takže bych si taky jednu dal. Nemáme elitru, nebo možná jo.
já už ani nevím, co mám nebo nemám. Sky is the limit. Já už prasně ani elitru. Nemám elitru, nemám, fakt ne. Ať to nepraskne, prosím, neprasklo, dobrý. A jdu ti po stopách, jdu si tě najít. Bys tak viděl, jaké už mám věci na tebe připravené. No, typu už je moc dobrý, ne? Hodně dobré. Máš dobrý věci, jo, no tak to nevím. Tomu moc nechci věřit, lidi, přece jenom je to Oveskas, ten nikdy nemá dobrý věci. Takže použijeme další Ender oko, jakým je to směrem, o, my jsme mega daleko od toho Strongholdu, mega. Takže ten, než se sem dostane, tak už budeme mít dávno zabitýho draka. To když ti řeknu, že tě vidím, když ti řeknu, že někde poblíž tebe jsem. Počkat, ne, on mě nemůže vidět. On mě nemůže vidět. To nedozvíš. To by nedávalo smysl, lidi, jak by nás mohl vidět? On ztratil strašně moc času, to nedává smysl, určitě nás nevidí. Kam je to teď? Oh, už jsme někde blízko. Ne, ono prasklo. To ne, tohle se mi přestává líbit. Tak, krásně se tady létám se elitrou a... Jo, jen si lítej si dokola, užívej si tu lítající část a ani v podstatě nehledej Stronghold. Hledat Stronghold je zbytečný, Oveskasy. Užívej si lítání. OK, my jsme to hodně přeletěli, jak se na to dívám. Kam to je teď? Pořád rovně? To ne, on tam bude ještě dřív než my, lidi. On tam bude ještě dřív než my a pak nás stihne nějak zabít. To ne, tohle se nám nemůže stát. Musíme si pospíšit, musíme si hodně pospíšit. Kam je to teď? Oh, já už mám asi Stronghold, Oveskasy. Jak jsi na tom ty? Našel jsem tvoje stopy, mám tady další command block, takže... Oh no, mě tam čekej. On zjistil, kde jsme byli, tohle se mi nelíbí. Já se ještě musím vzít ale rychle dřevo, než půjdu do Strongholdu. What? On nám kývnul raketky, děkuju Oveskasy za raketky. Děkuju, ty jsem možná potřeboval. Možná jsem to trošku pokazil. Děkuju, raketky jsem přesně potřeboval, už mi začínaly docházet, takže... Oveskas je fakt hodnej lidi, i když se vás snaží zabít, tak vám zároveň pomáhá. Víš co, možná udělám radost i tobě, abych ty prasátka nemusel zabíjet, tak si nějaké to masíčko z nich dám. Dnes tady tuhle tvoji myška věc. Já už jdu do země, Stronghold je někde pod náma. Oh no, teď jsem vám poslal oko, ale to vůbec nevadí. What? OK, tady to ne. Tady to je. Každopádně, teď nám to ještě hodně zbývá. Musíme to tady proskoumat a než najdeme portál, tak se sem Oveskas bez tak dostane. A nebo ne? Uvidíme. Kam teď? Tady nic. To ne, lidi, já to vůbec nemůžu najít. A teď získává on náskok, nebo spíš začíná nás dohánět a my ztrácíme náskok, protože tady ten Stronghold je strašně divnej. Nebudu lhát, ale mám celkem problémy tě najít. Takže máš trošku možná času. Ale myslím si, že už jsem hodně blízko. To je jedině dobře, že máš problémy, popravdě. Já fakt nevím, lidi. Já fakt nevím, kde to může být. Že by? To by někde. O, Oveskasy, mám pro tebe asi celkem špatný zprávy. Oh no, tady není ani jedno oko. Ale to nevadí, to vůbec nevadí, lidi. To vůbec nevadí. Naštěstí jsem si vzal dřevo, takže. A já jsem ještě blíž k tobě. Už mám asi Stronghold. Oveskas se blíží, ale to nevadí. Koukejte se. Hodíme sem button a dáme si tady tohle. Tak, díky Oveskasy, že mě nemůžeš najít. Díky, že si užíváš čas někde venku. Ty ještě asi ani nejsi ve Strongholdu a já jdu sem. Ne, já jsem teďka slyšel. Ty zapálil portál. Jo, zapálil jsem portál, už se snažím zabít draka, kamarád. Ráde. Ne. Musíme prvně sejmout věže. Ne, já to nemůžu najít. Musíme prvně sejmout věže. Nice, jedna dole. Oh no. Já jsem hodně blízko, ale pořád to nemůžu najít. Podle mě se jenom vymýšlí a vůbec nemá tušení, kde to je. Další dole. Nice, jedem. Teď už nemá šanci. Ten se do toho endu ani nestíhne dostat. Další dole. Bum. Mám ho. Počkat, neříkejte mi, že má portál. Neříkejte mi, že se mu podařilo najít portál. Tomu nevěřím. Tomu ani trošku nevěřím. Ale pro jistotu si udělám tady tohle, lidi. Oh no. Tady mi připravil pasti, jo? Jo, mám tam pasti, Oveskasy, fakt. Tak, potřebuju nějaký golden apple, krása a můžeme pokračovat. Myslím, že můžeme pokračovat. Jak je na tom ta elitra, ta na tom už není vůbec dobře. Já se tam možná nedostanu včas. Takže udělám ještě tady tohle. Bum. Neříkej mi, že jsi ten portál zničil nějak záhadně. Ne, portál jsem nezničil, ten tam je na 100%, Oveskasy. Ať hledám, jak hledám, tak se nějak furt opakuje. Taky se mi to nedařilo najít, ale přísám, že tam je. Ale to je pro mě jedině dobře, že ho nemůžeš najít, protože já se tady zatím hezky v klidu ničím věže, nikam nespěchám a už zbývá jenom jedna. Mám čas, tě mám šanci. Jo, určitě má šanci, Oveskasy, určitě má šanci. Ale bych tě chtěl varovat, že už drak nemá ani jednu věž. Oh ne, to není dobré. Nice, jedem lidi, jdeme to draka zabít. Dobrý, ten dostává hity luxusně a chystá se přistát, takže to je něco pro nás. Let's go, kde má hlavu? Jedem, nice, Oveskasy, ty už se blížíš vůbec do endu, nebo jak jsi na tom? Ten drak dobře
dostává. Ten drak dobře dostává. Chystáš se, jo? Sypíš, tady už vidím portál. OK. Už má portál, on už má portál, lidi. Ne. Nebo nemá? Ne, ty krásu. Co se stalo ve skazi? Možná jsem ti hodně v patách. Jsi mi v patách? Možná ty to ani nevíš. On je mi v patách, lidi, to ne, doufám, že ne. To doufám, že ne. Drak už má půlku životu pryč, o veska si pořád v overboardu. Tohle není dobrý. Nebo pro něj to není dobrý, pro mě je to hodně dobrý. Myslíš? No hádej, kde jsem. Kde seš? No, já si myslím, že seš, nevím, ve Strongholdu. Neříkej mi, že už se blížíš do Endu. Jo, já se blížím. Jedem! On teď na mě nemůže, protože jsem u draka, lidi, takže v pohodě. Ten dostal... What? Ne! Já jsem mrtvý. On už je tady? Ne! On umřel! Jo, zabil drak! Nice. Tak tohle se mi začíná líbit. Já najdu ty tvoji věc a zabiju tě. Kde je? Myslíte, že se mu sem ještě podaří dostat, nebo ne? Já pochybuju, takže si to můžeme zatím užívat, to kilení toho draka. Jo, zabil drak, lidi. On na mě zkusil takhle zákeřně a zabilo drak. Takže to... Dobře mu tak neměl. Neměl být tak zákeřný. Neměl mi lhat. Měl mi říct, že tady na rovinu já, že mě vidí. Mu nezbývá moc životu drakovi. Už nemáš moc času, oveska si. Myslíš? Jsem o tom přesvědčený. O ne. What? Co tady dělá? Co tady dělá? Jak jsem to nevychytal. Ale víte co, lidi, za to, že je to oveskaz, tak já mu pomůžu. Na jaké té věži seš? Už jsem se radši zabil, protože mám mnohem lepší nápad. Já jsem ti chtěl dát water bucket, ale OK, chtěl jsem ti nechat udělat MLG water bucket. Ale ten drak už bude za chvilku dole, měl by si spohnout, oveskasy. Měl by si spohnout, ještě mu zbývá tak 3% života. Bam, nice, jeden hitter drak je dole, lidi. No ne, já tady mám celkem problémy. Ale ještě předtím, než zabijem draka, tak uděláme tady tohle. Ale už se minimálně blížím. Tak, dáme si tuhle tu věc do ruky. What? Ne. Co tady děláš, oveskasy? Běžu. Co tady děláš? Tak tohle se využije. Oh, mám železo. A elitru. Ne, já jsem si dodal ruky. Oh, OK. Oveskas je tady dole. Jdu tě zabít. Oveskas je tady dole, on neví, kde jsme. Co se stane, když ti zabiju draka? Vyhraju já? Ne, nevyhraješ. Musí zabít mě, oveskasy. Musí zabít mě. Ne. Kde jsou moje věci? Kde jsem umřel? Přece jenom mohli bychom věci mu to ještě trošku zkomplikovat. Ne, nemám tvoje věci. Já se najdu. Nepak si ty. Já se trošku bojím. Tak, tohle myslím, že oveska se trošku zmate. Mám stále šanci. Jo, to máš, oveskasy, to máš určitě. Máš hrozně velkou šanci, popravdě. Oh ne, to si nějak moc nevychytal, jestli mám říct pravdu. Oh no. Odletíme pryč, já jsem si nechal brnko. Já tě vidím. Jak to draka mám jako zabít, oh no. K němu se nedostaneš. Tohle se mi přestává líbit, lidi. Ale já toho draka nechci zabít jako srap šípem. Já ho chci prostě zabít rukou a nějak to dokážu. Já to nějak dokážu, oveskas na to nemá, aby mě zabil. Oh no. Pojď sem. On se nás pořád snaží zabít, lidi. On má na rozdíl od náš štít, takže má docela velkou výhodu. A to nevadí, jdem do něj. Ne. To na mě neskusíš. Dokážem to draka zabít NTčkem. My to dokážem. Ne, on ho zase vykopal. A teďka ho zkus ve vzduchu zabít. Ona, já možná umřu. Tak ne, naštěstí ne. Kolik máš životu, oveskase? Jak seš na tom? Ne. Já... Nice. Zabijem ho! Ne! On umřel, jo zabil Enderman! Teď už nám chybí jenom kousek a zabijeme draka, lidi. Už nám chybí jenom malej krůček a zabijeme draka, tak už pojď přistát draku. Víš, čím ho zabiju, oveskasy? Já ho zabiju rukou, abych ti ukázal, že i rukou dokážu zabít draka, když mě hantíš ty, protože nejseš moc dobrý hunter. What? Co tady dělá? Jdeme ho zabít, lidi, let's go! Jeden hit, nice! Oveska si, to je krásný výhled, že jo? Jo, to si píš, krásné hory. Ne! Já si taky myslím, že je krásný. Tak, natěžíme si rychle dřevo a jdeme zabít draka, lidi. Musíme si pospíšit, oveska spůjde brzo po nás. My jsme zranili na 3 HPčka, no vlastně to bych ti neměl nic říkat. Mám plné. Udělám si rychle nějaký základní vybavení, oveska si je low, takže to musíme využít. Kde vlastně on je? Oh ne. On je tady. Musíme ho rychle ještě sejmout. Ještě ho sejmem! Ne! Tak, máme ho a teď máme výhodu, lidi, takže toho musíme využít. Jestli aspoň získám nějaký jídlo, než si oveska udělá zase to základní vybavení nějaký. No počkej, já si tě dostanu. O ne, ty jsi dokázal mě. To si nemyslím, že mě dostaneš, že prý někde vedle nás, vůbec nevím kde, ale mě je to jedno. Aha. Já ho teď nebudu řešit, já teď budu řešit svůj progres, abych mohl už postupně směřovat do Endu, i když to bude ještě dost dlouhá cesta. Natěžím si nějaký stone. Stone ti nepomůže proti mojemu meči. To si myslíš ty, já si myslím, že mi pomůže, ale uvidíme, já si potřebuji hodit vypalovat totiž nějaký jídlo. Taky mám stone age, jdu si pro tebe. Tak hodíme tam upíkat to maso.
Konečně si najíme, ty jo. Neměl jsem už skoro žádný jídlo. Jdu si pro tebe. Let's go, ať už to máme upečený, ať můžeme jít dál. Už tě vidím. Ne, o ne. Tak jo, tak maso už mám vypečený, krása, vezmu si to sebou. A ještě si vytěžím tady. Oh no. On je hned tady. Ne, já jsem megalo. Utíkáme. A tady jsem ve slepé uličce. To snad ne. Oh no. Já tě zabiju pěstí, ty máš tak jedno HPčko, pojď sem. Takhle rychlá výhra, že by. Ne, nemůže nás zabít lidi, nemůže nás zabít, to nemůže dát, že by nás zabil hned takhle rychle. Ha? Jo. Kdojíme se aspoň do ten fleše, jdeme na tebe. Tady si už tě vidím. Po tobě mě neutečej. Oh no, pořád běží za náma. Máš HPček. Jsem megalou, nemám skoro žádný megalou. Životy. Přemýšlím, že tě nechám, ale takovou radosti neudělám. Ty mě fakt zabiješ. Tady jsou nějaké stony a tady ještě taky dvě skinky? Ne, hodně bouchalů tady je. Hlavně ty bouchaly nezabijí, protože mě jich bylo minule fakt dost líto. Proč tady tolik prasa? What the? Kam jsi zmizel? Já? Já jsem v té jeskyně ve skasy. Te druhé? Proč je tady tolik prasa? Zaběhl jsem tam do té jeskyně. OK. Využili jsme naší tajnou myška věc a o ve skasu ničem asi neví, no to nevadí. No já jsem v té jeskyně ve skasy. Jo, ale tak ta jeskyně nikam nevede. Ne, co? Tak to jsi asi v nějaké špatné. No já tě neřeším, já si vykraftím radši stoneový pickaxe, tady natěž nějaký iron. Jo, běž si radši udělat vybavení, to bude lepší. Ty krása, tady je fakt nějak moc prasat a vlhů. Co jsi udělal s těma mobama? Tady je za nějaký spawner na ně. Mám krásně iron, které vlastně nemám. Ty už máš irony? Teďka stony jsem nabral, víš co? Co já bych ti to říkal? Okay, to se mi líbí. Já zatím tak dobrý vybavení nemám, ale aspoň jsem tě setřásl, to je pro mě hlavní. Pro mě hlavní, že před tebou dokážu utéct, jinak nemusím moc spěchat. Lidi, vůbec nevím, kde ten Oveskas je. On zůstal někde tam a já si půjdu natěžit nějaký irony. Ale se možná tobě ani tvojím fanoušku nebude líbit, ale bohužel mám málo jídla. Tohle bohužel musím udělat. Se zabijí prasata. Proč je tak zlej? Dokážete mi to někdo vysvětlit? Musí já položit život za nějaké to jídelko. Potom se to položí zase životy a já ti to vrátím. Já ti to všechno vrátím, všechny prasátka, co zabil, tak za to zaplatíš. Zabil 4 krásně. Ale zatímco ty si zabíš prasátka, tak já už budu mít hezky skoro full iron. Oh no. Našel jsem pořádný doly, kde je fakt tuna ironu. Kolik tady to železa pro boha je, ty jo? To vypadá luxusně. Taky si říkám. Ale ne pro Oveska se, spíš pro nás. Pecka, máme to ranec, já to hodím do pece. Oveska si zatím někde nahoře a nevím, co tam dělá, asi ztrácí čas. Já tady krásně těžím, aby tě mohl zabít. Taky budu mít železné brnko. Já si nemyslím, že budeš mít tak dobrý vybavení jak já, ale OK. Nalhávej si, co chceš. Vám, že zase nepoužíváš command block jak z minulého dílu. Ne, command block fakt nepoužívám, to bych si nedovolil. Dneska hraju férově. OK. I když ti nevěřím. Nemáš jediný důvod mi nevěřit. Já bych si už nedovolil podvádět, protože přece jenom chci tě porazit férově, tak jsem se rozhodl tě dneska porazit férově. Už mám zase další irony Oveska si fakt, já budu mít za chvilku full iron. Kolik to máš tak ty? Taky hodně. Co je pro tebe hodně? 2 irony na meč? No, OK, mám další iron. Oh ne, mám tady také trošku problémy, ale tím se vypořádám. No, tvůj hlavní problém jsem já. Udělám si hezký ironovou sekerku, protože tu Oveska se zabijem jak nic. Udělám ještě jednu pec, ať to máme rychlejc. Oh ne, já teda mám takové nepřátelé menší. No, to není můj problém, kamaráde. Nemáš chodit do těch kejvek, jestli to nezvládáš. Ty farmím XPčka. Oh, on je zrovna noce, koukám, ty jo. Já si už udělám hezký chestplate. Já už taky pomalu. Prase, tady tak. No, víš co, já tě tady mám, nebudu tě zabíjet, mám jídlo dost. Jo, nezabij ho, Veska, si radši pojď zabít mě. Nemusíš se přede mnou skrývat v nějaké kejvce. Přece mě máš dneska zabít. Aha, připrav se. Už na tebe už mám armor. Udělám si ještě kalhoty. Ty už máš full armor? Jo. To nemyslíš vážně. Tomu nechci věřit, že máš full iron. Tak to ne, tohle se mi nelíbí. Udělám si ironový pickaxe a půl zase na povrch, protože tady v téhle kejvce už asi nic není. Nemám už žádný jídlo, ty jo. O ne, fakt, že je noc. O, mám flint, paráda. O, takhle brzo? Tak to počkej. Jdeme se podívat potom Oveskasovi lidi. On bude někde tady v tom lese určitě, ale netuším kde. Že si hodím vypít nějaký jídlo, ale jako jídla fakt moc nemám a to se mi přestává líbit. Tady nejsou vůbec žádní mobové. Najíme se. Oveskasi, kde seš? Tady si těžím a vypékám. Ohoda, mám čas, protože teďka už tě jdu zabít. Kde pak si ty? Já se nacházím tady u nějaké řeky, tam jak jsi mě posledně ztratil jsem. Okej, jdu si pro tebe. Oh no, Oveskas! Ty jsi tady, jo? Já jsem docela low, neměl jsem do něj chodit lidi, neměl Pocem. Jsem do něj chodit. Další pes, už mám 2 psy na tebe. Pocem. Ty máš 2 psy? Jo. Na co tolik psů, na mě by ti stačil klidně jeden. Co nejvíc potřebuji, jsem ti v patách. Hnedka za tebou pěkně, pojď sem. Ne, ty tady strašné mini zombíky. To jsi ty? Co jsem já, Oveskasi? To není možné, že tohle...
to není reál, to si fakt ty. Ne, nejsem, já jsem ti utekl, já jsem se schoval to někde není v tom lese o Veskasy. No jasně, že jsi to ty. A co jsem já? Já jsem se schoval v tom lese, já bych ti nelhal o Veskasy. Nebo OK, řeknu ti pravdu. Přidal jsem si speciální plugin, který mě umožňuje se proměnit v mini zombíka. Abych ti řekl pravdu, nechci ti lhát, protože jsem sem přidal takový plugin. Já nevím, kam pak jsi zmizel, ale... No je teď takový speciální plugin, díky kterému se můžu proměnit v mini zombíka. Může vlastně cokoliv teďka. Ty... No můžu být jenom mini zombík, protože on se ten plugin nedá používat takový přes den, protože můžu být jenom mini zombík, chápeš? Takže to není zas tak dobrý, jak se může na první pohled zdát. Okej. Okay. A měl by si zhlídat mini zombíky, no? Bože. Já tě vidím. No já si že Ne, to nejsem já, Oveskasy, to nejsem já, nezabíjej mě, prosím. To fakt nejsi ty, ale. Počkat, co? Co se stalo, Oveskasy? Proč jsi zabil dalšího mini zombíka, nebyl jsi to ty? To, no nebyl, já jsem byl ten třetí. Tady další. Já jsem hodně zmatený. Už mě máš nebo co? Neříkej mi, že jsi mě furt nenašel, Oveskasy, já jsem se před tebou schoval. O můj bože. Možná to trošku těžší, než se na první pohled zdá, ale jo, jsem nějaký z těch mini zombíků. Ne, je zabijím své psy. Proč je zabíš, co ti udělali? Nechtě. Bude, já si tě jdu najít, nevím, kam pak jsi zmizel. Nejsi ty. OK, tady jsou lamity, jo. Ty jsou úplně mimo. Počkej, tak to je pro tebe. Ty jsi mi někam zdrhl. Ne, já jsem byl v tom lese, mini zombík v tom lese, Oveskasy. Tam jsem byl já jako mini zombík. Já si pro tebe. Těsně jsi mě nezabil, fakt. Bylo to mega těsně. A nebo možná ne, já už ani nevím, jak to bylo, už to nepamatuju. Prostě jsem se někam schoval. Dám lamy, ale nic tu není. Mám nějaké slepičky, žádní mini zombíci. Tak tím pádem tam nebudu. Alespoň jsem získal čas tím, jak jsem se tě zbavil. Což jsem fakt potřeboval, protože jsem byl hodně low. Nebudu lhát, ale ztratil jsem tě. To vůbec nevadí. Já věřím, že mě brzo najdeš. Do takového profíka jako ty to problém není. Děkuji. Ale jo, předtím jsem ti lhal, přidal jsem si speciální plugin, že můžu být mini zombí. Ale nic víc, jo? Nic víc. Jako není to zas tak velký zlehčení. Když se nad tím zamyslíš, tak mini zombíci jsou celkem vzácní, takže je velká šance, když nějaký uvidí, že to jsem já. Prošel jsem celé ty hory, stále tě fakt nemůžu najít. Počkej, ty jsi na horách? Ano. Neříkej mi, že jsi na horách, protože tam jsem taky, to se mi moc nelíbí, Oveskasy, ale vidím, že už se začíná rozednívat. To si píš, že žádní mini zombíci. Sadím se, že mě do začátku dne najdeš. Do začátku? To třeba ráno tak 2 minuty, a nevím, jestli stíhám. Třeba jsem blíž, než si myslíš. Oh, já mám vesnici, OK, tak tohle je cool. Tak ty nejsi v horách. Hned běžím, sem a z těch hor vidím na vesnici. Tě najít. Ta vesnice je hned, jak je za těma horama taková ta louka, tak hned u toho je vesnice, Oveskasy. Možná i taky vidím. Ne, nevidíš. Jestli vidíš, tak to se mi moc nelíbí. Hlavně do té vesnice nechoď, OK, protože já tam nemám namířeno. Já tam vůbec nemám namířeno. Já tam totiž vůbec nepotřebuju žádný hey Bailey nebo tak. Vůbec ne. Ale ta vesnice vypadá fakt hezky, abych řekl pravdu. I když se na ní teď nekoukám, OK? Jo, už si pro tebe. Nejdeš. Ta vesnice je obří, Oveskasy. No. OK, emeraldy, chleba, tady tu na chleba, tohle se mi začíná hodně líbit. Já jsem ti kecal, já jsem do té vesnice šel. Část toho lootu bude moje. To pochybu. Nejsi na rovně nějaký jiné? Ne, jsem ve správné. Jsi si jistý, že už jsi v té vesnici, nebo teprve se k ní blížíš? Teprve se blížím, už tam ale budu. OK. OK, kde pak jsi? Tu jsi v té vesnici? Jo. To ne, tomu nechci věřit. Už jsem tu. Tak zabijem nějaké krávy. OK, máš pravdu, jsi tady, já už tě vidím. Ale nevidím tebe, to je ten problém. To nevadí, že mě nevidíš, to vůbec nevadí. Hledám a ty nikde. Já jsem v té vesnici, Oveskasy. Jo, jsem někde v té vesnici, musí se po mně porozhlídnout. Našel jsem tvoje věci, našel jsem tvůj ne, pec. Ne. Můj pec? Já jsem vůbec nešel do té kejvky, Oveskasy. Já jsem fakt nešel do té kejvky. Dobro, si teda nechoď tam. Pec. Slipni, že tam nepůjdeš, OK? Vůbec jsem se nešel schovat do té kejvky před tebou, Oveskasy. Já už se nepotřebuju, ale hledám a přemýšlím, tam mám jít nebo ne. Moc tě nevěřím. Já jsem fakt šel do té kejvky. Jo, tak to tam nejdu tím pádem. Ale nechci, abys tam šel. Ty tam nejdeš? Ne. OK, tak tam nechoď, no. Sebe připravíš o to, abys mě zabil. Ale Oveskasy, ty jsi vylezl z té kejvky nebo ne? Vylezl. Chceš něco říct? Co? Podívej se směrem k těm horám, OK? Jdem k horám? Jo. Dívám se. Směrem k těm horám, ale asi bych tě trošku navídl. Vidím tě. Oh no. Dobře jsme Oveskasy zmátli, lidi. Já jsem se schovával celou dobu v baráku, kámo. Nechápu, jak jsi mohl přehlídnout. To fakt nepochopím. Ne, tam je vlastně ten biom. Já nejsem těma pronásovat, nebo si zvedat ty dobrůdky na jednu myška věc. Ty jsi zase zmizel. Na jakou myška věc? Můžeš mi říct, jakou myška věc máš na mysli? Mám takovou dobrůdku. Já jsem tě... Jakou? Zase ztratil. Co? Ne, já jsem běžel tam, jak je ta savana, tak směrem tam. Ale kde jsem přesně ti fakt říkat nebudu, protože takový
tyhle věci jsou prostě trošku už moje soukromí. To je zvláštní tady toto. Je vlastně nějaké ovce? Co je zvláštní? Proč jsem utíkal do té savany? Co je na tom zvláštního? Jasně, že tady nebudu čekat, než mě zabiješ. To je snad jasný. Já si dopočítám svoje hřiby a jdu se na tebe připravit. OK, jak myslíš? Já ti nebudu říkat, kam máš nebo nemáš jít, ale asi neudělal zrovna nejlepší rozhodnutí. Protože já jsem v té savaně ve skase. A já ani nevím, kde je savana. Krásně těžím houby. OK, OK, tak si to užij. Mně totiž ještě chyběly nějaký další irony, protože já nemám ani full iron, nemám boty, nemám helmu, takže proto jsem před tebou utekl, chápeš? Jo, jo. A na co vůbec těžíš ty houby, jestli se můžu zeptat? Na takovou polévku krásnou a dobrou. OK, ty si chceš udělat na jídlo polívky, jo? Jo, jo. OK, ale vylepšené. Ty vylepšené, no tak musím říct, že ty ti asi jako trošku pomůžou, ale na to, abys mě zabil, to stačit fakt nebude. Je mě trošku štve, že jak jsem se schovával, tak jsem nemohl zabít ani iron golema a nemohl jsem si získat iron, abych si udělal štít, protože ten by se mi docela hodil. Ty nemáš ani štít? No já jsem se díval, ty nemáš ani armor celý. Nemám, nemám. Musel jsem utíkat. Vidím tu savanu. Musel jsem se schovávat v tom baráku, no. Jsi zvrátil do té vesnice? Ne, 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 tam jsem se nevracel. Ale já už jsem naštěstí irony našel v kejvce, takže ani se do té vesnice vracet nemusím, ty jo. Já si hodím upéct a už budu mít full iron. Ty šel do té savany nebo kam šel? Ne, tady čekám a hledám tě. Přemýšlím, že půjdu zpátky do té vesnice. Klidně tam jdi, ale tam fakt nejsem. A já ti moc nevěřím. Ale víš co, Iron Golem, ten se možná bude hodit. Iron Golem tam pořád je? Kdybych se tam vrátil, tak bych ho asi zabil, ne? Pro něho se vrátím. Já vidím ruin portál. OK, to musím pak využít ve svůj prospěch. Kde je ti ale říkat asi fakt nebudu. Je, v bažině být nemůže. Já zkusím tady tímhle směrem, tam a musíš být někde. V bažině tam ne, ale nemohl by být náhodou v té savaně? Za ní? Já nevím, kde jsi. OK, jdu do té savany. Počkej, ty tam fakt jdeš? Ne. Oh no, tak to, já jsem myslel, že tam nepůjdeš, sakra, to musím pospíšit. Já to chci totiž vylutit první ten portál. Do té savany. Tam je. Ne. Velká šance na to, že tam bude. Jako, asi tam je, no, ale nechoď tam. Oveska si nechoď tam. Už mě nedokáže zastavit, už tam jdu. To ne, tohle se mi nelíbí, nechápu, proč tam musíš jít, každopádně já už jsem kousek od toho portálu. Ale to je tady ten velký. Ne, ten nemůžu využít ve svůj prospěch. Ten bych musel dostavit a obsidiány nemám. A nemám ani diamond pickaxe, abych to dostavil. Ten je úplně obří. What? Tohle je ten nejvíc vzácnej, OK. A tady máme čestku, co tady je. Flint and steel obsidiany a zlatý boty. Nice, ty si vezmu, ty sebou hodí do netru, až budu chtít tradovat s piglinama. OK, vím, jak to vypadá ten portál, musí tě najít. Ty už ho vidíš? Ne, akorát vím ten popis. Oh, yes, to víš, ale myslím, že ti to moc nepomůže, protože... Ojojoj, jo, jo. To si píš, že jo. Oh, no, neříkej mi, že ho vidíš, neříkej mi, že ho vidíš. Jdu si pro tebe, je to on? Kde jsi pro mě jdeš? Je to on, už se blížím, připrav se na mě. OK, OK, já jsem připravený, já už tam totiž ani nejsem. Ne, já si tě najdu, že jde poblíž, protože... A odkud jdeš, z jakého jdeš směru? Už jsem přímo u něj, vidím tu crafting, ale zlato jsi tady nechal. Se využije to zlato, pojď sem. Už jsi krásně pro zlato, co jsi tady nechal. Děkuji. Počkej, ty už jsi jako u toho portálu, jo? Přesně tak. O ne, jenom mám železo. O ne. OK, trošku fail, ale nevadí. Ty jsi u toho portálu, jo? Jo. O, ty jsi tady taky. OK. Yes, moji psi tě trošku zabijí. Ne. Ne, ty mi zabil psa. OK, oveska zde do mě. Jo, jo, zabil jsem ti psa. Ne, já jsem mu. Ne. Utoč. Ne. Oh no, musím zase utíkat, tohle se mi přestává líbit. Ten pes nechce útočit. Ten pes do mě nechce útočit, no asi mě má radši než tebe, oveska se. Na štít, jo. Mám už štít, no. Ne, ty máš vlastně sekiru. Ne. Ne, já jsem mu zabil sám. Jo, už jsem ti zabil psa. Ne. Oh, já zase utíkám. Ne. Já zase utíkám. Nebo víš co, dám ti ještě jeden hit. Ty jsi low, co? No, to si úplně nemyslím. Nebojíš se, že tě zabiju? Ne. Myslíš to ty ten, kdo bude muset utíkat? Myslíš, že nevíš, kolik mám HP? Myslíš to ty ten, kdo bude muset utíkat? OK, já už jsem megalou. Já mám ještě fakt hodně. Utíkat, to se mi nelíbí, to se mi vůbec nelíbí. Kam běží? On běží za náma. Oh no, Odcem. On běží za náma. Jo, já už jdu za tebou, veska si fakt. Tak už mám plné HPčka. Moje poušny se krásně využily. Už mám krásně plné HPčka. Neříkej ani ze srandy, že máš plné HPčka. Pocem. To se mi vůbec nelíbí. Já jsem strašně low, oveskasej. Nechceš uzavřít mír? Mír? Co mi dáš? Nedám ti nic, oveskasej. Ty nemáš ani jídlo, ty máš jenom chleba. To ani nebudeš mít HPčka. Kvítka bílé, beru a vidím tě. Pojď sem, ne, creeper. Já jsi zase zmizel. Já kam jsem zmizel? Já jsem mě zase ztratil. Nestratil jsi mě. To se ti něco zdálo, veska jsem běžel furt rovně. Co to? Dobre, tak já jsem pro ty krávě. Jsem trošku zmatený. A z čeho jsi zmatený? Já jsem se neproměnil v mini zombíka, přísahám. Jen aby, čiže žádný tam nebyl. No právě, já jsem ti utekl. Nechápu, kde jsi byl. Viděl jsem tě, jak utíkáš a potom jsem tě prostě ztratil. Jsem někde musel skvat do nějaké jeskyně. No, kolem jedné zběžel. Jsem někde kraučuješ teďka a čeká.
OK, tady jsi 100% dáš? Tak ne, tak tady nejsi. Ojojoj. Co je? Co se děje? To ti neřeknu. Co se děje? O ne, o ne. Ty jsi za mnou, OK. Mě to ale nevadí, už mám furt životy a musím si získat další iron, abych si mohl udělat bucket. A potřebuji šípy? Ne. OK, dal jsi mě 2 hity, ale vůbec nic mě nevzal. Ne. Jste si já dám, díky, dneska si. Oh no. Tak co, kolik máš životů? Hodně. Hodně. To je dobrý hit. Oh no, tohle se mi nelíbí. Ne, můžu použít polévku. Tak, ještě jednu mám. Jo, dej si ještě jednu polévku. A už mám zase plné srdíčka. Na mě nemáš teďka, to bude hodně, ale hodně vyrovnané. Ty jsi hned u mě, tak to ne. Už jdu po tobě. Už tě vidím. Pojď sem. Ne, já mám slowness. Možná jsem se proměnil z toho pavouka, ale... Ty jsi byl 100% pavouk. Ne, nebyl jsem ten pavoukové skasy, fakt ne. Tak řeknu ti pravdu, může se proměnit v jakýhokoliv zlýho moba, ale tím to končí, nemůže se proměnit třeba v krávu. Chápeme se? Jo, ale řekl jsi v jakéhokoliv moba, víš co je mob? Jakýkoliv mob v Minecraftu. No v jakéhokoliv zlého moba. Já být tebou, tak se radši pohnu, protože mám slovo ještě na 10 sekund a potom tě doženu. Dělám si poušť na tebe a jdu. Nemyslím si, že mě doženeš, oveskasy, to si fakt nemyslím. Tak, já jdu si pro tebe. Jdeš? Jsi si jistý, že si pro mě jdeš? Se natěžím nějaké jídlo, natěžím, ale zabiju. Tak, jsi byl v jeskyni? Vlastně máš ale celý armor, co bys tam dělal? Já tam vlastně nic nepotřebuji, takže pohoda. Ale kde pak jsi zmizel? Dneska ti fakt dělám radost, dneska jsem byl jenom tak 4 prasata nebo 5 možná. Dneska je to docela těžký, ty jo. Ojojoj. Ty mě vidíš, nebo co, veskasy? Dělal jsem přímo na tebe. Jak to, že se na mě koukáš? Víš co, já před tou radši uteču, tohle se mi moc nelíbí. Myslím, že budeš nějaké pavouka, budu mít luk na tebe. Ty si už děláš luk? Jo. No ne, já nemám vůbec žádný goldy a ty už si děláš luk? Já můžu aspoň vzít ty goldy, co zůstaly u toho portálu. Jestli se náhodou promění na pavouka a dát mi ty pavučiny z něho. Jakože bys mě zabil, jo? To fakt ne, to ti nedaruju, tady takovýhle lehký kill. Jak se koukám na ten portál, tak on by nemusel být zas tak těžký na dodělání. Myslím, že jsem nějaká vedle tebe, nic? OK, aha, tak ty jsi ne tady. Tak já jsem hnedka. Tohle mě trošku šokovalo. Já jsem myslel, že jsi trošku dál. Uši, Pavel. Jak se tě mám zbavit? Já nevím, jak tam? Se tě mám zbavit a přestává se mi to já líbit. Já zabiju. Yes! OK, připrav se na to. Na co se mám připravit? Už mám luk. Ty máš luk? Jo. Enderman útočí na někoho. Tak musíš někde poblíž. Pavoukož asi nepotřebuju. Wait. Oh no. Byl jsem to já, no. Jsem oh no, ty jsi mě dal hit. Já mám jídlo. Jaj, okej, to nebude moc dlouhé. Počkat, tam je Desert Temple, tak tohle je cool, ten bude můj, oveskasy, ten Desert Temple je můj. Ne, ten bude můj. Myslíš, že bude tvůj? Jo, to si píš. Nebo spíš mě zabiješ do té doby, než tam doběhnu, ne? Taky. Já myslím, že zabiju, protože mi dojde asi jídlo. Dělám, no tak nedojde, jsem v pohodě. Tady, ty zabil ovci, no tak to ti nedám, to chtějeme zabít. Zabil jsem ovci, no a co? Proč bych nemohl zabít ovce, ty chceš zabít mě, tak snad můžu zabít ovce, ne? Zabil jsem 4 prasátka, pokud jsi zabil jenom zatím jednu ovce, tak jsi ještě v pohodě. No, já mám ještě 5 vln v inventáři, ale OK. No, já jsem se ztratil, ale asi vím kam jdeš, takže 100% tě najdu. Já jdu do toho templu, kam jinam bych šel? Jdu si pro tebe. Vyluj ti tady tu pyramidu, koukneme, co tady máme. A už tě vidím. Tady mi utečeš. Neříkej mi, že mě vidíš. Neuteču, to se neboj. Kde jsem? Jsem hnedka vedle ní. To mi neříkej. Jak pak chceš utéct? Čekám nad tebou. Já tady hodně pavouku, ale ne, okay. Víš co, tak já na tu pyramidu asi kašlu. Já radši uteču nějakým zadním vchodem a tu pyramidu lootovat fakt nebudu. Nestojí mi to za to riziko. Já si najdu, i když utečeš nějak jinak. Čekám na tu pyramidouka. Je bedna, ale nevidím tebe. Pekám se, jde krásný jídlo na tebe, ale tebe nevidím. Nechtěl bys jít třeba vybrat tu pyramidu, já jsem od tam utekl, takže já jsem do ní nešel, tak můžeš jít vybrat a zatím aspoň získám čas. A mě budeš čekat. Já to vidím. Ty nemáš lepší věci než já, tak co? No tak se nenejsi. Oh ne, to se stíhám, to oh stíhám. Oh no. OK, stíhal jsem to. Ty jsi utekl? Takže takhle jo. To ne. Takže tak. Takže můj plán nevyšel, nevadí, ale tak ty asi nevíš, že jsem, takže... Já jsem si se nad iron, protože nemám ani bucket. Kolik jsi bylo životu? Všechny. Všechny? Já jsem s ním počítal s něčím takovým. Ale netušil jsem, že tak rychle. To slyšel, i hned utíkal, se najít nějaké železo a tě dostihnou. Jsem vlastně zlato, já teda potřebuji ty enderperly, takže tam se vrátím, potom si tě najdu. Ty počkáš. Škoda. Myslím, že další nějaká pyramida. Já už budu směřovat směrem do netru pomalu. Jo. Ale musím si udělat bucket, no. To jsme na tom stejně, oveskasy. Ještě nějaké lávové jezírko, taky nemám.
O, možná není tam u tebe, ale jak jsem utíkal z té pyramidy, tak se mi podařilo najít super kejvku. O, ne, okej, máš jednu výhodu. Jako neříkám, že už ho mám, ale jsem přesvědčený, že tady je, protože proč by tady být nemělo? Já jsem normálně ztratil ten portál a nedokážu najít. Jak jsem mohl ztratit? Já jsem se nějak tady zamotal a ztratil jsem ho. Tak to musí být fakt hodně neschopný, že ztratil ten portál bez kasy. Okay, možná tady někde je, ale... Když já taky nevím, kde je popravdě, ale ani tam nesměřuju. Ne, já jsem fakt úplně jde mimo. A co to vidím? Tohle se mi bude hodit k piglinům. Tak, já už mám zlato. Jak seš na tom ty? Hledám portál. A marně. A zlato to znamená, že už jsem docela dost nízko, takže by mohla někde poblížně být i teoreticky láva, ne? Tvojím štěstím ne. S mým štěstím si myslím, že spíš jo, veskasy. Mám portál, jdu si pro tebe. No tak jako, tvým hlavním úkolem je mě zabít a to si nemyslím, že se ti povede, protože než se dostanu do netru, tak mě určitě nenajdeš. O ne, tady je vlastně láva u toho portálu. To ne, to je pravda. Aha. To mi vystačí na portál. Let's go! Tě nej teda železo, ale mám tě, mám portál, budu mít portál 100%. A zrovna už mám nějaké bloky postavené. Ty na tom celkem špatně, nemyslíš? Jako, zatím asi tahám za kratší pro vás, každopádně to nebude na furt. A našel jsem obří jeskyni. A železo, okej, tohle vypadá celkem špatně pro tebe. Tak, mám železo. A jdu si pěkně k portálu, potom tě zabiju. Nedru si na tebe počkám. Ty si na mě počkáš v netru, možná tam budu dřív než ty veskasy. Toho se bojím, ale doufám, že se to nestane. OK, ty se nechal flint, let's go. Já jsem tam nechal flint? Jo. Oh no. Ty už jako jdeš do netru, nebo jak jsi na tom? No, ještě se ani teda železo, ale už ho mám. Jsem ho dokonce i vypekl. Dělám bucket a jdu na tebe. Tak, ještě musím teda udělat portál. Tak, dělám si krásně portál. Vám, že to nepokazím ten portál. Jsem ho dlouho nedělal, ale doufám, že ne. Tak, zatím to vypadá celkem v pohodě. Kdyby řekl pravdu, tak já mám celkem potíže s tím najít nějaký lávový jezírko, no. Abych řekl pravdu, jako nejsem na tom moc dobře. Tak to je výhoda pro mě. Přestává se mi to líbit do veskasy. O ne. Ne, já se musím vrátit pro železo. Já jsem nevytěžil ty irony, teda ty zlata. Oh, dobré, když máš nějaký sl... Oh, nice. Ne, to je trošku problém tady toto. Nevím tedy, jestli tady dostatek lávy, ale doufám, že jo. Takže já už jdu makat na portálu. Tak, jsem ti taky v patách. Tak, jedno železo beru, jdu zpátky nahoru. Okej, mi zlá voda, ale je to v pohodě. Zpátky k portálu a do netru pomaličku. Ty jdeš pomaličku do netru? Ještě teda musím postavit ten portál, ale... Tomu nevěřím. Už je v průběhu stavění. Že bys ty byl rychlejší než já, to určitě ne. Ty bys mi vzala láva? Já vlastně mám dva obsidiany, takže to bude o něco rychlejší, než jsem si myslel. Tak, já už budu mít to ve skasi, takže jsi na tom ty? Taky v pohodě. V pohodě? Co bereš jako v pohodě? Už bude portál. Že láva teda vystačí. Tak, poslední blok portálu. Přesně láva vymyšla. Mám portál. Ještě pikex seženu, vytěžím zlato a jdu si pro tebe. Tak, železný pikex. Jo, udělej si železný pikex, ten se ti bude hodit. Ten se ti bude hodit v netru. Potřebuji tak nějak se na ten drperu. Určitě budeš potřebovat železný pikex ve skasi. Určitě budeš potřebovat. Tak. Jinak já už jsem v netru, jo? Jo. Takže to tady užívám. Dochází mi jídlo, ty jo. Naštěstí mám hodně masa. Mám hodně ovčího masa, který je nejlepší. Oh, ne. Ty vrahu. Jo, to mám ranec. Oveska si to mám ranec. Ale jsem na tom dost špatně s goldama, abych řekl pravdu, takže budu já asi jsem muset těžit nějaký tady. 18 zlata krásně. Jenom si počkej na mě. Já na tebe čekám v netru, no, ale nemyslím si, že ty budeš ten, kdo bude mít radost našeho setkání, spíš to budu já. Okej, to si schválně počkám. Ty budeš ten, kdo bude brečet po našem setkání. Okej, mě zajímá, co máš za věci. Jen mě trošku štve, že v netru nemůžu využít tu svoji schopnost, protože na mobi z netru to nefunguje. Tam to bude dost vyrovnaný, takže tady nechci trávit zrovna moc času. No, se mi úplně nezdá. Proč by to tak nemělo být? Můžeš mi říct nějaký důvod? Proč bych si měl jako vymýšlet? Ošálil jsem je už na začátku a... A tak to byla taková kamarádská sranda, ale teď už bych si to fakt nedovolil, veskasy. Okej, uvidíme. Radši si budu dávat pozor. Prosím tě, zbytečně budeš dávat pozor na věci, na které nemusíš a pak tě zabiju. Ale abych řekl pravdu, tak goldu mám docela nedostatek. No to si počkej na mě, já jenom celá hodně. Podle mě víc než ty. Stack? Jo. Ty máš stack goldu? Až tak moc ne, ale... Jestli tak bychom mohli dát sraz v netru a pokecat. Nesi dát sraz v netru na pokec? Já tam ještě teda nejsem, ale už tam půjdu. Až tam budeš, tak dáme sraz, ne? To si píš. A můžeš se mě pokusit zabít, ale pochybuji o tom, že to zvládneš. Že se vypeču nějaké jídlo a jdu si pro tebe. To se zapadá. Hodit. Krásně slunce. Tak, a jdu si pro tebe. Možná. Jen si pojď. Pro jistotu. No, ne. Okej, jdu si pro tebe. Okej. Okej, nevím, kde to jsem, ale tady jsi asi nebyl. O, jsme venku. A kde to jsme? Oh, my jsme zrovna tady. Tohle se nám bude hodit, protože enderpearly budeme potřebovat a máme tady dřevo. Lidi, což je cool. Oveska si, kde seš ty? Možná hnedka vedle tebe, protože v tom bajem jsem taky. Ne. A v takové uzavřené oblasti dokonce. Ale že bys tady nechal zlato, to se mi úplně nezdá. No i když se tak dívám, tak tady si asi nebyl. Ale jsem 100% někde vedle tebe. V tom bajemu, co si ty, tak jsem taky teďka. Teď po mě střílí gas, jestli to náhodou můžeš slyšet nebo ne. Neslyším. Tak a to ten bajom hned u mě. Ten bajom mám taky.
Ne. Okay, to bylo těsně. Jestli aspoň natěžím nějaký goldy, protože ty budu potřebovat. No, já už mám trošku nedostatek goldů a udělám si lepší vybavení. O, teď mám si mu gas. Ještě že stejně bylo veska, se to by nedopadlo dobře. Škoda. No, ne, mám celkem problém. Mě se zničí. No, jsem v pohodě. Beru zpátky. Nice, já mám enderperlu, paráda. O, ne. Využiju tohle bioma a získám si jich pár. Pozbím tady pár endermenů. Cože děláš ty někde ztrácíš čas, nebo jak seš na to? No, dalo by se říct, že jo, tady trošku těžím a snažím se dostat pryč z té pukliny. Byl jsem na tom stejně, veska si. Já jsem se totiž vydal asi špatným směrem. Oh no, teď mě nedropla žádná enderperla. Tohle se mi nelíbí. Já mám dokonce i piglina, doufám, že mi něco vytraduje. Pojď ke mně, kámo. Oh no, já nemám nic zlatý, já jsem měl zlatý boty, oni mi praskly. Já jsem našel druhý portál, veska si. Teď jako jsem našel ruin portál v netru, ale to taky využiju. Určitě ho využiju, prostě kouknu, co tam najdu. Já už jsem ti v patách. Je těž, no, už tak určitě. 10 minut. Tu jsem slyšel tak 10krát, že jsi mi v patách, ale nic to. Oh, OK. Ty mě vidíš? Nevidím, ale jsem hodně blízko. A máte dokonce i endermany. To si možná myslíš, že jsi blízko, ale pochybuju. O, oh, poměru piglini, to ne. Já jsem mega low. Jestli mě zabiju, tak to bude velký fail, ale to se nestane naštěstí. Já uteču do bezpečí. Tady bych měl být safe. Oh, ne! Já jsem nechal ty irony v té peci nahoře. Já se tam musím vrátit. Jen dobře pro mě. No, trošku dobře pro tebe. To bez tak ani nedokážeš využít tuhle výhodu, jak tě znám. Musím si udělat boty zlaté. Tak, výborně. Tak a já už tradím. Co ty? Ty už tradíš s piglinama, jo? To si to moc to nevěřím. Si za kolik goldů? Za těch tvých 5 goldů, co jsi měl? No, ale jakékoliv věci se hodí. Pochybuju, že ti něco tradenou. Pochybuju ve skasy. A ty říkáš, že jsi někde blízko mě, jo? Jo, jsem ve stejné biomu, to 100%. Nevymýšlíš si? Ne. Já už mám 2 enderperly, paráda. Okay, not bad. Ty máš nějaký enderperly, nebo jak jsi na tom? Jednu? Osamělou. A když je přesně seš? To ti úplně neřeknu, protože to sám nevím. Ale v tom biomu, kde jsou endermeni, taky jsem. OK, to zní dobře. Tak dělám si další ingoty krásně. Ty si děláš ingoty, jo? On mi hodil enderperly a dokonce 2. On ti dal enderperly? To si píš. Kolik že jich máš teď celkem? Můžu mít asi 3. Ty už máš 3 enderperly? OK, jo. Tak si traduje, užívej si to, dokud můžeš. To mě přijdeš zabít, ani nevíš, že jsem. Bohužel nevím, kde seš, oveska si, což mě trošku mrzí. Rád bych věděl, kde seš. Do traden ona. Ne, já jsem pasní. Ne, mi nefunguje štít. Oveska si. Já nemůžu ani jíst. Oveska si. Ne. Oveska si, tak pojď do mě, ne? Dělej něco. Ne. Já jsem se měl sudávat. Dělej něco, oveska si. Ne, já jsem se měl sudávat. Dělej něco. Ne, já jsem se měl sundávat ty boty. A dobré, já se můžu vrátit. Jo, to můžeš, to určitě. Díky za věci, ty jsi měl enchanted věci? No, z tradu. Oh, cool. O, ty jsi měl fire resistku, nice, to se jim bude hodit. Díky, oveska si. Některé ty věci se spálily, což je celkem škoda, ale hlavně, že jsem tě zabil. Co pro tebe? Akorát nevím. Ty jsi jdeš pro mě? Kam jsem šel? To spíš asi půl pro tebe za chvilku. Oh, už to vidím. Já tady sejmu zatím dalšího endermana, už mám 3 enderpedly. To ty jsi měl soul speed, oveska si, tak to je cool. To se vždycky hodí. Já jsem se asi nějak zazděl v tom tunelu, že jsem musel se na pickaxe. Tak to bych nechtěl mít takovýhle problémy. Ale já se aspoň můžu zatím získat dobrý věci, tak to jsem rád. Nalazal jsem nějaký věci pigmenům, aby se mnou tradovali, už mám 4 enderperly, oveska si, že jsi na tom? Dobře, vracím se. A mám dokonce jednu tu tvoji super polívku, díky moc. Co ne. Jsem rád, že jsi se mnou podělil. Nejseš takový sobec, jak jsem si myslel. Tady je strašně moc endermenů, oveska si, nevím, jestli to slyšíš rád nebo nerad, ale je tady fakt ranec. Let's go. Yes. Už se dobré tebe. Další dole už mám 5 enderperel. Už se blížím. Už jich mám 6 oveskasy. To jsou šípy. Cool, ty si vezmu. Jo, mám 6 enderperel oveskasy. Já už jsem hodně, ale to jakože hodně blízko. Jo, tomu věřím. Úplně tomu věřím. To už jsem slyšel 1000krát. A nic z toho. Ne. No, já si jsi to ty, já jsem to tušil. To jsem nebyl já, fakt ne. Ale dochází mi irony, oveskasy. Jak jsi na tom ty, s ironama? Víš co, já mám možná lepší nápad. Než tě tam nahánět. Ty máš nějaký nápad? Já se radši sležím ty věci znova. Já si myslím, že by tě asi nezabil s tím gírem. Hodně tvých věcí bylo spálených. No právě. A tady je jedna velká, fakt jakože velká jeskyně. A tam si ty věci sežnu zpátky. Okej, vidím železo. Tady tak si voda. Těž si zatím železo, oveskasy, to budeš potřebovat. Ty mám taky ale železo, ty mám železný ingoty, pecka, ty jsem totiž přesně potřeboval. Krása, můžu si udělat novou sekerku, protože už mám skoro rozbitou. Máme 1,5 srdíčka a máme dostatek ironu na to, aby jsme ho zabili. Mnohem víc ironu jsem si myslel, to se bude hodit. Tak, uhlí krásně, budeme ready. Tady máme 2 endermeny, což je nice. Oh, žádná enderpedla to ne, tenhle mi dropne určitě. Věřím v to, taky ne. Rovnou si udělám novou sekerku, protože tuhle už mám skoro zničenou. Yes, právě teď mi praskla.
znova zabít Endermany, ještě mi chybí tak 6 nebo 7 Enderperel. No tak pojď Endermane. Nice, další Enderperla. O, tenhle ne, taky dropl 8. Co dělá tady tenhle v tom rohu? O, ten byl hodně low. Máme 9. Prosím, dropni mi Enderperlu, kámo. Prosím. No pojď. Ne. Ono, oni do mě jdou 2, jak to, že do mě jdou proba 2? Jeden dole. OK, z toho dropla. A co tady z toho? Ten mi taky dropne nebo ne? Prosím, dropni mi. Máme jich pořád 10. Já tu mám taky problémy jak ty. Nemáš Enderperly nebo co je problém? Nemám vůbec nic, to za prvé, a zde tady mám noc. O ne, já umřu. Tak umře, nikomu to vadit nebude. Všichni budou spíš rádi, když umřeš. O, víš, co je nejlepší nápad? Já se sklám do země, jak krtek, tak. O, nice, 10 Enderperel, nevím, jestli dropla nebo ne. Ještě potřebujeme tak 2 a jdeme pryč. Další Enderman, let's go! Potřeba by mě dropla Enderperlu, jinak mě oveska zpředžene. I když on se nemá jak dostat do Strongholdu, takže já nemusím asi moc spěchat. On zatím nemá no, žádný věděl, věci co tady já dělám. Co tam děláš, můžu to vědět? Kdybys věděl, co já teďka dělám, že tady jsem zakupaný v zemi a čekám, jak bude den. Oh, tak to bych nechtěl muset dělat takovýhle věci. Takhle se strapňovat oveska si, to se mi nelíbí. O, 11 Enderperel. Co tady tenhle Enderman, dropne mi nebo ne? Já doufám, že jo. Teď už si můžu vydat do Strongholdu, prosím. O, nice! Máme jich 12. S jídlem se na tom celkem špatně, ale to nevadí. Musíme se jít podívat po nějaké fortresce, jo. O, yes, já už mám den, konečně. Jsme na tom tak špatně, že musíme jíst syrový vepřový maso, lidi. Zbouchala se stal kanibal. Jo, jo, bohužel je tomu tak, protože mi nic jiného nezbývá oveska. Oh, nice, mám fortresku! OK, OK. Tohle se mi začíná líbit. A já mám díky tobě i faradezisku, což je cool a moc ti za to děkuju. To se mi bude na blaze hodně hodit, oveska si. Oh, ne. Až budu mít aspoň armor železný. A dokonce vidím i blaze spawner. Fakt děkuju. Z velké části je to tvoje zásluha. Jsi na sebe pyšnej? No, moc ne, ale aspoň mám nějaké věci teďka. Nějaké trapné věci, ne? Jako deto. Už mi zase železo. Ty. Co bereš jako deto? No, aspoň železný dír. Já beru jako deto Fudia. Aha. A to nemám ani já, ale. Takže nemusí to být aspoň zase tak špatný. Každopádně už jdu do blazu, no. O, vítr. Do mě jde vítr. O, žádná blazerka, to ne, žádná blazeroda. Zase žádná? Jak to? Tenhle blaze mi drobne blazerodu na 100. Nice, máme první. A musím si pospíšit, už mám jenom na minutu ten faradezis, to ne, to ne. Musíme zabít rychle, minuta a půl mi zbývá. Další dole a zase žádná? Jak to, že mám takovou smůlu ve skasy? To si nezasloužím. Smůlu pro tebe, ale štěstí pro mě. Jedna ze tří nebo ze čtyř blazů, to nemyslíš vážně. Už mi fakt dochází jídlo, už mám jenom nějaký zbytky. OK, dvě blazerody. O, tři. Let's go, let's go. Cítím to. 4. Teď to začalo dobře padat. 4, nice. Už máš aspoň full iron ve skasy, nebo jak jsi na tom? Jo, ten už jo. A diamanty máš? Ne. Bohužel. Celkem trapas. O, prasátka. Tak, a jsem se tím až tak špatně, že zabijím, protože jsi taky kanibal. Já jsem low oveska si, já jsem hodně low. Zbylo mi jenom 2,5 srdíčka, mohli mě zabít blazové. Naštěstí jsem to savenul. Další blaze roda, mám jich 5. A ještě jedna, padám odsaď pryč. O, mám jich 6, já utíkám. A už vím, kam utíkám. Zpátky do toho portálu. Můžu to vzít turma. Ty se už vracíš, jo? Já na tebe asi počkám. Ano, vracím se oveska si, jak jsi na tom ty? Už mám železný armor, železné věci, sekírku na tebe. O, počkat, někde tady jsme narazili poprvé na oveskase. Oveskasi, jak ses ty dostal z toho svého portálu ke mně? To bys si chtěl vědět, to ti neřeknu. Ale mohl bys mi to tam nějak naznačit, ne? Počkat, co je tady tohle? Tady je nějaká ulička, oveska si? Ty jsi vykopal nějakou cestičku, nebo co to je? Možná. Nebo to tady bylo takhle vygenerovaný, mám jít až do konce, nebo ne? Ne, nechoď, to se neoplatí, tam je slepá ulička. Je to fakt slepá ulička? Já jsem tam procházel a to je slepá ulička. Jako vypadá to tady dost zajímavě, ale pak jsi se jistý, že je to slepá ulička, že na konci nic není, protože proč by to nějak někdo těžil tady tohle? No, to bude slepá. Tam nechoď, to se neoplatí ani tam chodit, to. Fakt se to neoplatí? Ne. Jsi si jistý? OK, a ty jsi někde u toho tvýho portálu, nebo ne? Já ho totiž nemůžu najít, ten portál tvůj. Jestli byl na konci té uliči, tak já ho nemůžu najít, to veskasy. Jako jsem poblíž, no a ty tak tam žádný portál není. Já jsem totiž nemohl jsem najít, poblíž, takže já doufám, že poblíž nejseš. Nevím, tyjo, veskas. Já už jsem v Overworldu, veskasy. Ona. Ty jsi kde vůbec? Možná nejsi ten netopír? Okay, ten netopír nejsi. Ne, já se nemůžu proměnit v netopíra, veskasy. Ale nemám jídlo. Nevěřím od začátku. Potřebuji si získat jídlo. To je jenom dobře, jdu si pro tebe. Já jsem na tom hodně špatně, oveska si. Že ty jsi u portálu, jo? Jo, jsem u portálu. V normální světě, u. Jo, jo. Jak jsi na tom, ty oveska si? Oveska si, co děláš? Oveska si. O, fakt, že jo. Fakt, že jsi to ty. Co jsem jsi já? Na 100% černá ovce. Nejsem. 100%. Nejsem oveska si. Nejsem. No je jasně. Mám bych zabou ovečku jen tak. Jak jsi to mohl odhalit, že to jsem já? Ty jsi mi sebral sekírku, co jsem navyhodil. Jak tě napadlo bouchnout do ovečky vůbec? Proč boucháš do ovečky? Bohužel, to jsem musel udělat, ale
vole, našel jsem tě. Takže já nemám vůbec prasátka. Žádný, já nemám vůbec žádný jídlo to dneska si. Oh no, já jsem hrozně lol. Ani moje polévky už nemáš? Ne, to jsem musel, sníst taky. Takže takhle. Ty běžíš furt za mnou, jo? Jídelka. No, já se tě stejně nějak zbavím, uvidíš. Koukej se, co zatím dělám po cestě. Koukej se, pum. O ne. Ale dokonce ten tvůj blog z minula. Sorry, že to musím dělat. Ne, za to zaplatíš. Já? To spíš ty budeš ten, kdo za to zaplatí. Fuj, běží za mnou. To je nějaké další prase. No to si furt mě sleduješ, nějaké... jo? Furt mě sleduješ, okej. Nějaké prasátko. Pavouk, ten se hodí. A nejsem ten pavouk nahoru já? Ne, moc ne. Vidím tě, jak běžíš, takže. Když myslíš o veskase, tak si to myslej. Potřebuji totiž luk, takže každý pavouk se hodí. A máš šípy? Ještě ne, ale ty se sežil. Nemáš šípy? Ajaj, to není dobrý. No ne, ty jsi zase něco proměnil. Enderman. Já? Neproměnil veskase? Protože tady to je creeperů. Co to je? Trošku problém, trošku větší problém. Tolik mobů tady. Skeletoni, pojď sem, skeletone. Možná jsem jeden z těch skeletonů já o veskase. Jo, na mě útočí každý mob. Jeden z nich můžu být já, a jenom o tom se. Třeba nevíš. Enderman, to úplně moc nepotřebuju. Je fakt strašně moc pavouků. Další skeleton, let's go. Jde další, třeba ještě nějakého psa, bys mohl ochočit. Tak, šípy, to máme šípů 6, ok, to není špatné. Další skeleton, okay, nevidím tě, ty jo. Vůbec já nevidím. Taky ne, ale. Ale to je akorát dobře, to je jenom dobře. No já tě potřebuji najít, protože já potřebuji portál. Ale taky bys mě potřeboval zabít, ne? Ty dávají damage, tady těle pavouci. Oho! Hádej pako, vidím. Ne! Pocat. Jak to, že mě viděl zase? Jak je tohle možný? A zkusil si. Já nevím, co mám dělat. Udělám luk, rychlově. Já si taky potřebuji udělat luk právě. Tak zatím se ho vycraftí, ok? Já třeba seženu nějaký pavouky pro sebe. Já ti ukážu ten nejrychlejší crafting, co jsi kdy viděl. To bych chtěl vidět. Už bys měl začít craftit to veskasy. Tak, mám ho. Já mám tady krásně od toho druhého slotu a jdu pro tebe. Dochází mi jídlo celkem. To se mi nelíbí. A furt jako ještě mám, je pohoda. To je dobře, že máš jídlo, to jsem rád. Ej, láva. Tam nechoď k té lávě, ok? Do té lávy totiž nejsem o veskasy, fakt ne. Slibu. Až skeleton. Ten má větší prioritu než ty. Čem má větší prioritu? Skeleton. Ale v čem? Jako proč jdeš po skeletonovi a ne po mně? Jestli se můžu zeptat. Protože potřebuju šípy na tebe. Ty potřebuješ šípy, ty nemáš, jo? Tebe zabiju moc lehce, to se ani nedá bavit. Mě a zabít lehce o veskasy, nevtipkuj, jo? Nevtipkuj. Tak, 11 krásných šípů na tebe. O, vidím tě. Ty mě vidíš a odkaď. Někde tu jsi, na 100%. Ty si vymýšlíš o veskasy, to bych viděl i já tebe a já tebe nevidím. Teď lžeš, teď na 100% lžeš. Je tady v té lávě nejsi. Jo, nejsi taky ty, tohle taky nejsi ty. Jeden z těch mobů si ty na 100%. Jo, jo, určitě. I skeleton ten se hodí. Nevím, jaký moby myslíš, ale určitě o veskasy. Víš co, já běžím do té vesnice viděl? Se mrknout ještě. Vesnice, jo. Zpátky, no, do té vesnice si zaběhnu. Je to hned kousek u nás o veskasy. Já jsem v té vesnici. Jestli mi nevěříš, tak lžeš sám sobě. Potřebuji si tam hodit vypálit nějaký maso, víš? A už tu vesnici taky vidím. Ty vidíš? Easy. Jak to, že ji vidíš? To ne, tohle není možný. Já vždycky někam jdu a ty to vidíš. To fakt nemyslíš vážně. A potřebuješ nějaký irony. A trošku si pes nějaké to jídlo. Asi nejsi ty, ale. Já už jsem v té vesnici o veskasy. Bože, by si to byl ty? Co jsem já? Tak nejsi, škoda. Nejsem. Jak říkám, já jsem v té vesnici o veskasy. A tam se chystám jít. Ne, to nemyslíš vážně, nejdeš tam, že ne? Bohužel myslím. Ještě si peču nějaké to jídlo, nějaké tu prasečí masíčko a jdu tam. To se bude hodit o veskasy. To se bude hodit. To se bude hodit. Jo, vlastně ty jsi postel na draka, ne? Se. Možná o veskasy. Možná jo, možná ne. Nebo ti to víc spojovat, že bys to dokázal. Já? Ty si myslíš, že já nedokážu zabít draka postelema. To si o mě myslíš, jo? Jdu se podívat, jestli tam jsou postele nebo ne. Běž. A jestli ne, tak si taky zeberu. Nebudeš litovat. Spousta mobů tady, ale. Další prasátka, ok, to se hodí. Easy. Tak, a kde pak si ty? V té vesnici o veskasy. Možná. Jo. Možná ne. Ale Iron Golem, ho si možná zeberu. To ne, to jsem si chtěl vzít já. Já totiž potřebuji irony, ale asi to vyřeším jinak. A nebuď už říkat jak, jo? Mám totiž skoro praslý vybavení, ale naštěstí jsem to vyřešil po svém. Tady je kovárna. OK, velmi nice. OK, železo. Tam bylo železo? Jo. Kolik? 6 železa, krásně. To snad ne. Měl jsem tam asi jít, jo. Konečně. Ty jsi nebyl v té vesnici? Já jsem tu kovárnu nemohl najít. Ne. Nebo těžko říct. Jsem vrátil zpátky do té. Jako já jsem poblíž té vesnice, nebudu ti víc specifikovat kde, ale jsem poblíž, OK? Nebudu ti to víc specifikovat, přece jenom jsi můj nepřítel. Takže nemůžu ti to říct úplně přesně, ale jsem poblíž. To máš pravdu, nevím kde pak jsi, ale... Ale co? Jak si tě najdu. Jo, to najdeš, to fakt zvládneš o veskasy, to určitě. A myslíš, že můžu být i Ender Drak, nebo ne? O ne, já to jsem nemyslel, doufám, že ne. Doufám, že... Koho bys potom ale zabíjel sebe? Ha ha ha.
Bez mě vlastně lehké, takový noob jako ty se sám zabít to. Co? Já jsem noob, oveskasej, to jsi přehnal oveskasej, kdeže seš? To je vesnici, já jsem noob, jo? Jestli přijdeš, tak jsem mrtvý, na to se připrav. Když přijdu, tak jsem mrtvý, chceš mě rozesmát, já si srandu ze mě, nebo to myslíš vážně, co teď říkáš? Dneska není apríl, oveskasej, na takovýhle hloupý vtipy. Já a mrtvej, kvůli tobě, to určitě. A tak nějaké další prasátka zabiju? No, zabij si prasátka, aby se ti to nevrátilo. Neboj, vypekám tam nějaké jídlo krásně, tady mám malé, tohle prase nezabiju, to ti nechám, až tak krutý nejsem. Jo, ty já nejsi krutý, to určitě, ty jsi velmi krutý, oveskasej. Já už jsem zpátky u pecí, výborně, pak si ty. Já kde jsem? No, možná blíž než si myslíš. Ne, já to mám moc málo železa. Káš? Okay, tak to nejsi ty. Já se tak trošku bojím, protože nevím, co můžeš být ty a co ne. Těžko říct, oveskasej. Tolik mobů kolem mě. Ty jsi v té vesnici? To si píš, že jsem. OK, to je cool, tak si to uži. To je. OK, jídlo už mám vypečené. Ty jsi spekl jídlo? Hold up, co to bylo? Co se stalo? Tady se někdo zranil. Tak to nevím. To nevím, kdo mohl být. No ne, tak se tady nikdo nezranil. Tady akorát vesničan dělá zvuky. No, tak to je dobře. No, bohužel. Ty jsi něco pekl v peci, oveskasej? Pekl, no, pěkně prasát. A neměl jsi tam nějaký uhlí? Fakt, že jo? To by zmizelo uhlí z té pece. O ne, já tě vidím. Kde? Ty mě vidíš. Já tě vidím zase. Jak to, že mě vidíš? Mám lepší nápad na tebe. Co mi chceš udělat? To ti neřeknu. Aha, a tady jsi. Já jsem se tady dohitoval. Oh no. Ty po mě střílíš. Těsně. Ty po mě střílíš dík za šípy, ty budu potřebovat to veskasej. Ne. Třeba po mě ještě, tref mě. Je to nějak vychytám tady tenhle shot. Dobrý shot, oveskasej, díky za šíp, nevím kde je. O, díky za šípy, já je potřebuju. Díky, oveskasej, jsi skvělej lučí. Na tebe. Skvělej lučíšník. O, skvělá trefa. Ty máš spektrál. O ne. Skvělá trefa, veskasej. No nemám jídlo. O ne. Děkuji za boost. Není zač. Vůbec není zač. Co děláš? Ty teď nemáš vodu, co? To by bylo špatný, kdyby ti někdo třeba zapálil lávou. O ne, už slyším, jak to klikáš. Jako mi nedělá problém si zebrat nějakou jinačí vodu, že? Ježíš, okay. Zase trefa vedlo, veskasej. O! OK, hit. Sakra. Krásný shot na tebe. Ne, to nejpá dobře. Beru vodu. Jdu si pro tebe. Nechoď, prosím, nechoď si pro mě. Oh no, oveskasej. Ale zase ahoj. Do mě. Když zase do mě, proč mě nenecháš chvilku na pokoj, oveskasej? Jsi nějaké železo s tou golema nebo co? Kde pak jsi? Já? Já tam úplně nechci jít, ale... Utekl jsem z té vesnice, oveskasej. Jo, tak to ti mezi tím si udělám hezký Endro oči, abych už mohl začít hledat Stronghold. Tady mob budeš ty. To bys tak si ty. Kde jsem, pro boha, veskasy, co si zase nalháváš? Může by ne? No jasně, že to ty, pojď sem. Kde jsem? Jde za tebou. O, ty jsi za mnou, jak ses tam dostal? Jak ses dostal za mě? Yes. Nic mě nevzal. Ale děkuji, že jsi mě nechal natěšit aspoň nějaký hejbil, abych si mohl udělat jídlo. Ten si musím nechat. Tahle vesnice je moje, sem se nedostaneš. Jo, myslíš, tak ne, no. Kdyby se ta kovárna krásná. Mě to vůbec nevadí. Mně to vůbec nevadí, že jsem ji nenašel. No a plavej. Oh no. Krás. A došly mi šípy. To by už došly šípy? Trošku problém, ale... O ne, takhle, o ne. Okej, okay, jakým je to směrem dobrý, já už aspoň nevím, jaký směrem je Stronghold. Děkuji, že mi to ukazuješ. O, taky jsem myslel, nevadí. Not today, krásný achievement. O, spektral, okej. Okay. Ten se bude hodit. Já potřebuji teda ještě nějaké pouše na tebe, ale nějaké polévky krásné. Já bych byl za chvilku ve Strongholdu, veskasej. No jestli tam budeš ty ve Strongholdu, tak já budu taky. Pochybu. Takže já tě nenechám odejít. O tom pochybu. Ty mě sleduješ nebo jak jsi na tom? Jo. Já jsem ti setřásl, jestli se nepletu. No ale vím jakým směrem a hlavně vím jakým směrem je portál. Jo a jakým? A tam kam jsi šel, tak tam je. Když myslíš. Já jsem viděl i to oko, takže mě neošálíš. A potřeba ještě nějaké další šípy. Já jsem tě teda ztratil, ale jdu k portálu. Když myslíš, tak tam jdi. Natiž mi nějaké maso. O ne, o já jsem jenom slyšel tu včelu, jak umřela, nebo co to bylo. A čeho se sleknu, mě nebo té včely? Já jsem se vlekal, co tam bylo, než se otočím. O ne. Oh no. Takže láva je teďka moje, jo? To snad ne. Já věřím, že po cestě nějaký lava lake ještě najdu, takže mě to vůbec nevadí. Tak, mám další bucket. Děkuji. No, ty jsi dostatečně daleko, takže já zatím pošlu další oko, je to furt stejným směrem. A ono mi prasklo. To snad ne, teď musím doufat, že tam jedno bude. Oho. Jak je na tom oveska, co tě nevidím, ty jsi zase někde vzadu. Klasika, tyjo. Tebe se třeba je hodně lehký. OK, jsme tady krásně v tom bajemu, co potřebuju. Proč? Takže. Ne, ty si uděláš zase ty polívky, že jo? To si píš, ty ani nevíš, jak se dělají. No, vím, že se tam dávají kytky a houby, ale tím moje znalost končí. Dává se tam červené kvítko. Červené kvítko, to je prostě to nejlepší, co tam můžeš dát. Fakt, jsi jistý? Ty si nějak nevěřím, oveska si. Ne, já jsem ti lhal, to žlutý.
to je taková ta, nevím jak se jmenuje. Já si to vařit nebudu, já radši uteču do Strongholdu a ty si budeš mezi tím vařit tady ty své polívky a drak už bude mrtvej. Co se děje, ty jsi mě ztratil? Já jsem ale umřel na creepera. Počkej, ty jsi v nějaké kejvce, chápu to správně? Ne. Trik. To ne, tady je taková ta vzácná obrovská budova, nevím jak se jmenuje přesně, ale... No way, taková ta říkaj, že jsi našel mansion. Našel mansion? Tam to půjdu vylutovat, tam najdem dobré. Tak počkej, to si taky najít. Je to směrem jak je Stronghold. Nahoře totiž může být jedna hodně vzácná místnost a pokud tam bude, tak si ten největší laker, co jsi kdy viděl. To je snad 0,001% na to, že tam fakt něco jako bude. A jak velká šance to na to, že se tahle ta místnost spavne? Nebo jakože tady tenhle ten barák? Hodně malá. Já v celém mojem hraní Minecraftu za těch 8 let jsem ji našel jedenkrát nebo dvakrát. To je fakt strašně malá šance. Sváně se ptejte v komentářích, kdo z vás někdy mansion už našel? Kolikrát si sváně mansion našli? O ne, ta místnost tam nahoře není, ale i tak je to hodně vzácné. Ale i tak tady můžou být dobré věci, ne? Ve věci tam jsou celkem špatné věci. Nebudu ti lhát, ale já si sváně pojadu nahoru. Ne, já běžím nahoru jako první, já tam běžím. Ono je to totiž úplně, ale úplně nahoře. Na střeše. Jsi si jistý na 100%, že tam ta místnost není? Jsem si jistý. Nebo teda, nejsem si na 100% jistý, ale myslím si, že tam není. To se s vámi nepodívá. My jsme jenom 1000 bloků, 1500 bloků od spawnu, že tady tam OK. To je velmi nice. Sváně jdu nahoru a jdu se na to podívat. O, počka. Ale tak to nejsi ten naštěstí. Tady je čestka, jsou tam hodně špatný věci. Hodně špatný, abych řekl pravdu, Oveska jsi mi nelhal. Ne, já jsem teď mám poslat dvě oči. To ne, to nemyslíš vážně, doufám, že neprasknou. O, ani jedno neprasklo, nebo možná jedno prasklo, ale budete někde na zemi. Já už jsem úplně nahoře, a kde má být ta místnost? Já jsem na střeše. Ta střecha je rovná, Oveska si. Kůčka, OK. Já musím jít vzít ten droko. Ty jsi mě viděl? Jo. Je tam ta místnost, nebo ne? Tady jenom spawner a nejsem si úplně jistý, viděl ještě diamantový blok, ale... Tak to zatím hledej, já zatím běžím do Strongholdu, OK? Já se zatím kouknu, jakým je to směrem, rovně, paráda. Ne, už mám jenom 10 očí. To ne, tohle se mi nelíbí. A možná tady nenajdeš, ale potřebuji chviličku se na něco podívat. Jestli je tohle fakt ono. Počkej, jako ty jsi v tom menšnu? Hodně blízko. Ty nejseš v něm. Tak. Jsi si jistý, že nejseš vevnitř? Ne, trošku se teďka bojím. O, to jsi nebyl ty? Tak to zatím prozkoumávej, Oveska, já ztrácej čas, já běžím do Strongholdu, nebudu s tebou vůbec takhle marnit svůj drahocenej čas. Sypi, že to je prozkoumám. Když se bude diamantový blok, tak jsem vyhrál. To určitě, to tak. Pochybuji, že tam nějaké je, tvoje znalosti Minecraftu nejsou zas takový, abys všemu rozuměl. O ten vlast Totem of Undying sehnat, to by nebylo špatné. No, jestli ho najdeš, tak to budeš mít hodně velký štěstí, ale pochybuji o tom. Já už se blížím ke Strongholdu. Šípu mám dostatek na věže, takže zabít draka bude celkem lehký, si myslím. Jedna? A co v ní je? Špatné věci. Já už jsem jednu bednu tam našel a nebylo tam nic moc dobrýho, takže jsem se na to vykašlal a šel jsem hledat Stronghold. Co to vidím? Já vidím láva jezírko, takže si zase můžu nabrat lávu do svého kýblíku, takže Oveska si nemyslí si, že nebudu mít lávu na tebe. I když já tam radši dám vodu, to se bude hodit víc do endu, kde mě náhodou vyhodil drak. Pošlu si další oko, pořád tím stejným směrem, takže nebudeš muset moc pátrat po tom portálu. Velmi nice, to se bude hodit. Ne, to je trošku problémy. Zabijou tě nebo co? Ne, to doufám, že ne. Myslíš, že tě nezabijou? Já si myslím, že jo, Veska si. Ty nedokážeš fightit ani se mnou, na to s mobama. I když já jsem lepší než mobové. Počkej, v endu. V endu. Ne. Drak bude mrtvý dřív, než se tam dostaneš. Tak, tady je farma, tady je taky nějaká farma, tady je dokonce creeper. Já pošlu další oko. OK, už to trošku zatáčí, takže se blížím. Neprasklo ještě, že tak, už jsem se bál. OK. Co je, našel jsi něco? Zlaté jablko. Počkat, jako enchanted golden apple nebo klasický? Klasické. No, tak to není nic extra. O, tady je vězení, OK. Tam jsem už dávno byl, Oveska se, ale musel jsem ho tam utíct pryč. Nebo možná na teď si nejsem jistý, jestli jsem tam byl, ale myslím si, že tam nic moc dobrýho nenajdeš. Akorát ztrácíš svůj drahocený čas a já získávám pořádný náskok. Takové diamantové vrnění by se mi hodilo. No, to možná jo, ale stejně tě potom zabiju, bude moje. OK, neprasklo dobrý. Já už se blížím ke Strongholdu. Pomalu, ale jistě, jak se říká. Teď jsem v biomu, kde jsou vysoký smrky, ty jo. Dám ti takovou malou radu, nevím, jak se tenhle biom jmenuje, ale jsou takový obrovský vysoký smrky. 2x2 tlustý. Tak máš takovou malou nápovědu, až budeš hledat Stronghold. Přesně tady to někde je, Oveska si. Někde, kde začíná tenhle ten biom, tak je portál. Protože já už jsem těsně na Strongholdem. Okej, jdu ti v patách. Ty už vyrazil z příště tvojí budovy, nebo co? Teďka to prevyrážím. Tak jako nebylo to zase tak daleko, ale jako nebylo to zase ani tak blízko. Okay, jsem musel jít tímhle směrem. Už mám jenom 9 očí, takže potřebuju, aby tam aspoň 3 byly. Uvidíme. Držte mi palce, lidi, jinak to bude docela na nic. Je to pode mnou. Tady je to oko, paráda. Oh, ne.
Takže si říkal ten biom, velké břízové stromy? O, velký takový ty tmavý, z toho tmavýho dřeva, nevím jak se jmenuje, to jsou břízy asi, jo. Tmavé, okej, tak to není, to jsem ještě špatně. No, musíš projít skrz ten normální biom, pak je tam myslím nějaká louka, nebo jsou tam břízy, jo, musíš skrz břízy a za těma břízama jsou takový velký smrky, 2x2 tlustý, hrozně vysoký, myslím si, že to najdeš, ale než to najdeš, tak já už budu mít dávno zabitýho draka. To uvidíme, to bude trošku boj o čas, ale možná ještě stíhám. Oh no, teď si vzpomínám, že jsem nahoře tu vstupu nechal crafting table. No, vracet nahoru se už nebudu, abych ho zničil, ale vesměs má takovou nitku, za kterou se může chytit. Nevadí, nevadí, drak už bude dávno mrtvej, než to najde. O, oh, stronghold, paráda, mám ho, mám ho. Oveska, si už mám stronghold, jak seš na tom ty? Celkem špatně, myslím, že jsem došel úplně jinam. Ajaj, tak to se budeš muset vracet, co? Já už hledám portál, ale to nebude zrovna nejlehčí. Tenhle portál je v trhlině, to nemám rád. Tady je strašně moc lávy, pod tím tam bych nechtěl spadnout. Ještě, že mě to nemá kdo zhodit, když ty není Oveskas. Ty, kde je ten portál? Aha. Krásně čas pro mě. Ale žádný čas pro tebe, Oveskasy, žádný čas pro tebe. Já už to musím co nejrychleji najít. Ale to se prostě nedá. Pojď. Nice, už mám portál. Oveskasy, už by si měl pospíšit. To ne. To nemyslíte vážně. Ono mi to vyjde. Ono mi to přesně vyjde. OK, Oveskasy, jakže seš na tom? Ty jsi zapal Ender portál. Jo, jo, už jsem ho aktivoval, Oveskasy. Už jsem ho aktivoval. Okay. A když říkáš, co? Vykopal jsem ti tady ten spavner na silverfishy, takže jakmile sem dojdeš, tak tě tady nebudu otravovat. Ty jsi říkal vysoké stromy, že jo? Jo, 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 ale nevidíš tam žádný crafting table, že ne? Ne, úplně kde přesně, ale jsem ve vysokých stromách. Oh no. Jsem tady, jsem v tajze. Tohle se mi nelíbí, ale víš, co bych ti dal za radu? Ulož si postel, než půjdeš do toho, než půjdeš do endu, protože tě tam můžu zabít. A já si myslím, že tě tam zabiju. No nic. Že bys si já skáču do portálu, jdu zabít draka. Nebudu s tebou ztrácet čas. Už jsem v endu. To se mi nelíbí. Co se ti na tom nelíbí? Prostě jsem lepší než ty. Lezl jsi do endu, nebo tam mě někde čekáš? Už jsem v endu dávno, už jsem v endu. První věž dole. Easy, jak seš na tom ty? Druhá věž dole, tyjo, Oveska si dneska to tam padá. 2 šípy a 2 věže dole. 3 šípy a 3 věže dole. Takhle se mi to líbí. Já totiž nemám zrovna 2x nejvíc šípů, ale jde mi to dobře. Bum, 4 věže dole. Ty využíváš ty moje šípy teďka. Jo, jo, využívám ty, co jsi mi dal. Nebo jako ty jsi mi je nedal, ale... Obavíme, jak noobsky střílíš, takže jsme je prakticky dál. To uvidíme v endu. No to uvidíme. Teď se mi nedaří vůbec zničit jednu věž, takže já musím vyplavat nahoru po vodě a zničím to z vrchu. Musím šetřit šípama, jo. Teď získáváš čas, Oveskasy. To získávám, no, ale doufám, že ho využiju. To pochybuju, znám tě. Bum, další věž dole, krása. Drak tady lítá rovnou pode mnou, tohle se mi nelíbí. Jak jsou na tom ty věže, jo? Já už si myslím, že už jich tady moc nezbývá. A už jenom tam ta vysoká a myslím, že jsme to měli mít, ale já nevím, jestli dokážu trefit z takové dálky. Pochybuju, jo. O kousek. Ne! Co teď? Nice! Pecka! Tak teď už bývají jenom tyhle ty nízký věže asi. Já vůbec nevím. Oho! Okej, okay, to bude našel ten crafting table nebo co, Veskasy? To si píš, že jo. A dokonce tvůj nice. Okej, nechá tam pěkně dotec vodu a jdu si pro tebe. A zbývají mi poslední dvě věže. Ty dvě nejlehčí. Nebo možná už jenom jedna, teď si nejsem jistý. Krásně v endu, Ace Spy Achievement. Ty už jsi v endu? Ne, v endu ještě ne, ale ve Strongholdu. Oh, tak teď ještě zbývá dlouhá cesta. No, ne, ale teďka je ten portál. Kam já už nemám šíp, jo, Veskasy, hodil by se mi nějaký, nechceš mi nějaký přinést? No way, okej, okay. Možná jsem to našel tou portálovou místnost za minutu, co jsem vlezl do toho. To nevěřím. Už máš draka zabíš, nebo co tam děláš? No, věže už jsou dole, ale nemám šípy, takže ho teď nemám moc jak zabíjet. Drakovi se nějak nechce přistát, to se mi moc nelíbí, Oveskasy. To by se to asi líbí, mám co? Mám jednu super polévku na tebe aspoň. Ty jako neseš mě polívku? Ne, to se nechám sobě. Dobře, musím za tebou. Ty už jdeš za mnou? Čas. Už musím za tebou. To ne. Oh, drak přistává, tohle jsem potřeboval. Oh, ne. Už si pro tebe. Pojď sem. Já už jdu do něj, Oveskasy, já už jdu do něj. A já jdu po tobě, takže se připrav. Ty už se jako blížíš k drakovi? Už je vidím, už ho vidím, jak to zabíš. No jasně, že tam si už tě vidím. A kde jsem podle tebe? To ti neřeknu. A víš, kde jsem já? No. A to si nemyslím, jestli víš, kde jsem já. A víš kámo, vůbec, kde jsem, Oveskasy? Víš vůbec, kde jsem? Jsi 100% jeden z Endermanů, ale a víš, jaký? Teď jich běhá hodně kolem tebe, ne? To běhá, ale nezabíjí. Že ses na ně nekoukl, kdyby ses na ně koukl, tak by do tebe šli. Že bys hen to byl ty? No, možná to jsem já, ale... Asi to jsem já, Oveskasy, já si myslím, že mě stejně brzo ztratíš. No jasně, že jsi to ty. Víš, kde jsem teď? 3 Endermana tady jsou. Jeden z nich si ty. Víš, jen to byl ty? Ty jsi dělal tak daleko. Ne, nehituj ho, hlavně ho nehituj, Oveskasy. Hlavně ho nehituj. Já něco zkusím. To
nejsi ty. Ty jsi do něj hitnu? Možná. Umřel. A nejsem ten druhej, co je u tebe? Ty mě šálíš. To nejsi ty. Nešálím tě. Abych si nedovolil. To si ty. Nebo nejsi. No, jestli to budeš ty. Ne, ještě drak do toho. Ne, ne, ty máš sekiru v ruce. Ne. Co je, oveska si? Ne, ne, ne. Oh, ne. Nice. A tohoto gólu nepovyužiju. Ty jsi mě ošálil. Tady zůstaly ender perly. Cool, ty se budou hodit. A, ale ještě předtím, než zabiju draka, tak udělám jednu věc, a to, že ti zabiju psa. Jeden tady sedí. No, už nesedí. Já si nasadím hezky full armor a tu se pokusit zabít draka. Už zbývá jenom půlka životu, takže bych to měl dát jak nic. Vidím tě. O ne, o ty mě ne, vidíš, ty mě tak si užívej to, že mě vidíš, oveska si. Tak teď to bylo mega close. A tenhle enderman nejsi. Nejsem, oveska si. Teď mě zachránila tvoje enderpedla, mohlo už být po mně, mohl jsem být ve voidu. A i tvoji polívku jsem využil. Tak všichni na mě dívají ti endermeni. No jo, oveska si, to asi tvým skinem, který vypadá docela divně. Říkáš mojím skinem, dívej se, taky krásný skin. Už stačí jenom, aby přistál drak a myslím si, že bude po něm. Co se děje, oveska si? Ne, co se děje? Ne. Ty enderman. Jdu zpátky, to stíhám. To ještě stíháš. Drak zrovna přistává, tak já to musím využít. Let's go! Dávám mu dobrý hity. Doufám, že to bude co nejdíl. Protože já musím dát co nejvíc hitů, než odletí. Jak mu odletí, tak zase budu se čekat a oveska se mě pokusí zabít. Každopádně už má míň než polovinu. Nice, let's go! Takhle se mi to líbí. OK, ten je hodně dlouho přistátej. O, hodně jsem mu vzal. Fakt hodně jsem mu vzal. Co tady děláš? Koukej, oveska si, zabiju ti psa. Nezabiješ, pokud budu utíkat. Dostal hit, on šel do mě. Ne. Padl jako hrdina, ne jako ty srab v boji. Počkej. Ne, ještě se to ty. O co se snažíš? Oh no. Kde máš apeček? Já? No docela dost, popravdě. Jako nemusím utíkat, kdybych nechtěl. Ne, jo. To ne, tohle se mi nelíbí. Oh, ne. OK, já jsem přežil, to je hlavní. Ještě tady je pořád šance, že se zabiju. To je docela velké, nemám žádný jídlo, veska si. No, kdyby si viděl, kde mám já HPček a kolik jídla. No, ty máš u sebe jídlo? Ne. Já si můžu vlastně udělat polívku. Díky tobě. Ty jsi mě zachránil, veska si. Já už jsem neměl vůbec žádný jídlo a ty jsi měl naštěstí sebou hodně hub, takže děkuju. Ne, kde pak si? Tak já enderman nebo už tě vím. Oh no, zase, proč jsi zase za mnou? Ne, já se nemohu sprintovat. Aj. Ty jsi umřel? Jo. Ale pro mě ještě šanci. Máš pořád šanci, jasně, oveska si. Nevíš, co chystám. Oveska si, vidím tě. Já tebe taky, ale. Nemáš moc dobrý věci, ty jo. Fakt moc dobrý věci nemáš. No. Ale mám jednu myška věc, kterou ti může zabít. A jakou by za mnou věc nechodíš? Myslíš? Tak OK, já nepůjdu k tobě, já půjdu k drakovi, až půjdu přistát, tak ho zabiju. To mě stačí. O ne, běž si pro draka, běž si pro něho. To je lepší nápad. Pro nejhorší případy mám enderpearlu, abych se odportnul. A drak přistává, krása. Já ho hituju. A kde seš ty vůbec? Daleko. Oh no. Ne, to ne. Tebe to nezabilo. Pojď tě zlápek. Veska si polovina. Ne, on umře. Víš, že jsi mi pomohl s drakem. Odletěl drak nebo ne? No, ty jsi mu dal docela dost hitu, odletěl. Ještě má tak procento životu. Je to tak procento. Teď už ho sejmu a nikdo mě nezastaví. Já potřebuji, aby ještě jednou přistál a myslím, že už bude konec, ale on si nějak dává na čas. On přistává. Ne. Běžím, let's go. Drak je dole. Ne. Máš posledních pár momentů na to mě zastavit. Posledních pár momentů. Ticho. Poslední moment. Jo, za rukou, nice. Oveska si, pojď se za mnou podívat. Já mám normálně axolotla, tyjo. Ten je úplně překrásný, to musíš vidět. Koukej tam ve vodě před tebou. Takže ty mě takhle budeš scházet, jo? No, já jsem tě chtěl jenom trošku zdržet, protože potřebuji zabít draka, co nejrychleji dokážu. A mě neutečeš. Tady těžím dřevo na tebe. Jo, tak si těž dřevo. Těž si ho. Já budu zatím zabíjet draka. A jdu si pro tebe. Oh no, ty mě vidíš, já tě taky vidím, ty jo. Tohle se mi vůbec nelíbí. Možná stíhám meč. 100% stíhám meč. Počkej, ty si jako uděláš meč a jdeš mě zabít? To nemyslíš vážně tohle. Mě neutečeš. Ne, ty už běžíš za mnou. Že bych tě nechal. Nechám tě. Ne, pojď mě zabít, oveska si. OK, jdu tě zabít, tady byla jeskyně, ale když chceš, tak tě jdu zabít. Jo, já chci, bys mě šel zabít, pojď mě zabít. Jsem na to zvědavý, jak mě zabiješ, oveska si. Hádám, že tady na mě nečekáš. No pojď. Pojď do boje, oveska si. Pojď do boje. Oh no. Ne, let's go. Bam, nice. Jaký to máš ten damage? Normálně jsem používal sekerku. Nemáš používat meč, meč je docela na nic proti sekerce, abych ti řekl pravdu. DPS je větší, ale. To jo, ale to není všechno, když ti dám kritik, tak se to nedá srovnávat. Ten meč jsem ti tam nechal ležet, myslím si, že jsem ho nebral, já ho nebudu potřebovat, není zač. Já tě ale vidím. Tak mě viď, mě to nevadí, že se na mě koukáš. O, to jsou drone zombíci, jdu se k ním podívat.
Tak. Takhle by to mohlo být trošku rychlejší. O, oveska si. Neuvěříš mi, co vidím před sebou. Co? Neuvěříš mi, co vidím. Vesnici. O ne. Káže, možná tady budu mít lepší věci. Jako je docela daleko od spavnu, ale já jsem se sem dostal fakt neuvěřitelně rychle. Já jsem úplně sprintoval o 106. Hej, možná budu mít nějaké lepší věci než ty. Lepší než já? No, já už mám dokonce hry jídlo. O to se postará chleba. A teď jdu tady ještě trošku proulutit vesnici. Uvidíme, co tady najdem, tyjo. Vezmu si postel, tak. I když tu nebudu vůbec potřebovat. A je tady něco dalšího, nějaký věc, co bychom jim mohli hodit? Každopádně ty vlastně víš, kde je ta vesnice, protože víš, kde jsem já, že jo? No, ale nejsem úplně u tebe. Takže je to celkem problém. Emerald? Nice. I když ho asi vůbec nepotřebuji. What? Já mám tolik iron věcí o veskasy. Co? O ne. Tady byly iron kalhoty, iron chestplate a 11 ironů. A ironovej krump. Já mám na full iron. Asi tě půjdu ještě jednou zabít, jo? A ne, to nedělej. Nevíde mi to teda na full iron, nemám boty, ale i tak je to mega. Musím uznat, ale vesnice je fakt cool. Já můžu vlastně zabít i toho iron golema. No pojď iron goleme, ty trpaslíku. Oveska, si všiml jsi někdy, jaký je iron golem trpaslík? Nevšiml. Počkej, tobě nepřijde iron golem jako trpaslík? Trpaslík? Iron golem je celkem jako velký. No, nemyslím si, mně přijde docela malej, oveska si. Okej. Okay. To teda nevím, na jakou verzi Minecraftu jsi zvyklý hrát ty, ale mně přijde iron golem fakt dost malej. No, já jsem tady našel poklad a ještě tady bednu musím najít. Byly tam diamanty, nebyly, co? Nebyly, no. No, nevadí. Škoda. Snad se ti příště zadaří víc. Našel jsem rozbitý portál, ale tam ta bedna nevím kde je. Jdu se k tobě podívat. Ty se jdeš podívat ke mně? Jo, ale jsem stále ještě daleko od tebe. Ty jdeš z jakýho biomu, z té savany? No z pouště, ale z úplně jináčí pouště asi. Oh, okej. Okay. To si musím dávat bacha. Musím si dávat bacha, protože oveska se asi někde poblíž podle toho, jak mi to tady popisuje. A to neznačí nic dobrýho, protože on se mě bude snažit zabít. Nebo ne? Necháš mi dneska vyhrát bez toho, aniž by se s něj pokusil zabít? Nemyslím si. No, tak dobře, no. Myslel jsem, že máš dneska třeba lepší... Oh, tam je Desert Temple? O ne. Já budu mít hodně dobrý věci, oveska si. Jak jsi na tom ty? Už budu mít za chvilku stone. Jako ty nemáš nic jiného kromě stounu. Ne. Mám srdce moří. Možná, jestli se mi podaří najít nějaký irony, tak bych ti možná nějaký je dal, tyjo. Mám dneska takovou rozdavačnou náladu a mám full iron, takže moc ironu už nebudu potřebovat. Každopádně mrknu tady. Tady byl enchanted golden apple. Ne. Jo. Jaká je na to šance? Úplně 0-0 nic, tyjo. A tady bylo enchanted golden apple prostě. Dneska mám mega štěstí. Jak jsi na tom tej? Teďka tady těžím uhlí. Uhlí? Jo, tak to je super, to si musíš užívat, těžbu uhlí. Já jsem uhlí tady těžit nemusel, ale věřím, že těžba uhlí může být v nějakých případech zábava. Oh no, mě praskl krump ironovej. What? Tak rychle, jak to? Ironový krump za takovou chvilku? No, já se taky divím, že mi prasklo veskasy, taky to nechápu. Ale prosím, prasknul strašně rychle. Je to divný, já s tebou souhlasím. Já se do tebe pomalu podívat. Jo, normálně si najdi, kde jsem a možná ti givnu nějaký irony. Givneš? No jako dám, negivnu, prostě tě dám. Mám jich hodně, tak se podělím. Negivnu, jakože givnu lomeno give, já nepodvádím, nejsem žádný podvodník, okej? Okay? Takže určitě si se mnou nespojuj ten příkaz, to bych si nedovolil dneska, fakt ne. Běžím k tobě, už vidím tu poušť. Dobře, přemýšlím, jestli tě taky neuvidím, ale nevidím tě tady nikde v okolí. Ale nechoď do toho desert templu, ok? Nechoď se tam koukat. To tam bude? Jsou nějaké dobré věci pro mě? Ne, nechoď tam prostě. Prostě tam nechoď. Slipni, že se tam nepojdeš podívat, protože bys tam mohl vidět něco zvláštního a já nechci, abys to viděl. Dobře? Jojo, slibuju. Já ti dám teda irony, když tam nepůjdeš. Mám navíc 5 ironů, nebo víš, co, asi je nechám, utíkám pryč. Počkám teda, než najdeš ten desert temple, ale pak uteču, protože chci se podívat, jaký máš trapný vybavení. Chci se ti trošku vysmát. O, tady je pillager, Totem of Undying. Yes, to je kousek od toho desert templu. To je kousek od toho desert templu. A hned vedle tohle desert templu je i caveka, kde je hodně ironu, takže ty můžeš nějaký natěžit. Já jsem tady těžit. A už ho vidím, ten desert temple. Už jdu k němu. Z jaké strany? Co pak tam máš? No, nechoď se dívat dovnitř, ok? Já utíkám pryč a nechoď se dívat dovnitř, oveska si. Dám ti nějaký iron, jak jsem ti slíbil. Jo? Tady máš
nějaký irony, 5 ironů a ty máš nějaký chleba, ať máš jídlo, ale nezabíj mě a nechoď se dívat do toho desert templu. Ty máš prut, nice, já utíkám pryč, já s tobou nebudu ztrácet čas, ale nechoď se tam koukat do toho desert templu. Tam nenajdeš žádný věci. Plata. Co je? Byl jsem se podívat, ale co? Ty máš nějaké super krumpáče, ne? Nebo tak? Proč super krumpáče, nebo co? O čem to mluvíš? Nebo nějak moc rychlově těžíš? Ne, já jsem nechtěl, abys tam šel, protože tam už nic není. Nic není? Na to se musím ještě podívat. Oh, tady jsou ještě spousta věcí. Ale věci na nic. No a nevím, jako třeba luk se bude hodit. To je pravda, to jsem moc nedomyslel. Tak tohle je mega. Oveska, si užívej si to v tom desert templu. Co zase našels? Nic, vůbec nic. Nic jsem nenašel. Tohle je mega. Já si tady trošku procházím okolí a koukám se, jestli tady není něco, co by se mi... Já mám ruin portál! No ne. Doufám, že nedostavěný, ale... Ne, není dostavěný, jasně, že ne. Můžu se kouknout teda, kolik tam chybí věcí ještě, jakoby kolik jich tam musím hodit. Podle toho se rozhodnu, no. Je tam jeden obsidian. OK, jeden obsidian. A já jich budu potřebovat ale víc, tenhle je hodně zničený. Tohle asi nedokážu jen tak dostavit. Já jsem ti dal ty irony, co bych teď potřeboval. Paráda, no, jak se říká, pro dobrotu na žebrotu, tyjo. Všechno jsem ti dal a teď nemám nic pro sebe. No, bohužel. Já jsem takovej dobrák oveska si. Ty si těžíš full iron, nebo co? Jo. Už tady mám docela hodně železa. Tady ještě creeper, toho musím se vyhnout. Kdeže seš oveska si? Já jsem teď proběhl kousek od tebe, vidíš? Koukni se na kompas. Vidíš na kompasu, jak běhám? Ne. Ty nevidíš, kde jsem? Sněna nahoře? Nevidím tě. No, jsem kousek od tebe, ne úplně nad tebou, ale já si taky potřebuji získat nějaký irony, takže teď nebudu moc ztrácet čas. Potřebuji si udělat nějaký vybavení ironový, nebo vybavení, potřebuji si udělat flint and steel, ale na co ti říkat fakt nebudu. Asi na portál. Jo, na portál oveska si, na portál ho potřebuji, fakt. Ty krása, tak je ale velký ten desert temple, všiml jsi z toho úplně dole na té, ve spodu té jeskyně, kam až to vede? No, do trhliny. Nebo jak to myslíš? No, že je jako hodně veliký do toho spodu. Ale on byl nějak divně vygenerovaný, všiml si, že tam chybělo strašně moc bloků. No, ale myslím si, že jsi to udělal ty bloky. Ne, to takhle se vygenerovalo, to taky nechápu. Je to divný, že? Nebudu úplně tomu věřit, ale... Myslím si, že máš nějaké věci zvláštní. Nějaký zvláštní věci? Nemám vůbec žádný zvláštní věci u sebe. Vůbec ne. Nevím teda, co máš u sebe. Ty, jestli ty nemáš něco, čím podvádíš oveska si, že jsi dneska takovej... Nevím. Podezřívavej. Já si natěžím nějaký další hay bailey, abych si udělal víc chlebů. Možná ti nějaký dám, tyjo. Jak seš na tom ty sídlem? Zatím dobře. OK. No nic, už mám flint and steel. Pecka. Já už budu mít armor full. Ty už budeš mít full armor? Mám full iron armor. O, já tě vidím, já jsem nad tebou, ty jo. A já taky tě vidím. Mám jít dolů? Nezabiješ mě? Nebo nepokusíš se mě zabít? Pokusím se tě hodně zabít. Když nemáš ani full iron, na to kašlu. To by nebyla pro mě žádná challenge. Vidím tě. Kde mě vidíš? To ta... Čau, veska si. Creeper! Ty jsi... Co? Co jsem? Čel, se dohodl na tebe podívat. Tak se pojď se podívat na mě. Podle mě nic neuvidí zvláštního. Ty jsi nějaký zvláštní. Ale jaký zvláštní, o čem to mluvíš? Oproti tím zombíku se byl nějaký moc velký. To se ti něco zdálo. Tak to vůbec není oveska si, vůbec. Vec? No to se radši podívat. Tak se pojď podívat. Kde jsi? No, normálně spouští kompas, ten ti ukáže, kde jsem. A doufám, že ti funguje. Tak, tady tím směrem. Jdu si tě najít. Jo, pojď. Ty mě vidíš, nebo ne? Já teď vůbec netuším, kde seš. Jsi jde pode mnou. No ne. No okej, už to chápu, kde jsi. Kde jsem? What the? Kde jsem? Já jsem úplně jiný, než jsi. Myslíš, že tady je pod tímhle blokem? Pod jakým blokem, nevím, o čem to mluvíš, asi ti ten kompas nefunguje, ty jo. Možná jsem někde jinde, než si myslíš. Jsi tady někde. Oveska si, ale chceš něco říct? Co? No, já ti chci něco ukázat. Už mě vidíš? Už mě vidíš? O, ty máš TNTčko? Co? Ty máš TNTčko? Oh no, utíkám! Ty jsi neskutečně velký a neskutečně... Co? Jak tě mám dohnat? Jak? No normálně mě prostě dožeň, oveska si. O ne, nemáš větší damage, že ne? To zjistíme.
To zjistíme. Ne, já ti mám zabít, nemůže dát ani hit. To nejde. Kolik jsem ti vzal? 2,5 naštěstí. Tak vidíš, větší damage nedávám, zkus dát damage ty mě. No taky mi bereš hodně, víš co, tady máš jsem dárek. Tady máš dárek, obří golden apple. Kecám. Utíkám pryč. Já potřebuji získat goldy ve kasy. Mě jenom tak nenajdeš. Mě jenom tak nenajdeš. Oh no, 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 oh no. A ty zase jaká malinký, že jo, 100%. Nejsem. To bych si nedovolil. No, Ne, mi to ve skasy. Tě mám teďka dohnat, když takhle velký. No, musíš se pokusit mě dohnat. Chceš jít fightit, tak pojď. Ne, úplně. Ne, já tě nemůžu ani hit. Pojď bojovat to ve skasy, pojď bojovat. Proč utíkáš? Já ti věci nevezmu, ok? Tak pojď bojovat. Neutíkej předem, tak. Co děláš? Ježiš, o co se snažíš? No, ty těšíš je hodně, já si říkáš, že bylo podezřelé. Ale prosím tě, nic podezřelý nebylo ve skasy. Víš co, co tam děláš? Musíš zeptat, co tam děláš? Ne. Já utíkám, pryč. No, úplně se jako nezapálil, a tak nevadí. Nezapálil? Až teď. Jo, vlastně to nešlo, když jsem takhle obří. Co budeme teďka dělat, no? Zabiješ mi nebo já zabiju tebe, což se asi nestane. No, stane se asi to, že já zabiju tebe, Oveskasy. A potom ti tady nechám věci a budu pokračovat v cestě za Enderdrakem. Promiň, že takhle trošku podvádím, měl jsi pravdu. Ty nevíš, kde jsme? Ne, nevím. To budeš muset nějak zjistit, Oveskasy. Já budu na tomhle místě. Já budu někde poblíž, takže můžeš si použít kompas. Já se budu snažit najít goldy, protože potom půjdem do netru, chápeš to. Takže já se ještě trošku zvětším, ať je to víc fair. Co? Tak pojď, Oveskasy. Ty ani nedosáhneš, já utíkám. Nedosáhnu? Okej, mám sobrý nápad. Že jsem ti dal hit? Nedal. Ne, ty šel jsi do kejvky, jak tě mám zabít v kejvce, když jsem takhle obří, já tam ani nedostanu. Tohle je moje nevýhoda zase. Každopádně já se dokážu i zcvrknout. Musím se zcvrknout víc. Kam utíkáš? Zabiju tě! Ne! Oh, nice! Let's go, já jdu pokračovat. Vezmu si tady od tebe nějaký goldy, moc děkuju a zbytky tady nechám, ok? Ještě irony si vezmu na krump. Dík. Luxusně jsem tě zabil, já jsem takový profík, tyjo. Luxusně? Jakou jsem já měl nevýhodu? To ani nešlo tě zabít. Ale šlo by to, podle mě by to šlo, no i když, možná si ne, máš pravdu, no, ale tak prostě... Říkat, že mám nějaký nefér krumpáč, ale to fakt nemám. Ty ani vlastně nepotřebuješ ani luk, ty se prostě zvětšíš a rozbiješ ty portál, rozbiješ ty krystaly v endu. No, tak to bude, Oveskasy, tak to bude. A vlastně i Fortress by stačí jenom těžit a dostaneš se kam chceš. Je to tak, ale mě zase strašně rychle praská vybavení, takže já si potřebuju urychleně získat prostě nový krumpáče a musím získat goldy a tak. Já mě to strašně rychle praská, chápeš? To nemá jenom výhody, ale má to i nevýhody, ale ty prostě přehlížíš. Ale má to asi víc výhod než nevýhod, no. To se asi shodnem. Já si hodím rychle vypalovat irony, protože musím mít nějaký irony, jinak nemám jak hrát. Potom budem pokračovat. Hele, když si použiješ kompas, tak ke mně trefíš tam. Ta kejvka je hned u mě, tyjo. Kde jsem tě zabila, ty věci tam zůstaly, snad se ti nestratí. Už jdu k tobě, no. Se přibližuju. Já ti trošku pomůžu, jo. Možná mě uvidíš i z větší dálky, když se takhle trošku zvětším. Nevím, jestli mě vidíš nebo ne. Ty mě vidíš? Hodně tě vidím. Já tebe taky. Ty jsi fakt prcek, Oveskasy. Já tě vidím na hodně velkou dálku. A už se ke mně přibližuješ. Já ti vůbec nevidím, tyjo. Já se radši trošku stvrknu, protože takhle se to nedá hrát, jo. To je nehratelný, když jsem takhle obří. Nemůžu ani otevřít furnejsku. Jdu k tobě. Když mě zabít, nebo co mi jdeš udělat? Nemám žádné věci, takže... Já jdu těžit. Boom. Let's go, takhle se těží fakt úplně. What? Mě prasknul krumpáč po dvou kopnutích mi prasknul krumpáč? Jak to? Jak je tohle možný? Jak mám jako těžit? Já nemůžu vůbec těžit. Mě prasknul po dvou kopnutích krump. Jsi zase zmizel? Jo, ty jsi tamhle. Ty tvoje věci jsou tady někde v tom podzemí, nevím kde to přesně bylo, myslím, že tady, ne? A ty mě asi vidíš, že? Ty jo, vidím tě. Já nemám čas na to tě teď zabíjet, já se teď snažím dostat do netru. I když ty můžeš jít zabít mě, pokud se o to pokusíš. Nevím, jestli to dokážu, no. Musíš si trošku věřit, Oveskasy, musíš si trošku věřit. Oho, tady je láva, nice. Takže mě teď stačí udělat v podstatě, jo, já vím, jak to udělám. Mně stačí udělat jenom kyblík a můžu jít rovnou do netru. Tohle bude easy. Musím se trošku stvrknout, nemůžu ani otevřít crafting table, to je docela na nic. A uděláme si bucket. Vyjazím tady nějaký bordel, můžeš si z toho něco vzít, jestli budeš štít. To si pěže vezmu. Ale můžeš si to vzít, máš tady dokonce emerald.
Ty mám 24. Můžu něco ještě tak věc. Ty máš 24 emeraldů? Jo. Kde jsi zas 24 emeraldů? Zvede z portálu. To můžeš jít tradovat s villagerama. Můžu no, ale nevím, kde ta vesnička přesně. Ale ty věci až uvidíš, jak jsou trošku velký, jo, možná budou o něco větší než ty oveskasy, tak se to nelekni. To schválně jdu podívat. Já jsem si udělal tunu 100 nových krumpáčů a jdu těžit. Když oni prasknou po jednom vykopání, ale to pořád lepší, než si dělat ty ironový, protože ty se taky rychle rozbijou. What? To je úplně neefektivní, nebo jako je to efektivní, vytěžím strašně moc bloků, ale já se nedostanu ani k bedroku, tyjo. Když jsem takhle obří, má to i docela dost nevýhod. Ale mám zase strašně moc ironu, kolik tady ironu pro boha? Už mám, what? Tady je obří chleba, mnohem větší než já. Ten je pro tebe, to je speciální chleba. Tady hnedka pode mnou. Jo, to jsem. Vytěžíš takhle? No, to měl být speed mine. Já utíkám pryč, já se s tobou nechci zahrávat, to veskasy. Já běžím tady do tohohle lava lajku. Musíš se mě nějak pokusit zabít, trošku se snáš. No já jdu po tobě, ale nevím, jestli to dokážu. Víš co, tady máš ještě postel a ulož si tady postel, jestli chceš, ať nemusíš tak daleko cestovat. Myslím si, že si ji všimneš, docela dost velká. Je mnohem větší než já, no. Tím nenaznačuju, že ti nevěřím, že mě zabiješ. To jsem neřekl, já ti věřím, že mě zabiješ, ale pro jistotu, oveskasy, pro jistotu. Ona je mnohem větší než já. No, můžeš si do ní lehnout aspoň, ne? Ty věci, co jsi vyhodil, byly emeraldy? Možná tam jsou i emeraldy, ty já nebudu potřebovat. Tam máš tu lávové jezírko, nebo kde pak máš tu lávu? No, tady je trhlina, tam je lávy dostatek. Tady je hodně velká trhlina. Dávej si bacha, tam nespadneš. Oh, počka, tady jsou diamanty, what? OK, to jsem ani neviděl. A já si nejsem jistý, abych měl možná ten diamant moc vytěžit i... No, já se ho můžu vytěžit i s tou novým krumpem. Ne, nemůžu, on se nevytěží, OK. Tohle je trošku nevýhoda. Já jsem čekal, že se vytěží, tyjo. Oveska si to asi mi nelíbí. Trošku se zvětším, možná by to pak mohlo fungovat. Nefunguje! Oh no, musím to udělat po staru, ten portál nevadí. Každopádně si hodím aspoň vypalovat irony, až si můžu potom ty diamanty vytěžit, protože ty se mi budou hodit jednoznačně. Jsi na tom, ty oveska, si kdy mě pojď zabít? No, když se pojáš nahoru, tak já se na to tady trošku dívám. Už nějaký ten pátek. Ty mě sleduješ? Já se necítím moc komfortně, když se na mě takhle koukáš. Mohl bych tě poprosit, aby se dívali nám? Ne, budu se na to dívat ještě víc. Ne, oveskas, já se necítím vůbec komfortně, nech toho, prosím. Asi půjdu potom za tebou do toho nedru. Ty jako využiješ můj portál. Využiju, to si piš. No tak to dobře no. Když si myslíš, že je to správný rozhodnutí, tak to udělej. Já si teď natěžím aspoň nějaký diamondy. Krum z diamondu bude mnohem lepší než krum z ironu. Ten ironový strašně rychle praskne. Diamantové tě vydrží na 4 kopy. Místo ironového 2. Takže nevím, že to úplně moc velký upgrade. To takhle jakoby ne. Ale můžu tím vytěžit obsidian. Můžu ten portál postavit a nemusím se s tím zbytečně zdržovat po staru. To já myslím si, že by to mělo jít vytěžit, to hned zjistím. Já se trošku zvětším, použiju své magické hodiny a jdeme to testovat. Nice, funguje to! Máme obsidian, let's go! Veska si, myslím si, že tvůj konec se urychleně blíží. Urychleně! No já se na tebe podívat radši. Ne, nechoď se dívat, vůbec se nechoď dívat. Nad tím ani nepřemýšlej. Už mám 29 obsidianu. Kde jsi ty? Kde jsi, oveska si? Ne, prosím, ne. Co se děje, ne. Co je za problém? Co se dělo? O tom se bavit nebudeme. On ti někdo málem zabil nebo něco takovýho? Ano. Creeper, že jo? Ne, všechno možné. No, máš jít za mnou do kejvky, tady budeš bezpečí. No já právě že jsem, jdu k tobě blíž a blíž. Tady je portál do netrého nebo aktivovat, ty asi nemáš flint and steel, ale tam chci být první, nechci abys mě předběhl. Ale asi rychle ještě skočím vytěžit tady ty další diamondy. Teď mě moc hodit do lávy, naštěstí jsem to rychle nechal změnit na obsidian. Tady bylo hodně diamantů, tyjo, v téhle kejvce, to je úplně boží. Mám na další krum, takže budu mít 2 diamondový krumpy, no ty mi snad chvilku vydrží. Já běžím do netru, nebudu ztrácet čas a běžím do netru, oveskasy. Nechoď za mnou, jo? What, kde jsem si to proba spavnul, tohle není zrovna nejlepší lokace. I když já ji vlastně můžu využít. Když se trošku zvětším. Ještě trošku. A já mám Enchanted Golden Apple, takže když budu potřebovat přejít lávu, tak mě to nebude dělat problém. OK, teď to vypadá dobře, kde je Fortresska, potřebuji najít Fortressku. Já vlastně nemusím tradovat s Piglina, mám mnohem lepší nápad, oveskasy, mnohem.
Víš jaký? No povídej. No endermeni, myslíš si, že budou mít endermeni problém s tím mě zabít, když jsem takhle obrovský? Doufám, že jo. No budou se mnou mít problém, takže pro mě nebude zase tak těžký zabít endermeny. Pro mě nebude těžký zabít endermeny, takže já radši zabiju endermeny, než abych se prostě farmil s goldama, který nemám. To prostě sejmu pár endermenů a myslím, že to bude mnohem rychlejší. Jaký to krásný portál tady. Ty už jdeš do netru? Že by se ho využil? Tak ho využij. Mně to je celkem jedno, abych řekl pravdu. Já si peču nějaké jídlo rychlově. To bys si měl vzít, teď neumřeš hlady. Ovce umírají často hlady, oveska se. Kde je nějaký enderman? Potřebuji nějakého zabít. Já se skoro nemůžu hýbat. Kdybys mě chytil tady, tak si myslím, že bych to měl docela problémy. Přesto nedokážu vůbec orientovat, jak jsem obří. Už půjdu na tebe, poslední maso a jde se na tebe. Ztráta času. Já jsem si dal Golden Apple, to bude lepší. Ať mám fire resistku. Tak, zvětšíme se. Let's go. Kde je nějaký enderman? Nebo víš co, já se prvně pokusím možná najít fortresku. Kam pak si šel? No, zabij endermeny, oveskazy, co děláš ty? Oni na mě vůbec nemůžu, jak jsem obří, mám docela výhodu, je mi celkem líto. Máme první enderpearl, let's go! Jo, a nejsem nám teďka v tom lesíku, ne. Okej, já jsem tě viděl, ale myslím si, že můžeš mě zkusit zabít. Jestli chceš, tak mě pojď zkusit zabít, oveskazy. Jestli udělám lepší sekerku, mám jenom ironovou. Nebo víš, já možná půjdu zkusit zabít tebe. Já půjdu zkusit zabít tebe. Mně neutečeš, kde seš, kam se schováváš? Nikde, já jsem skočil dolů s tou tesa, ti utíkám. Okej, tak já na tebe kašlu. Kež bych měl taky ten kompas, jak ty, a mohl jsem ho využít. Proč ho probovat nemám? Máš už nějaký teda ten fortress, nebo jen tak ještě hledáš? Zatím si jenom farmím enderpearly. Mě těch endermenů celkem líto, veska si, oni jako jsou na mě dost slabí. Mám dvě enderpearly, let's go. Tady další enderman. Oni se ke mně vůbec nedostanou, oveskasy, ale vůbec. Máš tady ještě jednoho endermana, ho tady slyším. Já nevím, kde ty seš, takže buď si kde seš, kde chceš. Já tady mám teď dalšího, killím ho tady dole. On se odportnul, oh no. Naštěstí se ke mně nemůže dostat, protože jsem úplně obří. Let's go! O další enderpearl, ale už mám 4, nice! A teď máme hned dalšího endermana, další pan na holení, 5? What? Mně to neorázně padá dneska. Jak seš na tom ty? Ty seš někde u toho lesíku, nebo co jsi říkal? Ne. Nejseš? Nejsem. Já vylízám nahoru, takže dávej si pozor na to, co říkáš, protože si zjistím, že jsi mi lhal, tak to nedopadne dobře. Ale fakt tady asi nejseš, nevidím tě nikde. Fajn, myslel jsem si, že mi lžeš. To bych nikdy neudělal. Jde do mě mini piglin, nebo spíš mini normální piglin, jenom já jsem obří. Co ta fortreska, už nějakou vidíš, nebo jak seš na tom? Žádná neviděla, máš tady další 3 endermeny. Kde seš, ty mě odněkať musíš sledovat. Oveska si, kde seš? A ty se do mě pustíš, až budu mít low životy, že jo? No, nevím, jestli budeš mít vůbec nějaké low životy. No, budu, určitě. O, tady je jeden enderman, už ho vidím. What? Mám 7 enderperel. 8. Oveska si, řekni mi, kde seš. Když bych ti to řekl, tak mě zabiješ. No, to bych tě zabil a... ale i tak bys mě to mohl říct a ne se jenom schovávat. Já se radši budu schovávat. Tenhle mi žádnou nedropl. What, tady jsou 2 endermeni u sebe? Nějak schovaní divně, tyjo, ale jdu do nich. Taky žádná enderperla, já potřebuji další enderperlu. Zase žádná. Taky mám teďka enderperlu. A na co jsou tobě enderperly, oveska si? Na všechno možné. Ty máš kolik, 9 teďka už nebo 8? 9 enderperl mám. A hledám dalšího endermana. Už jich mám 10. O ne, to není dobré. A ještě nemáš fortress. 11? No, fortresska bude ten nejmenší problém, si myslím. Protože já jsem fakt velký a vidím přes celý netr skoro. Pro mě není problém najít fortressku. To je tak možná pro takový trpaslíky problém najít fortressku, ale já fakt trpaslík nejsem. Počkat, já jsem tě asi viděl. Oveska si, kde seš? Já jsem šel pryč z nedru. Ne, ty jsi byl někde tady, ty jsi byl někde u mě. To jsi asi viděl špatně. Já vidím dalšího endermana. Dalšího pidi endermana, tyjo. Nechá uprsu všichni mobové dneska tak malý. A on mi nic nedropnul. A co tenhle, ten dropne? Taky ne. To nemyslíš vážně, oveska si. Dopak se bouchale a dobře, už tě vidím. Na chvilku jsem tě neviděl. Už mám 12 enderperel.
No ne. Budu doufat, že tam aspoň jedna bude, když mi po cestě jedna nebo dvě prasknou, uvidíme. To je docela velká šance, že tam nějaká bude. O, nebo tady vidím ještě jedno Endermana, tak ho můžu zkusit jít zabít. To mi taky nedropnul, no tak já na to kašlu, nemám na to nervy. Vystavím se nahoru, radši se teď ani nekoukej, jak jsem obřího ve skasy, protože to bys asi fakt koukal. Nebo já to vidím. What the... OK. Nejdeš do mě? Ne, to radši ne. OK, tak do mě nechoď. Tvoje volba, a jdu najít tu fortresku. O, do mě jde gast. Oh no, tohle se mi nelíbí. Když ten gast je menší než já. Ten tě ani neubere, ne? Tak já dostávám klasický damage, chápeš? Já nedostávám menší damage, takže to není zase takový problém. Ale ho můžu zajít. Já to gasta můžu zabít ze stoje. No tak pojď gaste, easy. Se snažím najít fortresku, no. A potom už padám odsaď pryč. Oj, mám bastion, ale to teď vůbec nepotřebuju. Oh no, proč jsem ji nemohl najít předtím, než jsem zabíjel ty endermeny? Prostě to tady přes tu bastion proběhnu pryč. Oh, brutové, tak to se mi nelíbí ale vůbec. S nima nechci mít nic společného, oni by mě mohli zabít a pak by vyhrál veskaz. Tady máme portál a tebe nikde nevidím. Já jsem úplně pryč od toho portálu. Já si možná počkám v něm, já se radši budu připravit. Seženu si jídlo na tebe a podobně. OK, jak chceš. Ty máš obsidian u sebe, nebo ne? Nemám oveskasy, nemám. Zase jsem možná nějaký nápad, ale doufám, že ho stihnu. Jaký nápad dostal z oveskasy? Ty jsi mi nechal železo. Dík za to železo. To jsem ti nechal, ale už se mi podařilo najít fortresku. Takže já už za chvilku padám odsaď pryč a jdu zabít Ender Draka. Teda jestli mě nezvou Blazeové, ale to si myslím, že ne, protože jsem hodně velký. O, už mám jednoho Blaze tady. Nedropl mi Blaze Rodu, já mám takovou smůlu dneska. Jo jo, to máš, ale ještě větší smůla přijde. Jaká smůla, o čem to mluvíš? Něco zkusím. U, tady je nějaký obsidian, ale na té fortresce. Dobrý. V čestce, ale na portál mi to nebude stačit. Je byly jenom tři. Já se aspoň půjdu se na nějaké další jídlo. Oh, já už mám spavner, nice. A mám první Blaze Rodu, let's go. Co tam zatím děláš, ty oveskasy, jestli to můžu vědět? Dělám si nůžky a sehnávám sídlo. To zní docela zábavně. O, Blazeové, tak pojďte. Blazeové versus obr... Zase žádná Blaze Roda. Mám furt jenom jednu, tyjo. To asi jim vůbec nelíbí, mám dneska takovou smůlu. Jaké to neštěstí, ale jak pro koho, víš co? No, pro tebe to štěstí, co? To si píš. Tak, vypeču se teda nějaké jídlo, ať jsem na tebe ready. Já teď zatím killím Blaze, už mám dvě Blaze Rody. Pořád jen dvě. A jsem docela low, ty jo. On je docela nevýhoda být takhle velký proti Blazům, protože tě dokážou trefit na hodně velkou dálku. Tak se zmenši, ne? To jsem přesně udělal ve skasy. Jaká by byl můj čas tě zabít, ale bohužel už nejsem v nedru. To byl. To fakt byl, ještě že tady nejseš. O, další Blaze Roda, už mám tři. Tak, ostříhám si nějaké ovečky, abych měl na postýlku. A nemohlo umřít. O, oh, nice! Už mám 7 enderperel, takže já si jdu udělat portál zpátky. Já si jdu udělat portál do normálního světa, oveskasy. Já jsem ti trošku lhal, ale já mám trošku víc obsidiánu. Oh no. Takže nevím, jestli budeš vidět, kde jsem. Každopádně ty můžeš použít ten svůj kompas a díky tomu mě najdeš. Udělám si hezky endro oči. Pam! OK, tak já posílám první endro oko. Dobře, už vím, jakým je to směrem. Doufám, že nepraskne, mám jich jenom 12. Dobrý, neprasklo. Let's go. Teď se pořádně zvětšíme, ať se nám rychle cestuje. A tady je vesnice. Nejsou tam nějaký hejbejly, abych potřeboval jídlo. Vypadá to, že tady nějaký jsou. Nice. Já už běžím za tebou. Ty běžíš za mnou? Tak utíkej, myslím, že mě jenom tak nedostihneš. No, jeden z nás je blíž Strongholdu, ale nevím, kdo z nás to je, protože nevím, kde seš, takže těžko říct, jestli mě máš možnost dostihnout nebo ne. Tady jsou dvě pyramidy hnedka vedle sebe. Doufám, že tě nějak jakoby nezarazilo to, že jsem si udělal nový portál, že jsi na mě něco nechystal. Naštěstí ne, počítal se s něčím takovým. No dobrý, a já pokračuju v cestě do... jak jsem probo obrovský! To ne, já skoro ani nevidím na zem. Za jak dlouho přeběhnu jeden biom? OK, a už jsem přeběhnul, nice. Já jsem mega rychlý o veskasy, měl by si dát fakt pozor. Lebo je dost ostrá hra. Pošlu znovu Endroko, ať vím, jakým je to směrem. Kde je? What, ono se vrací? OK, takže ten stronghold je někde v tomhle biomu.
očividně. Jako, já jsem běžel mega rychle, takže upřesně to bude docela těžký, ale jsem někde asi poblíž. Já už se taky blížím. Ty se blížíš ke Strongholdu? Jo, sice nevím, kde je, ale blížím se k tobě. Blížíš se ke mně a jak jsi tak daleko, to nevíš, co? To ne, ale musím to stihnout. Já se můžu trošku zvětšit, jestli mě náhodou neuvidíš. Pál, nebyl jsi tady na ten kopeček, ale nevidím tě. Větší už být asi nemůžu. What? Oveska si to musím pak vyzkoušet, až mě uvidíš. Já se ani nedokážu představit, jak jako velký proboha jsem. Co tohle bylo? To bylo úplně masivní. No nic, já pošlu další Endroko. OK, teď jsem mezi stromama, takže teď budu malej. Teď máš jedinečnou šanci mě zabít, protože mezi stromama se hodně špatně orientuje, když seš tak obří, jako jsem byl já. Jsi mezi stromama, jo? Já taky. No, mezi těma zimníma stromama. OK, já vím, jakým je to směrem, pokračujem v cestě. Dobře. Jo, já jsem to možná jsem šel předtím na špatnou stranu. Teď jsem v normálním biome, jakoby úplně klasický stromy tady jsou. Doufám, že nejseš někde poblíž, to by se mi moc nelíbilo, protože jsi mohl zabít, já jsem teď totiž malej. Poblíž asi nejsem. Když seš obří, tak totiž nejde vidět ta Ender Perla. To nejde vidět, kam jí posíláš, takže já teď nemůžu být ani velký. To je strašná nevýhoda. O, já jsem někde poblíž Strongholdu, ale. Já jsem někde poblíž Strongholdu. Nice, let's go. Kde by to mohlo být, jo? Možná tady někde pode mnou? Yes, jsme někde poblíž. Takže já půjdu už pod zem. Ale ještě předtím chci jednu věc vyzkoušet, oveska si, já se zvětším a řekni mi, jestli mě vidíš nebo ne. Vzhledem tomu, že jsem ještě v takovém tom tmavém lese, tak nejsem úplně blízko tebe. Vidíš mě nebo ne? Nevidím. Nevidíš? OK, škoda. Mě by zajímalo, jak jsem velký totiž, nevadí. O, vidím tady sníh. Už se možná blížím. OK, to vypadá, že už se asi blížíš. Vesnice? Klasická? Jo. Oh no, ty asi už budeš blízko, veska si. Kolem stejných věcí jsem šel taky. Ale já vždy dolů do Strongholdu, takže měl by si pohnout. A že jsem tam aspoň nechal nějaké znamení, že tam si. Ale já si myslím, že měl locate než pomocí kompasu, protože budu podle mě docela dlouho hledat portál. Musím zavrat nějaké postele na tebe. Ne! To je docela podlý brát postele. Aspoň pár, minimálně na home, bych umřel. Ale víš, to já ti tady nechám takovou tyčku z hlíny, abys viděl, kde je Stronghold a nemusel jsi tady pátrat, že jsi to ty, tak ti to trošku ulehčím. Přece jenom chci tě ještě dneska aspoň jednou zabít a ideální místo, kde tě zabít, bude End. Tak a jdu znova pod zem. O, nice, jsem ve Strongholdu, já jsem si teď dal mega damage, dopadem, oh no. Já si musím udělat štíty, jo, bez štítu jsem skoro mrtvej. Jak jsi na tom, oveska si? Já už jsem tady ve Strongholdu a hledám, kde je portál, oveska si. Je tady strašně moc mobů. Ty už jdeš za mnou? Ty už víš, kde je Stronghold? Nebo ty už vidíš to, co jsem ti tam nechal? Nebo pořád to nenašel? No, ještě jsem to nenašel. Okej, to je dobře. Proč je tady proboha tolik mobů? Nějaký irony, to nepotřebuju vůbec. Ender Perla! O, paráda, i když mám Ender očí dostatek, ale já si ji rád vezmu, kdo ví, jestli ji nebudu potřebovat. Hej, jdu za tebou, jdu tím směrem. Ne, tohle se mi nelíbí. O, tady je tvůj crafting. What? Ty jsi asi poblíž. Já si pamatuju, kde jsem ten crafting cca nechával, takže už nebudeš moc daleko. Musím si pohnout, a to hodně. A vidím tvůj portál. Vidím tvůj nether portál. Oh no. Já už mám portál. A tady je strašně moc zombíků. Mě skoro zabili. Ne. Já hlavně nechci, aby mě zabili tady. To byl mega fail. Já se musím vyhýlovat. Oh. OK. Zbyly mi 3 srdíčka. Já jsem vůbec ten portál nezaregistroval. Každopádně. Vyhýluju se a běžím tam. A dej, co vidím. Tu věž? Jo, tu věž. Oh no. Už jsem hodně blízko vedle ní. Já už jsem hnedka vedle té obří věže, co se tady postavil. Ten Strongholdu je pod ní a ojojoj, vidím tvoje jméno. Já už mám nalezený portál a jdu ho aktivovat, oveska si, takže měl bys si fakt pohnout a taky se pokusit ten portál najít. Nebylo to vůbec lehký. Hele, jako vidím tvoje jméno, takže... Oh no, ty vlastně můžeš díky tomu najít portál, Růmku. Bum! Určitě slyšel, že jsem aktivoval portál, co? Slyšel. Takže já jdu zabít draka. A pohnu si, oveska se sem jen tak nedostane. Tak, a jdu pro tebe. Vím, kde přesně ta portálová místnost. Nevíš. To nevíš, oveska si. Třeba ti tady něco připravím v Fendu. To úplně nevěřím. No, já nemám moc co, takže nepřipravím. Každopádně, já můžu docela lehce zničit ty věže.
Já se prostě mega zvětším. Úplně extrémně. Uhuhu. Takhle to bude stačit. A jdu to ničit. Boom, jedna dole, druhá. What? Tak tohle je strašně efektivní. Pam, pam. Tohle se mi hrozně líbí, obecka se ani nevíš jak. Další dole. Když by to takhle bylo vždycky. To je tak lehký zničit věž, ani nevíš jak. Boom, kde seš? Měl bys si pospíšit. Už za tebou. Ty už víš, že ty už jsi jakoby v portál roomce? Už jsem přímo v endu. What? To ne, to ne. Ty potřebuji zničit věž, že mi to vůbec nejde. Kam jsem zmizel? No já si myslím, že já jako zrovna dvakrát nezmizím, obecka si. Boom, další dole. Kolik jich ještě zbývá? Tady jedna. Už bude zbývá poslední? O ne, už tě vidím. Jsem velký nebo ne? Hodně velký. Jsem masivní, obecka si. Chci vidět, jak mě zabiješ. Ne, mě to nejde zničit. Ale já tě možná budu mít problém trefit, jo. Ty budeš úplně trpaslík. Ty zkusil nějakou past na tebe? Ne, jen to ne, prosím, ty žádnou krásu. Past. Kde seš? Oh no! Oh no! Oh no, tohle se mi nelíbí, obecka si u mě. Se zmenšuješ. Jo, chci, abys měl možnost mě zabít. Nice, další dole a poslední dole. Už nemá ani jednu věž. Nebo má? Já si myslím, že nemá, že? Obecka si, tak mě pojď zabít. Uložil jsi postel, Fendu? Uložil. Uložil? Dobře, dobře pro tebe. Hituju tě nebo ne? What? Ty hituješ ale mě? Já tebe jo. Ty hituješ mě, OK. Musím, nemůžu být zvětšený až tolik, protože pak tě nemůžu hitovat. Musím být jenom tak ideálně velký. To myslím, že takhle je. Takhle jsem docela dobře velký. Kde seš, obecka si? O ne. O, Enderman. Tak co, bude zabít nějakou draka? Tady přestalo docela nadlouho. Já ho budu zabít, až si zbavím těch Endermanů, co po mně jdou. Mě jdu dva naraz. Jsem už dal větší damage než ty. No neměl bys ho zabít, obecka si. To nech na mě. Já jdu do tebe. Pojď mě zkusit zabít, obecka si. O ne. Pojď mě zabít. What? OK. Ne, dobře. Ty se zabil. Ty věci ti tam nechám. Já jsem se chtěl obětovat, já myslím, že zabiju tebe. Trošku fail, obecka si. A já už jdu do draka. Já do něj můžu hitovat jak nic, takhle zaletu, ty. On je nějak malej ten drak, měl by trošku vyrůst. Easy, easy. On znovu přistává, no tak ať přistává, dobře pro mě. Měl by si spolnout, obecka si. Konec draka se blíží a to znamená, že se blíží konec tvůj. Ne. Já už se blížím nahoru, ale trošku mi to trvá. O ne, míč se bloku. Ty nemáš krumpáč, co? Nemám, ale už jsem nahoře. Já už jdu do draka. Já už jdu do draka. Uhu! Do hlavy! Do hlavy! OK, tohle se mi líbí. Tohle se mi líbí. Drak letí přímo na mě, nech mě být draku. On je tak pomalej ten drak. Já mu dávám hity jak nic, obecka si. Musím si trošku najíst. Já jsem... O ne. Kde seš ty? Já jsem ztratil všechny věci skoro. Ty jsi jako nahoře? Tady seš, ty trpaslíku. Ne. Tady seš, ty trpaslíku. Ne, ty jsi za mnou. Bum, koukej se, jak dávám drakovi hity jak nic. Drak je úplně pidi oproti mě. Let's go. Nice, jeden hit chybí. Zkusíš mě zabít nebo co, obecka si? Ne, já nemám s čím tě zabít, je sama jenom prut. Rukou. Já vlastně tady nějaký věci pro tebe mám, na, tady máš meč a ten chestplate je za tebou. Ne, o, a už to vidím. To nejde přehlídnout. Tak co dáme, 1v1, obecka si? Ne, mi už zase bude Enderman. Já tě zachráním. Chceš mi pomoct? O, ne, počkej, já jsem ti chtěl pomoct a ty ses mě pak za to pokusil zabít? Ty jsi neumřel. To nemyslíš vážně, já jsem tě chtěl zachránit a ty ses mě za to pokusil zabít? No tak to ne, to ne. Vůbec nic, ty jsi mě nedal žádný hity. Tak to ne, obecka si. Seš v endu? Seš právě v endu? Tak se koukej. Pam! Ne. To máš za to, jak se s ním pokusil podle zabít, ty trpaslíku jeden. Ale poukal, vidíš tady tohle psíka, pojď se ho pohladit, dívej se, jak je krásný. Dívej se, jak chodí za mnou. Tak já se ho pohladím, ten je fakt hezký. Proč na mě takhle útočí, obecka si? Proč na mě začal útočit? A kde seš ty? Kam utíkáš? Kam jsi zdrháš? Utíkám ti hodem pryč, že máš nějaké speciální věci tady pro tebe jsou. Můžeš se třeba vytěžit. Jaké speciální věci máš na mysli, obecka si? Máš tam nějaké speciální orečka. Ty hory vypadají nějak divně, co tam je na tom za orečka? Co to, o čem to mluvíš? Co to je? Můžeš mít asi nějaké bugnuté, tady nejsou vůbec žádné speciální orečka. Budeš mít nějaké divné. Mám to vytěžit taky jo, tak já zkusím nějaký z nich vytěžit. Co to má být, obecka si? Ty to dneska chceš vyhrát nějakým neférovým způsobem, co? Ne, ten Minecraft úplně normální dneska. Tohle je jako nějaký nový update Minecraft, o kterým nevím, nebo co?
Však hrajeme dneska tu 1.18, to je ten Caves and Cliffs Part 2. Tady není nic nového. Dobře, tak já to jdu zkusit. Já jdu zkusit něco z toho vytěžit. Nevím vůbec, s čím bych měl jako začít, ale tady je jedno orejčko, co vypadá jako, že je na tom chunk. Co to udělá? To mi jako promění ten chunk na nějaký jiný? No, to ti tam přidá více diamantů do toho chunku. Fakt? Tak to beru. To, oveska si! Co? Doufám, že jsi umřel. Jasně, že jsem umřel, protože jsi mi lhal. To vůbec neudělalo to, že by mi to tam dalo diamanty. To prostě vymazalo všechny bloky pode mnou. Celý čank a spadl jsem a rozplácel jsem se na bedrock. To je jenom dobře. Ne, to není vůbec dobře. Já tady vytěžím své první orečko, abys to měl trošku těžší. Ne, teď mě nefunguje kompas. O můj bože, oveska si. Tady dokonce máme hodně dobré orečko. Když tohle vytěžíme, tohle orečko, tak dívejte se. OP tool or. A když ho vysmeltujeme, tak se budeme mít strašně OP nástroj. To Bouchal ještě uvidí, jak moc OP. To chci. Kde to je? Já tam běžím. Já vím, že běžel někam na ty hory. Sice mi nefunguje kompas, ale vím, jakým směrem seš. Tam je nenajdeš, já už jsem daleko. Najdu, veska si, najdu. Tak, vytěžíme další orečko, které nám přidá každé jedno tohle orečko, nám přidá srdíčko. Jak vypadá? Takové zelené srdíčka asi, jo, to je ono. Zelený srdíčka, OK. To jestli najdu oveska si, tak vytěžím úplně všechny a budu mít plný život. Budu mít několik řádků životů, protože já je chci. Já tyhle orečka chci. Už je mám, já vidím ty zelený srdíčka, běžím pro ně. Tak je vytěž, oni jsou dobré. Tak jasně, že chci, abych měl víc životů, než mám teď. O, já jsem kousek od tebe. Oveska si. Ty jsi hnedka tady. Co kecáš, mě to vzalo 5 životů, mě to vzalo 5 srdíček. Já tě jdu zabít. Utíkáme pryč. Ty nejdeš bojovat nebo co? Nemám úplně meč, jen si zapomněl vycraftit. Já jsem spal do kejvky, mám jenom 3 životy. Oh no. To je více než dobře, utíkáme honem pryč. No tady je jeden hodně OP, ale fakt jakože jedno, on to málem viděl, OK. Tomu se dostaneme za chvilku. Ta Ender Perla je jako OP? No. Mě padlo k tobě! Já tě zabiju, mám půl srdíčko veska si, ale i tak tě zabiju. Kam je honem pryč? Hnedka za náma. Ne, já jsem jenom půl srdíčka. Ty jsi měl fakt takhle málo? OK, tak to bylo celkem lehké tě zabít. Ne, to nebylo lehké, to... Prostě jsi mě zabil, no a co? Myslíš, že mi to vadí? Ne, já jsem si zase dal hity. Počkat, a tady jsou nějaký červený srdíčka. A ty mi je přidávaj, ty jsi mi kecal, to červený přidávají životy, ne zelený. Prokoukl jsi mě. Ty jsi mě pokusil zmást, to se mi vůbec nelíbí. Já si teď udělám opět nějakou zbraň, protože já tě chci zabít. Toto je taky velmi nice orečko. Když teďka vytěžím, tak dívejte se. Já jsem tomu budeme říkat, ale tak řekneme mu to. Když tohle potom vysmeltu, když tohle potom vypeču, tak dostanu nějaký ultra OP armor. A dívejte se, kolik toho tady máme. Já si myslím, že Bouchal dneska nemá úplně moc šance, ale tak uvidíme. Třeba nás nějak porazí. Počkej, a jak to vypadá? To je jako orečko, na kterým je armor? Jo, takový chestplate. To mám, já to mám. Tak ho vytěž. Vypadá ale trošku jako, že je prasklej, ne? Ne, to není prasknuté, to je normální chestplate. Fakt? OK, tak já to jdu vytěžit. Mě zmizel krumpáč, když jsem to vykopal krumpáčem. Oveska si. Tak, dějte, co jsme si teda vypekli. Máme tady toto, teďka pravým kliknu, tak voilà. Diamondový meč, looting 5, maddening 5, sharpness 5 a unbreaking 5. Co? Můžeme to ještě jedenkrát a dostaneme ještě lepší meč. Ty kráso. Kde je oveska? Já jdu zabít. Mně už kompas funguje, takže já už nemám problém s tím tě najít. Myslím, máš úplně šance mě zabít, ale. Myslím si, že mám. Nejsem noob žádnej. Já tě zabiju veska si. Z tohle Iron si radši uděláme belík a necháme si zbytek na nějaký flint and steel. A už tam konečně doplňuje ten armor, tak pojďme teda použít hnedka takhle brzo. Pravým kliknu a diamantové legíny, když kliknu ještě jedenkrát, tak netherite boty, feather falling 5, všechno 5, tak Bouch, ale začíná být trošku těžké pro tebe. Počkat, já si vám to co smyslel, já už to mám. To vypadá jako takovej chestplate, ale je u toho oheň. Než je popraskaný, ale je u toho oheň, oveska si, já už jsem tě odhalil a našel jsem i nějaký další život, ty, nice. Ty krásu, mám celý armor a strne skutečně OP. Tady je nějaký orečko, na kterým je golden apple. Smelt me to receive 64 golden apples, když tohle vytěžím,
Nebo jakoby když tu orečko vypeču, tak dostanu 64 golden apple oveska si. To jsi ještě nenašel, co? To jsem ještě nenašel, no, to je dobré orečko, to by měl použít někdy. Já musím ještě teprve najít. Ok, tak já si to udělám. Bouchal neví, co se chystá. Co se chystá? Já tady vypekám další armor. Pickaxe, dostal jsem dobrý pickaxe, to je všechno. Ty máš lepší pickaxe? Jo, a dokonce mám i tady tohle, to jsem ještě nevyužil, pojďme teda sválně využít. Jo, když teďka použiju, tak mi to spavne celou vesnici, dívejte se na to. A bum. Máme tady dokonce Iron Golema kovářství a chtěl by to nějaké hejbely, jsou tady nějaké? Asi nejsou. Oh, ty jsi dneska nevěle mě. Ne, no veska si nech mě být, Nech mě být. Ne. Já jsem low. Počkej, ty mi vůbec ani neubíráš tady tímhle mečem. Ne. Ty jsi zapnul nějaký efekt, no já tebe kašlu asi. Ne, ty máš netherite. A nemáš zlato naštěstí. Mrdneme sem, nějaké dobré věci. Obsidian, jenom 7 ale. Oveska, si můžu prosím použít tu kovárnu, já bych potřeboval použít jenom tu kovárnu, prosím. Kovárnu, co s ní chceš dělat? Chci si tam hodit vypéct tady ty golden apply, dovolíš mi to? A tak to ti rozhodně dovolím, to si klidně vypéč. Ale no, ty mě bez tak pak vezmeš, jak si to upeču, co, jak tě znám. Ne, já už jdu pryč, já tě to nechám, ať máš aspoň nějakou výhodu. Fakt, tak díky, to jsem rád. A ty jsi tady nechal i nějaký, brnko, nice. Máš vypečené ty zlaté jablka? Teprve se to peče, a to ještě prozkoumám vesnici. Už by to mělo být vypečený. Nice, stack 64, 64 enchanted golden apple. Já mám málo životu, takže si je dám. Oveska si? Ty jsi to věděl? Ha, věděl, bohužel. Ty jsi to celou dobu věděl. Bohužel, věděl jsem to celou dobu. A teď, když se najíme, tak jsme vytěžili předtím to orečko, které nám za každé snězené jídlo dá nějaké další OP věci. A čím lepší jídlo, tak tím lepší věci. Naštěstí mám kompas, takže vím, jakým směrem seš a běžím si tam pro svoje věci. Zabijem nějaké další prasata. Nezabijí prasata. A jo, vlastně, to jsou malí bouchalové. To jsou celkem větší bouchalové, ale i tak je zabiju. Dívej se, tady další prasátko, buma je mrtvé. Já mám ti právo zabít 4 ovce, myslím, že to celkem vyrovnané. Jo, myslíš? Já mám takový plán trošku podlej, ale teď ho nebudu ještě realizovat, ještě chvilku počkáme. Kolik máš životů, oveska si ty, vlastně? 1,5 řádku. 1,5? To jsem na tom o něco líp. Mě napadl super nápad, co bych mohl udělat. Ne. Ahoj, oveska si! Ahoj! Ne! Jak to, že jsi neběžel za mnou? Dobrá past. Tak mě to nevyšlo, jsem myslel, že mě půjdeš zabít. Proč za mnou neběžel? To jsou nástroje, ale my ani nepotřebujeme lepší nástroje. Máme celkem OP nástroje. Jak to, že za mnou neběžel, oveska si? Já jsem tě chtěl chytit do pasti. To je celkem zajímavé, tady tohle orečko. Jaký? A to by se možná hodilo, pojď sem. Když ho takhle zabijeme, tak možná bude mít koně. Úplně jsem to nevychytal, no nic, jdeme pryč. Zkus potom schválně vytěžit orečko s netopírem. A co to udělá? Dá ti to superové věci. Oh, dívej se, tamhle máš to orečko, běž to schválně vytěžit. OK. Máš nějaký pickaxe. To se dá i rukou. Dívej se hlavně do té propasti, co tam je. A kde je to orečko s netopírem? Jak asi kolem něho prošel, ty jsi slepý? Tohle? OK, to spavne netopíra. A ledního medvěda. A end krystal, který jsi sám použil, já radši běžím pryč. Oh no. OK. Já chci nějaký dobrý věci, ty orečka mě furt trolí, to je hrozný. No jo, musíš nimi rozumět. To je třeba dobré orečko. Si schválně vytěžím a potom se ho vypeču. Já tě půjdu zabít hlavně. Běžím rychle do té vesni. Ne, já mám zase glowing. Ty si to dal, abych věděl, kde jsem, že? Přesně tak. O, tady máme za 32 diamanty, ale nemáme diamanty. By the way, tady máme jedno strašně OP orečko. Doufám, že nikde není poblíž nás. Ale to je moc OP a myslím, že teďka by to bylo asi celkem nefér. Využijeme za chvilku, ale necháme se ho na potom. A jaký myslíš, já se ho chci vytěžit hned? Takové s kompasem? Ne, to ne, to mi ten kompas deaktivuje, to už mi jednou udělal. Já jsem se teda spletl, to je. To s tím dreamem, to s tím dreamem je dobré, to je ono. Fakt, to jsem tady ale zatím neviděl nikde, nebo nevím, kde by mohlo být. Tak já tě ani nelžu, to s tím dreamem je fakt jako dobré. OK, díky za info. Kde byla ta vesnice, já jsem tam měl věci, tady je, už tam budu. Ty jsi taky u té vesnice, oveska si? What? Co se stalo právě? Trošku jsem spadl, ale naštěstí mám tolik HP, že mi to ani neubralo. Pojď sem, mám tě zabít nebo ne? Pojď mě zabít, oveska si, pojď mě zabít. Máš za ta jablka, ty máš nějakou past na mě. Nemám past. Já hlavně teď s tebou nechci jít fightit. A nebo chci? Chci tě jít zabít? Já tě chci zabít. Kolik jsem ti vzal? Jedno srdíčko. Pojď do boje, no pojď oveska si. Kolik máš HP? Já tě sundám.
ne, ne! Ty máš taky tornce, nebo ne? Oh no, ne, ne! Tady jsem v bezpečí, ale já nemůžu najít to, použít to jídlo. Tohle se mi nelíbí. Ne! A ty takhle, jako máme zápeček. Nech mě být, já mám půl srdíčka, mám jedno srdíčko! Jdem do něj, zabijem ho ve skase! Ne, já jsem si zabil tvoje tont! Jak to, že máš takové opět věci? Jo, bohužel. Ale jsou tady ještě orečka, které neznám, takže možná mě nějak zraní. A co dělá orečko, na kterým je enchanting table? To ti dá špatné věci, to nepoužívej. To droplo knížku, ale docela na nic enchantem. Přesně tak. Tak za mě nějaké další prasata. Potřebujeme více jídla, než jsem si myslel. Nech ty prasátka na pokoj, oveskasy. Oni ti nic neudělali. Proč jim ubližuješ? Bohužel, potřebuji se něčeho najíst. Já už jsem naštěstí u svých věcí skoro, takže si je vezmu a nepůjdu rovnou do tebe. Získám si taky nějaký OP meče a tak, ale potom se do tebe pustím. A nedopadne to s tebou dobře, to si nemysli. Tady je to Dream Orečko. Glutching Power Activated. To je to OP, o čem jsi mluvil. OP Food Activated? Co dělá OP Food? Myslím si, že když něco sním, tak by mi to mohlo dát třeba víc životu nebo tak? Ne, ne, to nedělá tak, to je špatné orečko, to nevyužívej. Já to zkusím, mám nějaký maso. Knížka, punch 1. On mi dává jenom knížky, ty jsou docela na nic. Tak, co pak tady máme na téhle skále? Nějaké otázničky, pojďme se s vámi vytěžit. Já už jsem našel tu vesnici, kde jsi mě zabil. A já jsem si tady nechal v té peci OP armor věcičky. Ale mě droply docela na nic. Proč mám takovou smůlu? Nic netritového mě nedroplo. Tak já se tady vytěžím nějaké další tady OP meče a různě. Jo? A kde seš, oveskasy? Vidím, kde seš. Zůstaň na místě. Zůstaň na místě, vůbec se nehýbej, jo? Počkat, tady jsou nějaký ty srdíčkový. Ty chci, ty si beru. Tak, vezmu si je k sobě a jdu pokračovat v hledání oveskase. Kde pak může být? Tak, tady jsou nějaké další životy, tak se teďka krásně natěžím. Jenom 3? No, vypečeme si nějaké jídlo aspoň. Protože nezapomeňte, čím lepší jídlo, tak tím lepší věci. A já si myslím, že prasečí opečené maso je celkem dobré. Ne, není dobré. OK, tak to proti tomu musím 100% použít. Co? Nic. Co ti droplo? OK, tak toto taky to proti tomu musím použít. Samé dobré věci. Jsi pod zemí? Ne, já jsem na povrchu, já jsem na skalách. A teď já ti fakt nelžu. Jo, vidím, kompas mi ukazuje někam na skály. Už tě mám, ale nemám jídlo. Ne, já nemůžu bíjat ani. Ty máš crossbow? To je ta nejlepší crossbow, co můžu mít, takže radši se vzdál ode mě. Tam je power? Že by tě šel zabít? Ne, nechoď mě zabít, oveskasy. Nechoď mě zabít, prosím. Já si potřebuji nějak OP další jídlo. A nebo ale... pojď, tak mě pojď zabít, podle mě bys mě nezabil, mám OP věci. Jsem dostal štít, tak ten využiju proti tobě. Ne, ty fakt jdeš po mně. Oh no, oh no. Ne, tak pojď, pojď do mě. Pojď bojovat, oveskasy, nebo se mě ne, bojíš. Ne, dívej se, já takhle půjdu tady dolů. Ty se mě bojíš? Ty se mě bojíš? Nebojím, pojď sem. Oh no. Ty máš taky tornce, jak se tak dívám. Tak jdeš do mě nebo ne? Jdeš do mě nebo ne? Jdu po tobě. Oveskasy. Ne, ty jsi další. Oveskasy. Ne. Ty jsi to přežil? Ok, já jsem to přežil, mám tolik hápeček, jsem to dokázal přežít. To nemyslíš vážně. Já jsem už do svoji vodu a už se plave teda naštěstí. Už jde dolů. O, tak to bylo hodně close tady toto. Sakra, už jsem ti mohl mít, jak to, že to nevyšlo, ty máš asi hodně OP, brnko. To si piš, a tady další jeskyně, nějaké otazníky vytěžíme, uvidíme, co s vámi dostaneme. Mělo být po tobě, výhra už měla být dávno moje. O ne, já jsem ještě vytěžil tady toto. Tak to jsem celkem pokazil. Co je tady ještě dál v té jeskyni? Mám tady nějaké superové věci? Kam má doopravdy šanci mě zabít, ale... tam, že to nevyužije. Mám šanci tě zabít? OK, tak to já běžím. Jako, já běžím směrem k tobě celou dobu, ale jsi docela dost daleko, abych řekl pravdu. Tohle se dá využít, ta věc, co jsem teďka dostal. Co jsi dostal? Takovou jednu superovou PvP věc, ale tak... To je normálka. Aby jsme nehledal, tak zničíme tracking teďka. Naštěstí asi pamatuju, jakým to bylo směrem oveskasy, takže zase tolik ti to nepomohlo, OK? Já vím, jakým to bylo směrem, bylo to tam na těch horách a tady si běžím do té díry, tam by měly zůstat moje věci. Ty jsi dole v té díře? Ne, já už jsem pryč. Pojď schválně sem dolů. Já tě vidím. Oh, ne, jsi neviděl. Moje věci tady zůstaly. Už jsem dole. Teďka je moje šance. Honem nahoru a hnu ti sebrat tu vodu. Ne, já mám naštěstí strašně moc bloku a teď vidím další životy. Ty bych taky potřeboval. Bohužel ne, každý je může dostat. Paráda, máme o 2 víc. Co dělá tady to orečko s tím villagerem? To spavne villagera. O! Power 10? Za 32 diamantů power 10, ty máš jako lepší kuši než power 10? Mám hodně dobrou kuši. A teď tohle dělá co? Mě to spavnulo, ne!
O, já jsem přežil. Mě to portnulo do vzduchu. O, veska si! O ne, o ne. Kolik máš životů? Dva řádky. No, mám o něco méně, ale tak tě zabiju. Stůj! Počkej, co to? What? A počkáme pryč. Let's go. Tak tohle bylo hodně chytře zahraný, každopádně nepomůže ti to. Opravdu, já mám také ještě chytáček, jak ti můžu utéct. Když si vylutit tu vesnici, tam nám lepší si vylutit tu vesnici. Tady jsou, nice, tady jsou ty item věci, které dropují OP itemy, nice. Když se hodí upéct. A to je všechno, no, škoda. Hodím si to aspoň tady upéct v té vesnici, máš pravdu, využiju to na to, abych se vylepšil. Nemám zas tak dobrý věc, jak bys si mohl myslet. Hodím si to upéct. Zkusím nějaký tady ty elíky, co udělají. Oni dávají jenom špatný, mě to dalo jenom sami špatný efekty. Mě to nedalo žádný dobrý. Přišel jsem o všechny životy skoro. Ale teď už si můžu otevřít nějaký další armor, takže bum bum. O, diamond kalhoty, nice, ty jsou rozhodně lepší. A co je tady, co získám za zbraně? Bum bum. Meč, no ten diamantový je lepší. Tak tohle megálně OP, co jsem teďka dostal. Co? Co jsi dostal? Dostal jsem obsidiany. Kolik? Oh, netritový kalhoty? Stak. Stak obsidiany, okej. Okay. To je hodně OP, abych řekl pravdu. Mám takový menší nápad. Když mám teda to orečko toho dreama, skočím a použiju bucket. A to je moc malá výška. Musíme zkusit nějakou větší výšku schválně. Kde pak ten oveskas je? Mně už zase funguje kompas naštěstí, takže můžu tě trackovat. Já tě vidím, ty stavíš právě teď věž nahoru 1x1. Ještě, že jsi na sebe takhle upozornil. Co já s vámi skočím dolů a když tohle použiju, tak... Co jsem dostal? Dostal jsem diamanty a aspoň něco. Kolik diamantů? 4 diamanty. Oh, no tak to ti naštěstí nestačí na to, aby si skoupil ten Look Power X od toho vesničana. Potřebuji dokonce nějaké šípy, takže... Ty přede mnou utíkáš pryč? Utíkám se toho, co nejdál. Jo, tak utíkej. Utíkej, oveska si. Utíkej, hodně si tím pomůžeš. Já pořád netuším, kde pak jsi. Bum! No, let's go, let's go, let's go! Bum! Ocep! Bum! Nemůžu mít takové věci, já na to vlastně zabil. Já tě zabiju, veska si. Já nemám štít, tak jako jak tě mám zabít, když nemám štít. Bum! Ocep! Oh no, oh no, bam! Jsem. Já to dám. Kolik máš životu? Už ti ubírám hodně, co? Pořád mám docela hodně. Nice, pojď, já tě zabiju. Mám tě. Máš tam taky super věci. Mám hodně dobrý věci, už bude po tobě, bum. Nice, pojď. Ne, ty se kryješ. Pojď do boje, oveska si, pojď do boje. Podle mě už jsi megalou. Kolik máš, jedno srdíčko? A co bych ti řekl, že mám pořád jeden a půl. Ne! Jeden a půl řádku. Cože? Za ty jablka. To jsou ty špatné ale jablka. Dej si ty zlatý jablka, to jsou, co jsem dostal od vesničana. On měl OP trady. To budou ty zlé jablka. Ne, dej si je. Už jdu radši pryč od tebe. Ne. Zůstaň tam, kde jsme byli, oveska si, já ti jdu zabít. Nebo neměl jsi náhodou šípy třeba, nebo nějaké dobré věci? Šípy jsem neměl, můžeš se podívat, ale myslím si, že tam nic moc nenajdeš. Máš celkem špatné věci. Nechápu, jak jsi mě mohl zabít, jak jsi to mohl čekat, že tě jako... Když musel být úplně v šoku, nechápu, jak jsi to udělal. Ty jsi nebyl v šoku. Já jsem myslel, že jsi jede kolem mě a ne, že mě takhle teleportneš. No jo. Čekal jsem, že tě zabiju. Doufal jsem, že tě zabiju, bohužel to zase nevyšlo. Tady jsou moje věci, let's go! Co ani zkusme nějaké ty efekty, jestli náhodou budu mít třeba lepší štěstí. Okej, nemám ty úplně... Ty jsi mě vzal ty netritový kalhoty! Nevzal! Ne, vůbec ne, a kam zmizelej? Nevím, asi tam někde budou, tyhle jsem ti fakt doopravdy nevzal. Nevěřím ti, já ti nemůžu věřit, promiň. Nejsou, a jo, jsou tady, oblouvám se oveska si. A kde seš ty? Použiju svůj kompas, protože musím tě už jít zabít. Mně se to vůbec nelíbí, ty si pořád získáváš lepší a lepší věci, ale není po tobě. A já to dneska chci vyhrát, tuhle challenge. Vítěz budu já. No, připrav se do endu, tam to bude trošku těžší, než si myslíš. Počkej, jako v endu jsou nějaký jiný orečka než tady? V každé dimenzi jsou jináčí orečka, v endu jsou takové speciální a... Jsou takové záhadné, no. A co v netru? Tam jsou taky takové speciální. Okej, okay, tak to jsem zvědavej. Jako ty máš docela velkou výhodu, že to znáš, takže mě to nefér. Mě to nefér, jako to obavíme. Kde proboha seš? Ty seš mega daleko. Já si krásně vypekám jídlo. Prasečí stejky. Já teď zabiju pár ovcí. Jo, zabijím ovce.
Zabijím ovečka si, je zabil jsem dvě, tři, další ovečka dole, let's go, jdeme ty ovečky hezky vykosit, ne? Dívejte se, co mám. Co získal jsi? Tohle si myslím, že máme celkem jako velkou výhodu nad bouchalem. Sedná jsem elitru. Děláš si srandu? To nemyslíš vážně, jak to, že máš elitru? Já nemám vůbec nic, já mám oproti tobě úplně na nic věci. Mám ještě jednu OP věc, jak ji použijeme schválně, co nám padlo, sekírka. Hold up, looting ještě, looting máme. Už tě vidím. Chceš mě fightit, nebo to radši vzdáš? No vzdávat se určitě nebudu. Ne, co tam těžíš, otazníčky? O, to se celkem bojím. Jen tak si těž dál. Oh no! Ty jdeš do mě. Pojď sem. Speed, ne! Já jsem doufal, že mi to dá speedku. Ty máš slowness? Jo, já jsem čekal, že mi to dá třeba speedku, ne, mi to dá slowness. Neskáče, to neutežeš, ku. Víš co, když máš ty slovné, tak já se dám zarči speed. Ne. A teďka mi rozhodně neutečeš. Ne, já jsem ti chtěl zjít jenom nějaký dostech pecí. Okej. Tak to se máme teďka spadlo. Dneska si. Ty mě tam chceš zhodit, že jo? Ne, to bych si nedovolil. To bych si nikdy v životě nedovolil. A! Proč tam padáš? Okej, tak já radši běžím pryč. To jsi dobře zahrál. Doufám, že máš dostatek životů. Oh no. Oh ne. Oh no. Oh no, já tě jdu zabít. Ne! Ne! What? Já jsi mě shodil? Ne, já jsem tě teleportoval. Co se stalo? Kde jsem? O ne. Ne! Ty taky teleportuješ. A ještě k tomu tohle do skály. Tohle ne. Oh no. Teď máš výhodu, ty nemáš pasti, padej dolů. Ne. Už máš. Ne! Ani chestplate. Ne! Já jsem tě zabil. Ale moje voda teďka, jestli se nemá dostanu, ale dostanu se asi. Už jsem tě dvakrát chytil do pasti a dvakrát vyhrál, jako tak ty máš úplně lepší věci než já, máš mnohem víc životu, to se nedá srovnávat, no ale... Nechal jsem tě tady schválně vodu, až se tam můžeš dostat zpátky. Díky oveska, jsi ještě že tak. Co je schválně tady v téhle vesnici, nemají dávno nějaké OP trady tady těhle vesničani? Nemají, to jsou normální trady. Zkusíme co nejdál teďka utéct, co nejdále odbouchala. Ty přede mnou utíkáš, ty se mě bojíš, mám to chápat správně? Já teďka počuju se nad štěrk a jak mám se ženu štěrk, tak jsem na dobré cestě. Počkej, neříkej mi, že se už chystáš do metru. Přesně tak. Tak to ne. Musím tě rychle zastavit, musím si pohnout. Ale možná ještě předtím zkusím sehnat to speciální orečko. Jaký? Tu Thanos ruku. Thanos, co? To se bez tak ještě ani nevidím. O, já jsem udělal glitch a za to jsem dostal Golden Apple. O ne, to máš celkem dobré. Tamhle byly nějaké ty orečka? Nebo tady? To není nic. Ta Thanos ruka je celkem zácná. Thanos ruka? O čem to mluvíš? No, o ničem, to je takové orečko, to je nic jako diamanty, z těho si můžeš dělat armor, taky normální Thanos armor. Thanos armor? Jo, to je normální věci. Oh nice, mám své věci, paráda, let's go, Oveskas nám neuteče, mě praskl chestplate vlastně no. Oveskas bohužel se do mě tak pustil, že mi zničil chestplate, což mi přijde trošku nefér, ale je to tak, kdyby mě ten chestplate nepraskl, tak bych tě zabil si myslím. Co dělá tady tohleto orečko vůbec, to jsem už těžil? What? Ne! Spadlo takový ty mini moby, co do mě útočí. Oh no, já utíkám pryč, tohle se mi nelíbí, kde je Oveskas? Poběžím směrem k Oveskasovi. Kolik jich tady je? Někde musí být tu zlaté jablka, kde pak je to orečko? Hledat dál, musím ho fakt najít. Je nějaká další jeskyně, tady musí být už to orečko. Tady fakt nic není. Mám nějaký další červený životy, Oveskasy. Let's go. Nebo mít hodně srdíček. Kolik máš ty tři řady, říkal jsi? Dvě jenom. Jen dvě? Trošku jsi mi ubral. OK, dobrý. Jako já mám skoro tři řady srdíček. Sice neplný, ale jakmile se doplním, tak budu mít tři řady. To je trošku problém, jestli jsi než armor. No, ten bohužel nemám skoro vůbec žádný. Co jsem tady z těch oreček? Orečko, na kterým je Desert Temple? To zkoušel jsi Oveskasy? Tady je vykopaný chunk asi od tebe. Ty zkoušel jsi to orečko, na kterým je Desert Temple, nebo ne? To jsem ještě neskoušel. A co udělá? Je dobrý? Jo, je, zkus ho. Ka věříš mi nebo ne? Tak jako, co by mohlo dělat, je tam Desert Temple. Tak to orečko s villagerem spavnuje village, tak tohle by mohlo spavnout Desert Temple. Nebo to spadlo Diamond Block a ten letí k zemi. A spadlo to tam Desert Temple. OK, tak tohle si beru, tohle se mi líbí, tohle se mi dost líbí. Spavnu si sem rovnou dva a jdu to pořádně probrat, protože v Desert Temple jsou hodně OP věci. Tohle vypadá zajímavě, jdu se tam podívat. Snad tam byl nějaký golden apple, ty bych potřeboval. Já jsem musel oenchantované zlaté jablko. A to normální. To já mám taky jedno u sebe, no. Ale jen jedno. Co tady máme? No, nic. Oh, golden apple, nice, to beru. A rovnou to využiju ještě na tohle, ale o tom Oveskasovi říkat nebudu.
Neptej se na co, jo? Teda vlastně byla ta speciální ruda. Jdeme si pro tu speciální rudu, to musíme získat. Ta Thanosovská? Ta Thanos ruka, přesně tak. A když říkal, že se z ní dá jenom udělat armor, ne? To není moc dobrý. No, já si ten armor, já chci trošku ten armor zhoršit. On je silnější než já? Ne, to je pod netheritem, to je také špatné. OK, tak to je v pohodě, tak to se klidně vem. Teď teďka uvidíte, co to doopravdy dělá. Víte, když jenom takhle krásně vytěžím, tak... Voilà. A asi se nic moc nezměnilo, co? Ale když teďka otevřu inventář, tak voilà, mám tady 6 kamenů a každý ten kamen dělá něco jináčího. Třeba pojďme si ukázat, co dělá ten Time Stone. Boucháte, mluvíš něco o zastavení, tak co bych udělal tady toto? Co? Já se nemůžu hýbat. Oveska si, já se nemůžu hýbat. To jsi udělal ty? Nechtěl se náhodou zastavit? To udělal ten Thanos armor? To si fiš. No, víš co, ono to nedává zrovna armor, ono to dává takové kamínky. Co? Kamínky? Jako Thanosovi Power Stones? Přesně tak. What? Tak to je mega OP, a co dělá tady tohle orečko? Ne, to je, ono to spavne ty moby jak lítej, ale zároveň to spavne i totem. Dobrý, ten se bude hodit, škoda, že jsem ho nevzal. Kde je ten Oveskas? Bych měl najít v nejbližší době nějakou hrudu, abych tě mohl zjistit, kde jsi vůbec ty. Tady by možná byl být štěrk v téhle bažině. Ty jsi v bažině, díky za info. Je taky poblíž bažiny, nebo ne? Já ti neřeknu, kde jsem, Oveskas, to bych... Měl trošku nevýhodu, mé výhoda je moment překvapení. Nemám tak dobrý věci, ale mám moment překvapení. Tam je bašinka. OK, no já jsem na poušti, abych ti řekl pravdu. Když jsem před sebou v desertem. Tady probíhám tou bažinou, ale bojím se, jestli tady fakt si někde poblíž nebo ne. Prosím tě, co bych tam dělal, Veskasi, co bych tam dělal? Už máš nějaký OP armor nebo ještě ne? No, armor mám takovej středně dobrý, prostě klasika gold a iron. Ale bohužel nemám chestplate, což je trošku nevýhoda, no. Teď mi něco napadlo, co bych mohl udělat. Doufám, že to klapne. Nebudu říkat co, Oveskasi, sorry. Já doufám, že ti to neklapne. Tohle na 100% klapne, nic jiného nezbývá. Konečně mám štěrk. Nem. Ouchale, já bych tebou tak se radši pohnu. Proč? Protože už pomáčku se chystám do nedru. Tak se chystej, klidně se chystej. Uži si to tam. Uži si to v tom v netru, Oveskasi. Uži si to tam. Uži si to v netru. Tak, zapálil jsem krásně portál. Ty jsi už zapálil portál? A jdeme se do něho podívat. Tak, co tam tak běž, máme. Tak běž se tam podívat. Co to je za past? Co to je za past? Ty jsi neumřel? Neumřel jsem. Kolik ti zbylo? Můj portál a řádky. To mi zbyly ještě 2 řádky srdíček? Jo. Když tam vybouchlo, tak 10 TNTček. Kale, já tě dokážu zap... Ne. Oh no. Musím zkusit... Co dělat? Tohleto... OK, tohleto orečko sem hodí rudy? What? Já jsem musel dostat do nedru. Jak to, že ta moje past nevyšla? Trošku jsi mě vylekal, nebudu ti lhát. Ty se zbál? No, myslel jsem, že umřu. To byl záměr, nechápu, jak to nevyšlo. Bylo tam asi 15 TNTček. Co? A... Veskasi, o co se snažil? O nic. Kolik ti to vzalo? No nic, byl jsem pod tím. No, já teď asi nemám moc jak tě zabít, takže já se jdu trošku upgradeovat, teď od tebe zdrám pryč. Ty stejně budeš muset jít směrem ke mně do toho svého portálu, říkal jsi, že někde tady v té bažině, ne? No, víš, já neměl tak málo obsidianů. Počkej, já už tě vidím, že si stavíš další! Oh no, já běžím hned za tebou, Veskasi. Já tě v tom netru nenechám ani chvíličku oddychnout, tak tě zhodím do lávy a myslím, že to ti dost dobře ukáže. Přece jenom, ty nemáš fire resist, ne? Co je tady toto? Wow! Co? OK, tak to jsem úplně vychytal. Co se stalo? Použil jsem takový blok v nedru. Jaký ty blok? Ty jsi hnedka vedle mě. Oh. Ne! Oh no, nech je být! Rozbij tady tyhle bloky, co tady jsou, oni jsou celkem dobré, oni jsou speciální, nějaké otazníky. Jaký blok tam máš? O čem to mluvíš? Ta kovadlina je docela dobrá, to ti dá enchant, to si můžeš oenchantat věci. Počkej, tam je nějaký blok, na kterým je kovadlina? Jo. A to udělá to, že mi dá enchanty na brnko, nebo jakže to funguje? No, ono ti dá kovadlinu a to si můžeš potom oenchantovat. Fakt, tak to zkusím, kde to je? Je spavné kovadliny, tady u mě. Ty jsi šel nahoru? Jsou další, tady je spousta těch kovadlin, přesně tak, já jsem šel o tebe pryč, to nejdál. What? Ten, kde jsme se to pro boha spavnuli v tom netru? Tady v nějaké trhlině. Já jdu nahoru. Jako, já chci... Co je tady tohle? Je to nějaký zelený orečko? Zeleno-žlutý? To spavne Charge Creepera!
Tak to jsem třeba ani nevěděl. Aha, sakra. Já jsem ti prozradil tajemství, který bylo dobře, že jsi nevěděl, dobře. Pak je tady ještě nějaký, na kterým je gas, tak to asi spavne gasta, ne? Jo, to je to, co jsem vytěžil. To spavne, kolik to probá spavlo gastů? Co to je? Já padám zpátky do normálního světa. Já padám zpátky do svého světa, tady nechci být. Jdu se najíst a pak tě jdu zabít, ale nemám žádný jídlo. Tak teď tě jdu zabít. Tak, ohnem gunpowdery máme. Ale skoro stack gunpowderu, to nám bude stačit. Kde vzal jsi probovat stack gunpowderu? Ze dvou dávek gástů. Počkat, tady je nějaký divný orečko v tom netru, co to je? O, nemáš to nadou tu kovadlinu, ta je dobrá. Nevím, podívám se, hned se podívám. Co to, what? Počkat, to je fortress? Něco tady, jedna tady je, co je taková, já zkusím tohle. Have some snow? Mě to prostě spavnulo do bloku sněhu. What? Sníh v netru? Zkus hlavně vědět, že se nás toho dobře víš třeba vodu, víš co? Co to proboha je? Mě to prostě spavnul do nějakého obřího sněhového bloku. Už jsem venku. Já se totiž teďka snažím najít ještě jeden OP. Přímo pro nedr blok. Mě to tady prostě spavnulo obří sněhovou kostku. Ono to možná zrušilo i portál ve skase. Oh no. Ty máš ještě nějaký další obsidiany? Mám no, ještě 19. Nejsem si 100% jistý, ale možná to zrušilo i portál. Dívejte se, co jsme získali. To použijeme na bouchala 100%. Co získal jsi? Nic, já jsem dostal nějaké věci, nějaké dárečky pro tebe. What? Tady je nějaká čestka. Nějaký orečko s čestkou. Oveska, si nechceš otevřít čestku, ve které mám OP věci? A myslím, že jsme našli úplně stejnou rudu. Už to vidím, to, co jsem hledal. Bůh, ale jsi celkem ve špatné situaci. Dívejte se, tady máme jedno villagera, tady máme jedna takové rudu. A když teďka tu rudu vytěžím, tak voila. Hodím mu nějaké ingoty a na tady tenhle piglin, jak můžete vidět, Dreamův speedrun piglin. Dívejte se na ty věci, co nám dává. Takový OP meč, sharpness 10, ty krásy bychom měli využít. Ne, piglin nestřílej po mně, radši tady využij tady tyhle bloky. Oveska si, cože? Jaká sharpness 10? Jo, zahodí tady tenhle meč, asi. No, necháme si ho. Když to zahodíme ten trident, ten se nám hodit nebude. Ale je tady to co? O, tady jsou další, výborně. Kde proboha seš, já tě nemůžu najít. Tohle ta sněhová, tu zkoušet nebudu. A tam byla ještě jedna, co mi připomínala fortresku, myslíš, že to spavne fortresku, jako... Já to zkoušet nebudu, já to radši nechám na tobě, ať to buď to riskneš, ale já ti nebudu prozrazovat, co to dělá. To bych ti to moc ulehčil. Není to dál láva spíš, to není fortreska, to tě spavne do lávy, si myslím. Vypadá to jako fortreska. Já to když tak vyzkouším. Mě ten kompas ukazuje, že jsi někde poblíž, ale... Kde pak seš, já chci vidět taky toho Dream Piglina. Já jsem žádný orečko s Dream... mám to možná. Tohle je to, o čem mluvil jsi? Nevím, co myslíš, asi, ale ne, to netěž nějaké bloky, to se ti neoplatí, co by se umřel náhodou. What? Dream, co to je? To je to, o čem mluvil jsi. Dream Piglin Speedrun a já nemám goldy, takže já ho zabiju, protože nemám žádný goldy, takže na to kašlu. Já naštěstí mám. Kde pro boha seš, já tě nemůžu najít. A tady je to, o čem jsi mluvil. Já to mám taky, já to jdu vykopat. O, no to fakt spavne fortresku! Nebo jako jenom spawner. O, škoda, že to nepotřebuju. Neměl jsem ti asi moc říkat, co to dělá, protože ti to můžou ulehčit čas. Kde pro boha seš, oveskasy? Já jsem tady hodně nahoře. Hledám tady nějaké pigliny další. No, víte co, požijeme tu fortresku. Víte se, vytěžíme ji a jdeme zabít nějaké blaze. A dívejte se, co máme. Na tomhle meči máme looting 5. Takže to znamená jeden hit, jeden zabití blaze, ale jenom jeden, to dostaneme mnohem víc. Z tohle 4 jsme dostali. Já jsem dostal trident! Zaglač. OK, dobrý. Nebo za jídlo spíš, najedl jsem se, tak za to jsem to dostal. Odměna za jídlo, tak to je cool. A veska si kde? Mě by zajímalo, kde seš, já ti vůbec nemůžu najít. Já se tady těžím blaze, já tady zabím blaze. Kéž bych věděl, kde to je. O ne, ty si nechápil mě? Ne. Oh no, chci vidět, jak teď budeš zabíjet ty blaze, když jsem ti zničil spawner ve skasy. No, víš, tady mnohem více těch oreček. Já tě jdu zabít, já tě jdu sejmout. To si nemyslím, tady máme nějaké další pigliny, tady máme, co potřebujeme, ještě pigliny, tam jsme měli, ale tady máme. Bucha, ale asi tě možná budu muset zabít. Proč? Ty mě nezabiješ. Bucha, pojď nám v stopách. Já ti jdu ve stopách, jenom tak neutečeš, to nehrozí, že bys mě utekl. OK. Počkat, já jsem někde získal taky crossbow. O, nedoufám, že nemáš šípy. No, bohužel nemám. Já tě jdu zabít, pojď do boje. Padej do a kolik mi proba bereš? Hodně, mám celkem OP meč, teďka mám sharpness 10 proti tobě. To nemyslíš vážně, jak to, že máš takhle dobrý věci? Když jsme to dali spawnu, já se tady honem zabiju jednou blaze. Pojď mě zabít, nebo se mě bojíš ove skasy? Pojď mě zabít, jestli nejseš strap. Pojď do boje, pojď. Oh no, já jsem čekal, že to jsou spíš efekty na tebe. Oh no, ove skasy!
Oh, ty krásu, no! To bylo celkem smart od tebe. Veska si, pojď do mě ty srabe, pojď. Ne, já si myslím, co tam máš. Nic tady nemám. Okay, tak tenhle efekt ani neznám. Tohle nic nebylo. Snowball. Ne! Nějak se to nepřežil, ten můj útok. To nemyslíš vážně, tohle se mi vůbec nelíbí. Naštěstí ten portál hned tady. Se vytěžím, možná ještě jeden blaze spawner. Už mám 14, ještě jednoho blaze by to chtělo. Tak, teď potřeba najít ty pigliny. Potřeba najít to piglina dreama, ale kde by to tak mohlo být? Tady další fortress? Jsou to takem vzácné. Já už jdu zpátky za tebou do netru, Veskasy. Se těším. Potřebujeme se asi... Nepotřebujeme se vrátit. Máme to hnedka tady. Už tady jako trošku poperme tady s těma malé biglinama, protože to nejsou ti OP. Tak, dojleme se a použijeme tady toto. Tak, vytěžíme ho. Pozdrav nám neumře. Já už vidím svoje věci. Let's go. Názím si to na sebe a jdu tě sejmout. Ty nebudeš daleko. Kompas mi ukazuje... Jo, ty jsi tady spavnoval Blaze? Dream Pigline, zeber tady tohle zlato, prosím. Ty traduješ s Dream Piglinem? Potřebuje, on furt po mě střílí a bojím se, že umře. Už to začal tradit, let's go. A je zemlutel ještě tohle prasátko. A to není úplně to normální prasátko, to je to zlé. Jo, takže jo, neboj. To je to zlé, Oveska, si, to je to zlé. Co tady děláš? To je to zlé, vůbec jsem ti nezabil Dream Piglina, vůbec jsem ti to nezabil a vůbec jsem ti nevzal goldy. Jak jsem to získal? Co? Ty krás... Ok, nechám tě ještě bedu s nějakým lootem, protože to sám neunesu. Co tam je? O, what? No pojď, no pojď. Ty jsem zabejtil sám na svůj past. Ok, to jsem nevěděl, že to ta trap čestka. Já jsem věděl, že tady, ale nevěděl jsem, že ji použiješ. Budem pryč. No díky, jo, veska si. Tady dokonce normální fortress. Jaké to máme dneska štěstí. A ty potřebuješ fortressku, ty ještě nemáš blaze rody? Ne! Tak, zaber si nějaký sníh. Přemýšlím, s tím mám zabít nebo ne. Oh no, no spíš já zabiju tebe, Oveska si. O co se snaží? Oh, přežil jsem. Let's go! Já jsem přežil. Ty jsi, oh ne, okej. Okay. O, tady ta envilka, ty jsi říkal, že ta envilka dává dobrý věci. Přesně tak, která dává dobré věci, okay. Hodně dobré věci. What? Mě to spavnulo do bedroku. Ne, na mě padají envilky! Oveska si! Umřel jsi? Jo, jasně, že jsem umřel, když na mě spadlo tak 10 envilek. O můj bože, tohle to bylo ale hodně podlý, víš to? Už jsem myslel, že nemám čím zapálit portál. No, já si beru ty věci zpátky, tyjo. Jako co to je pro boha, ono tě to hodí do bedroku, jak se o tam máš dostat pryč? To je hrozná trepka. To je fakt špatné, no. Já jsem teda zpátky v normální světě a jdeme si sehnat nějaké. What? Ty už, no je pravda, že ty už máš všechno, co potřebuješ, takže jak tě mám pro boha zabít? Já fakt nevím, já dělám všechno pro to, abych tě zabil, ale vůbec se mi to nedaří. Zatím dneska se jako dával docela dobré pleje. Snažil jsem se využít ty orečka ve svůj prospěch, ale ani jednou jsem tě nezabil. Možná ještě můžeš počkat na end, tam jsou celkem ty orečka. Ale já mám 12 OP tool oreček, OK, to bych mohl využít. Počkej, já padám odsaď teda navrch. Když už jsi v normální světě, tak nemá pro mě význam se tady zdržovat v netru. Se dávám rychle vypeču nějaké další jídlo a... Počkej, nějaké... ty jsi mi vzal nějaký věci, nebo ne? Nevzal jsem. Já jsem tam vůbec nebyl v té jeskyni. Mě tam nějaký věci chybí, tak to nechápu. Já nemám třeba svůj, nemám svůj sharpness 10 meč, co jsem ti ukradl. Není tady prostě, nevím kam zmizel. Tohle je dost divný. OK, no, padám odsaď navrch. Další krystaly, OK, to se celkem hodí. A ty už jako jsi na cestě do Strongholdu? Tady se ještě vypekám jídlo docela blízko portálu, ale... Počkej, ty jsi jako jsi udělal portál někde poblíž té trhliny, jak jsem do ní spadl. Jo. Aha, OK, dobře, díky za info, to se mi bude hodit. O, ten portál je hned tady! Let's go, jdem ještě zabít to ve skase, to stíhnem. Nesmí si nevšimnout ale ten gast, protože nemám v něj ten steel. OK, kde to, kde pak je oveskas? Použijeme kompas. Dobře. Oh, co to? Tak, pokud doufám, že umřeš na vodu. Ne, ne, ty jsi zastavil, oveskas, ty jsi zastavil. Oh, neumřeš na vodu, ale umřeš třeba na naše věci. Jo, třeba jo. Ne. Tak, mám oveskase v pasti, lidi, mám ho v pasti. Ty jsi tady někde vypaloval jídlo, ne? Ty jsi tady někde vypaloval jídlo, říkal jsi. Jsou tady někde ty tvoje, furnejsky nevidím, jo. Škoda. Já ti utíkám pryč. Fakt? Nebo, jo. Jo, já mám použitý to světlo, takže vidím, kde seš. Tak, víš co, já jsem to docela vymyslel. Jak? Jde pak si, že se pojďme na ten povrch za tebou. OK, tak pojď. Oh no. OK, dobrá pastička. Tak pojď se za mnou podívat na povrch. Co to je tady tenhle? Co? OK, tak tenhle docela pomohl. What? Co jsi udělal? Jak jsi to udělal? Ahoj. Počkej, to byla nějaká ta Thanosova síla. What? Já se nemůžu hýbat. Oveska si. Než ty tam vypečeš nějaké svoje věci, tak já tady použiju ty moje oka a jdeme najít portál. Jakým pak směrem? Tady tímhle směrem. Efficiency 5 krump?
Efficiency 5 netritovej krump, to je jiná. Já se tady zatím mrknu teda ještě. O, tady je i armor, tady je i armor. Tak já si upeču nějaký armor, Oveska si. Já na tebe půjdu dost dobře vybavený. Hodně dobře vybavený, tady je strašně moc toho armoru. A další srdíčka. V Endu nebo ve Strongholdu je tvůj konec, za to ti ručím. Počkat, tady můžu získat ty totemy, tady můžu získat ty totemy, já chci totemy, mám totem, já mám totem, já chci další totem, mám dva totemy. Já ho zatím zdrhám pryč, po mně jdou ti lítající monstra, je tak nemám rád, ale mám totem, mám dva totemy, já určitě neumřu. Padám pryč, padám pryč, padám pryč, ok, oh no, já jsem low. Mě vzali strašně moc životů, musím je setřást, jakým směrem je Oveskas, ok. Pud letí za mnou. Vám, že umřeš? Neboj, to nehrozí. Dáme se honem crafting, že nejsi někde poblíž. No, já tě teď nehledám, já si teď vypaluju OP tool a hodím si vypalovat rovnou i OP armor, takže nemám teď čas na to. Tak máme raketky, asi si uděláme stack raketek. Stack raketek? To je nějak moc, Oveskasy. No, možná dva stacky, tak. Jako musím uznat, že máš hodně dobrý věci. Musím uznat, že jako jo, máš OP věci, ale já budu mít hodně OP brnko, takže tě dokážu zabít. Uvidíme. Zvládnu to na 100%. Co máš za na té kuši? Máš tam power? Problém je v tom, že já nemám šípy. Tak to bych nechtěl. Ty máš šípy? Nemám. Meč. OK, dobrý. Mám sharpness meč. Paráda. Tak a teď si hodím vypalovat OP armor. Veskasy, buď připravený na to nejhorší. A k tomu já mám ještě 4 totemy, Veskasy. A já se trošku proletím. Já mám 4 totemy, myslíš si, že mě zabiješ? Možná jednou, možná dvakrát, ale 4krát za sebou, když si ty totemy budu střídat, to si nemyslím. Naberu si ještě nějaký jídlo, musím zabít bouchaly, ale bohužel bouchalové to pochopí, že to dělám kvůli tomu, abych tě zastavil, protože tvoje výhra je horší než smrt bouchala. Portál je docela blízko. Fakt? To je dobrá zpráva pro mě. Že by? Ty už máš strong. No jasně, už mám stronghold, je hnedka pode mnou. OK, tak to musím znát, že je hodně blízko. Přes tam neletěl vůbec daleko. Nebo vůbec dlouho, jako byl tam hodně. On je hnedka v té poušti vedle nás. Oh nice, tak to se mi líbí. Teď se udělám tady toto a dobré, nesmíde poblíž. Nejsem, já teď jako bohužel připravuju si armor na to, abych tě zastavil. Rád bych byl poblíž. Hodilo by se mi to, ale bohužel mám práci, Oveskasy. Nemám celý den na to, abych lenivěl jako ty. Tady už musí být ten portál. Každopádně já budu dobře vybavený. Ale ještě vytěžím, tohle se bude hodit. Kolik máš srdíček? Já 3 řádky. Už mám taky 3 řádky. OK, dobře, tak to bude hodně vyrovnaný fight asi. Já si jdu naspamovat OP armor, mám 7 kousků, tak snad to bude dobrý. Bum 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 bum. Oh, skoro full netrit. Netritový kalhoty, netritová chestplate. Netritový boty a goldová helma, tu už jednu mám, tak já mám mega dobrý brnko, Oveskasy. Tak to je celkem problém pro mě. Jakej? Že máš takové dobré věci. Hodně dobrý, mám full netrit kromě gold helmy a mám netritový meč. Ale ty máš zase elitru, což je hodně velká výhoda, to uznávám, tu bych chtěl. A já si ještě udělám jednu věc a to je postel, protože si chci uložit předtím, než vstoupím do endu svůj save, kdybych náhodou umřel. Může se to stát, takže chci být připravený. Já už běžím směrem ke Strongholdu, kde seš ty? Hnedka u Strongholdu, teda se aspoň myslím, já jsem se možná ztratil. Já jsem kopal dolů a okej. Tady je zrovna portálová místnost. Oh no. Naštěstí vím, jakým je to směrem. Ne, sami se k ní už tam budu za chvilku. Vytěžím, stačím jenom bloky. Tak, je tady vůbec perel. 3 perly, to je celkem jako dobré. Ne, tady je hodně silverfishek. What? Ten Stronghold byl hodně blízko. Byl hodně, no. Přijde mi, že to docela prudce zatáčí ten kompas. Možná jsem třeba hnedka pod tebou. Jo, seš? What? Já jsem zrovna u portálové místnosti. No, by the way, poslouchej, teď. Oh no, ty už jdeš do endu. Naštěstí, já už budu taky v portálové místnosti. Oh no, tady moc horeček, tady se chci vyhnout. Slyším vodu? Yes! Oh! Mám se spadl rovnou do portálu, což nechci, já si chci první uložit postel. Tak. Tak na mě pryč. Jsem ti zastavil cestu, aby si nevšiml, kde jsem přišel. No, myslím si, že ti to moc nepomůže, protože já už jdu do tebe. Hop! Okej, takže nevím, musím se vykopat, ale je Oveskasy, já mám efficiency 5, pro mě to problém není. Ale musím si vykopat dobrou cestu, protože třeba nebudu pak mít bloky, když mě náhodou zabiješ. A chci být připravený, abych na tebe mohl nalítnout znova. Okej, už jsem venku. Já už tady ničím věže, 2 věže zničeny. 2? Já bych tě taky rád ničil, ale nemám jak. Je nebo mě? Tebe, ale nemám jak, protože nemám elitru. I když mám enderperly, ty si dají taky využít, to je chytrý. Ale tady ničíš bez žádné orečka, jo? Dávej si pozor na to, co vytěží. Ježíš. Mám si na to dávat pozor? Tady jsou nějaký fialový, to zkoušel jsi? Ne, radši to ani neskoušej ty. Je tady nějaký fialový, nějaký červený, nějaký oranžový. Aloveska si víš co, já
Jednu zkusím vykopat, uvidíme. What? To je nějaká zářivá perla? No, tam máš také dobré věci, ale asi nepříš na to, jak se to používá. Já bych potřeboval netherite blok, nemáš netherite? No chrém, já být tebou, tak se radši pohnu, protože tady už asi poslední věž zbývá. OK, a tohle dělá co? Tohle, počkat. Nepadneš to použít náhodou proti mě, že ne? Z tohle padá nějaký divný netherite, super netherite. What? No, jako já nevím, jestli to použiju proti tobě, já to prvně chci zkusit, já si to zkusím natěžit, tohle se mi líbí, já nevím, jestli to bude fungovat tak, jak si myslím, ale jestli jo, tak bych s toho mohl udělat docela dobrý věci. Počkej, ty už jdeš do draka? Ne, ten drak se ubírá sám, co ještě nejím ve vzduchu. Aha, drak se ubírá u mě, protože on mě hituje a se nechá tady. No pojď do veska si, pojď do boje. Ne, ty mi docela ubíráš. Já tě sejmu jak nic. What? Co to bylo za potion? To ti muselo ubrat hodně. Radši půjdu trošku bokem. To ti muselo ubrat fakt, že hodně. Draku, přistaň už. A tady ještě poslední věž, to jsem se ani nevšiml. Poslední věž. Honem. To už jsou všechny věže. Let's go. Teďka stačí, aby drak jenom přistál. On to má přistává. Bouka, máš celkem problém. Oh no, já jdu do tebe. Pro mě to problém není. Problém je to pro tebe, oveskasy. Ty si nechá vedle mě. Draku, tě bude hitovat. Oh no! OK, pryč, onem HPčka. Já jsem měl naštěstí elitru, teda enderpearlu. Ne, tak jako ty máš tu elitru, co mám s tím dělat? Získáš si taky elitru, nepak si. S tím ještě nějaké hity, než mě začneš hitovat. Taky odletěl jsi. Mám drakově ještě jeden hit, aspoň. OK, už začít zase pryč. No vlastně můžu hitovat takhle ještě. Ne, jako takhle tě nemám jak zastavit. On se hituje sám o ty thorns. Jak tě mám zastavit? Kde seš? Já jsem možná mohl vypést ještě jídlo. Oveska si, prosím, nedáš mi dřevo, já bych chtěl něco vyzkoušet, prosím. Crafting table hoď na zem, nebo dřevo, díky, moc děkuju, chci něco zkusit jenom, nevím, jestli to bude fungovat. OK. Pak si udělal. Nic, vůbec nic nechci zkusit, vůbec si mě nevšímej. Drahnu a přistál, let's go. To jakože mě trošku vadí, ale to, co udělám, bude možná o dost lepší. Stojí to za to, že ztrácím můj náskok, tak vezmu si tohle a teď běžím rychle. Ne, nezabij ho, prosím, oveska si, prosím ne. Já ho nechám ještě, on mě zase odhodil. Já jsem jen pro jídlo, nepak si ty, ale. Já teď chci něco zkusit vycraftit. Uvidíme, jestli to, what? Ohohoho! Můžeš létat? Okay. No tak teď chci ten fight vidět, oveska si, a já žádnou elitru nepotřebuji, ale musím to mít v ruce, ne. Umřel jsi? Neumřel. A co když si to dám takhle do druhé ruky? Nemůžu lítat. Oh no, pokoj, nefunguje to tak, jak jsem si myslel. Je po tobě drak, tak pozor. Kde seš, oveska si? Tady seš. Tak pojď. Oh ne, jak to jsi tak rychlý. Už máš žalmu. Nemám, ale to vůbec nevadí. Mám to žádné šípy. Oh, díky za jídlo. Ne, moje jídlo. Oh no. Oh. Sotva jsem se zachránil. Ne, já když to dám pryč z ruky, tak budu padat. Ty jdeš drakovi, tak běž. Asi jdu. Tak tam leď. Ty takhle sejmu. Ty mě sejmeš, to si nemyslím, no pojď. Ještě sam, ne, on mě odhodil trošku. Kde seš, oveska si? Tady. Bum, pojď bojovat. Oh no, kolik jde do mě probat těch endermenů? Odlítám. Ne, endermenové hnusní. Mám draky, honem draka. Já tě ještě dokážu zastavit, já to ještě dokážu. Let's go, bum. What? Kde jsi? On tě odhodil, tady jsi. Ne, mě taky odhodil, ale naštěstí mám elitru, takže pohoda. Já mám křídlo, díky kterému můžu lítat. Kde pak seš, oveska si? Pak seš ty. Bum! No pojď! Já tě zabiju! Bum! Oh no! Já jsem low, kolik máš životu? Mám 1,5 srdíčka! Ne! 1,5 srdíčka, ne. Prosím! Totem, já jsem měl totem! Ještě! Ne, 2 srdíčka! Umři. Oh no! Do mě jde strašně moc endermenů! Ne! 1,5, 1 srdíčko! Já ti dám! Prosím, už máš další! Já ti dám! Umři! Ne! Prosím, já mám taky strašně málo! Já mám strašně málo taky! Oh no! Ty to tolik přežíváš! Yes! On je pryč! Padám rychle do netru! Máš nějaké healing poušny? Ale to moc nevyužiju tady toto. OK, mám však hodně velkou záchranu. Ale se potřebuji dojíst. Myslím, že drak bude zase přistávat. Jaké máš vůbec plány mi zabránit tomu, abych vyhrál? Jaký mám plány na to tě zastavit? Já jsem tady viděl jedno orejčko, co mi připomíná draka, oveska si. Nejsem si jistý, ale možná by to mohlo spavnout dalšího draka, ne? Uvidíme. To fakt spavne draka! OK, tak teď si vidět, jak to dokážeš zabít, když je tady druhý drak. No, potřebuješ zabít tolik draků, aby se ti otevřel portál, mohl vyhrát Minecraft. Jeden přistává, ale nevím, který to je. Těžko říct. Co se to děje? Proč je tady 3 najednou? Teď to je, to on?
tohle je ten správný teďka psi Slendermanů. Ne, sám docela hodně damage. Oh no, on je mega low, ten drak je už mega low, já ti musím nějak zabránit, a nevím jak. On je tady hnedka, oni si stavají dva na jedno. Oni se jítou navzájem! Podívej se na toho draka, kolik teďka má HP. Ne, ještě ho nezabij, prosím, dej mi ještě možnost je zabít, oveska si, dej mi ještě možnost je zabít. Já ti možná dám možnost. Jo, prosím, ještě chvilku mě já dej si možnost možná zabít. Dám možnost je zabít. Jo, prosím. Já věřím, že to ještě dokážu, jen potřebuju čas. Ty červené jsou špatné. Já věřím, že to ještě dokážu, jen potřebuju čas. O, tak tohle je mega, to oveska se zastaví. Ne. Tohle oveska se zastaví. Co nejvíc vítru, let's go. Vítry? Ne. Musí zastavit. O ne, toto je hodně To už musí zastavit. Ještě nějaký draky. Nějaká oenchantovaná. Unbreaking Elytra. Pochali, ty tenhle, ocem, ty tohle zničíš tenhle svět. Oveska si, kde jsou nějaký další draci, já ho musím zastavit. I když musím si dát bacha, aby ten drak nezabil to. Jest, další draci. Teď ani nevíš, jaký z nich je ten tvůj, co, Oveska si? No teďka už ne, ale vím, který jsi ty. Ty si myslíš, že mě zabiješ? Já si myslím, že ne. Let's go, jdeme zabít Oveska se, jdeme ho zabít. Oh no. Ne, já jsem v tom Dragon Breathu. Double, prosím, umři na to. To je dvakrát tam, ten magic power. Oveska si, totem, ježiši. Kde je ten drak, kde je ten poslední drak? Já dokážu zabít. Mě stačí jenom letit kolem nich a ten, který je ten správný, tak umře. Ne, já to ještě zastavím. Rychle. Mám ještě čas. Možná tohle? Ne, taky ne. Já to ještě zvládnu. Možná tenhle, to možná bude on. Jestli nemám jak dostat pro věci, ty věci jsou v Dragon Breathu. Oh no, já se bojím, že už to Oveska zdá. Já mám strašně málo hápek, toho jsem se ani nevšiml, jenom se najím. Tak co Oveska si? Jsou tady tři draci, čtyři. Čtyři? Ale vyzkoušel jsem všechny a ani jeden to asi nebyl. Tak není tady ten správný. Teďka někdo umírá. Bůhle, tedy zabíš taky ty draky, nebo co? Já jsem zkoušel, jaký z nich je ten pravej. No a víš, že jeden hit takový může zabít toho draka. To je pravda, radši od ní půjdu dál. Nějak tě musím zastavit, ale nevím jak, Oveska si. Taky není, tenhle musí být on. Není? Tam ten drak zmizel. Zpřáně to tady trošku porozhlednu, jestli nám ten drak někam nezmizel, nestratil se. Vidím pořád jenom tři draky. Přitom by tady měl být čtyři. Nevyhrál si náhodou nějak tím, že si toho draka nějak ztratil. Ne, podle mě ho dokážeš zabít, ale musíš ho najít, Oveska si. What? To se bez tak udělal ty. Já tam jenom spavnu víc draků, ale nějaký z nich určitě bude ten pravej. No necháme některou z nich přistát, schválně dopak to bude. Tak, já vidím jenom tři draky a přitom si spawnoval čtyři dohromady, že tady byly. Ten hlavní, ten reálný podle mě někam zmizel. Tady je meč, konečně mám už i meč a můžu jít zase do Oveskase. Už přistává jeden. No, musím se snad pod honem, honem, to stíhám. Útok ve vzduchu, není on ale. Přistává, letí tam další. Ok, zabij aspoň tady tohle. Doufám, že mě teda to nepřekazíš, ale. Tak si ho zabij, tohle není ten pravý drak. What? Ze mě deskoval, ty se nějak vymazal. Ne! Mě zabil dragon! Oh, jaká to nehoda. Utíkám pryč. Teď je nějaký přistát, ty Oveska si. Už se na něho podívat. Co já tady tenhle blok, tenhle jsem ještě neviděl. Ten dává nějaký speciální netherite, aha. Teď je nějaký přistátej. Honem. O, zase zmizel. Do něj jdu vítři. Já nevím, kde mám svoje věci. O, já jsem o něj určitě přišel kvůli vítrům. Tady jsou tvoje věci. Ne, jídlo. Ježiši! Rychle, lítající pírko! Jak tě mám zabít, to nejde, tady je strašně moc zlejch mobů. Hej, Oveska si, víš co, ať už zabiješ jakýkoliv draka, tak jsi vyhrál. Ale já si myslím, že tě furt dokážu zastavit. Já ti zabiju dřív, protože jsem od někoho získal instant damage, splash potion, takže myslím si, že nemáš moc šanci. No pojď, Oveska si, kde seš? Dokonce mám jenom 9 raketek. Tohle s tebou nevypadá moc dobře, máš tam přistátýho draka. What? On super odpornul pryč? Po něm jdou ty vitři. Přistátý je tam drak znova. Já Soulstone. O ne, ty jsi tady hnedka uvedl mě. Ponem pryč. Přistává ti další drak. Space Stone, to by mohlo dělat něco dobrého. Ten, co se stalo? Ty jsi pod zemí? Co jsem udělal? Já jsem si to teleportl. Já jsem použil nějaký kámen a něco se stalo. Což ještě dojít, mám strašně málo hápek a ten gear taky už je celkem na nic. Oveska si, pojď do boje. Já nemůžeš ani útočit. No. Co tady dělá ten, oh no! Já jsem měl naštěstí totem, ale do mě jde strašně moc Endermenů. Já nemám už totem, já už nemám totem.
Kde jsi? Oh, ty jsi umřel? Zabili mě Endermani ve skasy. Já tady mám věci. Takže jsem bral aspoň nějaké HPčka od tebe. Oveskasy, ty máš invis? Ne. Já bych do tebe rád čel, ale já se bojím, já nevím moc jak. O ne, letěl aspoň trošku pryč. Oveskasy. Ne, mám 3 HPčka. Nech mě, jak já umřu. A to bych se to nikdy nechtěl, aby tvůj nepřátel umřel. Oveskasy, mě zase zabijou Endermani, to není možný. Kolik jich tady proba je? Oveskasy, já tě zastavím. Kde je proboha to moje pírko, díky kterému jsem lítal? Jak jsem má dostat k tomu drakovi? Tady by mělo být. Já tě musím zastavit, ale já nemám už ani žádný brnko. Já nevím, kolik má hápek ten drak. Já jsem úplně ten stejný. Ok, mám dostat dobrý potion. Musím draku umři. O ne, on mi zase odhodil. No já naštěstí mám elitr, takže to úplně není problém. Kde seš, Oveskasy, já tě zabiju. Oh! Trošku tě odhodil, nemyslíš? Já naštěstí můžu lítat, ale jak tě mám sejmout? No pojď. No, po mně je strašně moc Endermanů, já když přistanu, tak jdu prostě po mně. A ještě vidru. Drak přistává. O, to je jenom nemůžu. Sejmout, dobře. Ne! Ty jsi spadl. Oh, tvoje věci, prosím. Neber hlavně to pírko. Je to pírko potřeba, abych mohl lítat do Veskasy. O ne. Pírko tady je. Mamo. Ne! Oh. Já tě teď nemám jak zabít. Prostě nemám. Já jsem trošku vletím nahoru. Já nevím, co mám dělat jako, já tě nemám jak zabít. Já jsem v koncích. Drak mi přistává. Okej, drak mi přistává, výborně. Myslím, že teď už je drak na pospas o Veskasovi lidi. Já jako mám zastavit tridentem. Prosím, drak zase odlétá. Aspoň zabít ten vidr. Musím se dohealovat, protože tohle je snad ten nejhorší, ale za to nejdelší fight, co jsem kdy viděl. Nemám žádný jídlo, Veskasy, já nemám ani meč, jak tě mám zabít? Jdu po mně furt Endermani, ty jsi mě vzal to pírko, jako to je úplně nefér. Drak přistává, prosím, ať tohle je finální battle. Já nemůžu nic dělat, když takhle ve vzduchu. Já můžu maximálně takhle nahánět a zkusit zabít. Ani to nefunguje. On zase přistál, pojď sem, prosím. On zase odletěl. Ten drak tu vůbec nechce zůstat. Nalezem si nějaké ty XP bardlo, jak předtím. Oveskasy. O! Co jsi to udělal? Já jsem získal Power Stones! Ne! Můj shooter. To byl asi můj. To bude zjel soustone, zabije to náhodou třeba ty traky. Tak mi zase přistal. A zase odlétá. Teď co mám vůbec v inventáři? Já mám šípy celou dobu. Oh. Tak to mi teda celkem situaci. Možná jsem je měl já, možná jsem je získal za to klačování. Fakt nevím, Oveskasy, je to možný. Ale tě potřebuji nějak zabít a nemám jak. Já nemám žádný meč. Prosím, draku, už přistáň. Draku, pojď sem. Když by tak přistával, draku konečně přistává. Tak třeba teďka dokážu zabít. Oveskasy, kde seš? Tady zabím skoro draka. Dostal jsem teďka Totem of Undying. Tady nám přistává konečně, prosím. Já bych tě rád zastavil, ale nevím jak, já mám jenom ruku. Oh no. Oh ne! Ne, jako lidi, jak jsem ho měl zastavit, když jsem neměl ani meč.